Kapitola 23. Nadpřirozeno Když Adrian sbírala skleněné střepy a ubrusem vysušovala rozlitou vodu, svato svatě si slíbila, že nebude tou dívkou ze začátku hororového filmu, která jde do sklepa zjistit, co se to odtamtud ozývá za strašidelné zvuky. Ani mladou ženou, která říká, to je pravděpodobně jen vítr, zatímco se sériový vrah snaží vykopnout vstupní dveře domu. Všechny ty události z předchozího dne, ta věc při západu slunce, nehoda Merien a proměna její osobnosti, noční vetřelec z předcházející noci, odhrnující se ubrus, nestačily na to, aby mohla dospět k definitivnímu názoru, že se děje něco špatného. Byly to ale varovné signály a Adrian měla čím dál silnější dojem, že je ignorovala možná víc, než bylo moudré. Netušila ale, o čem tyto signály vlastně svědčí. Pověsti o Ashburnu byly plné duchů, ale ona této myšlence nepřikládala velkou váhu. Viděla už slušnou řádku dokumentárních filmů o lovcích duchů a dospěla k názoru, že když ani profesionálové nejsou schopni získat přesvědčivý definitivní důkaz, duchové buď neexistují, nebo jsou tak nehmatatelní, že ten, kdo po nich nepátrá, si jich prostě ani nevšimne. To ovšem neznamenalo, že se nemá čeho obávat. Byla neozbrojená, slabá žena žijící o samotě. Všechny své vědomosti o sebeobraně získala v dvouhodinovém kurzu, který absolvovala jako náctiletá a prakticky na nic z toho už si nevzpomínala. A i když na ní Ibsen působil idylicky a poklidně, i v těch nejnepravděpodobnějších lokalitách se mohly odehrát zlé věci. Jako dítě četla o německé rodině, která žila na farmě zapadané sněhem daleko od civilizace a byla povražděna krumpáčem. Policie při vyšetřování zjistila, že se někdo před vraždou skrýval celé dny ve stodole. Pořád si ten příběh pamatovala a rozhodně nestála o to, aby se v Eschernu stalo něco podobného. Když pak hodila do pytle poslední skleněný střep, slíbila si, že bude situaci řešit pozorně a pragmaticky. Bylo dost pravděpodobné, že je její strach neoprávněný. Náhodné schody okolností nebyly nic neobvyklého a podivné věci se děly každý den. To ale neznamenalo, že by neměla být opatrná. Adrian Pytel vyhodila venku do popelnice, kterou objevila nedaleko skřínky s pojistkami. Když vcházela do domu, osušila si ruce od džíny a podívala se na hodiny v hale. Bylo těsně po čtvrté, což znamenalo, že do soumraku ještě pár hodin zbývá. I připadnou na první část jejího vyšetřování. Bylo příliš pozdě na to, aby stihla cestu do města a zpátky před setměním. Proskoumá tedy ten zvláštní úkaz při soumraku co nejpečlivěji a promluví si o něm s obyvateli Ipsnu hned zítra ráno. Je pravděpodobné, že nebudou mít potuchy, o čem mluví, ale i to by bylo cené zjištění. Znamenalo by to, že se jedná o lokální jev. Další věcí, kterou měla v plánu, bylo zjistit co nejvíc o rodině Ešbernů. Nejen o Edith, která představovala v její mysli záhodu plnou rozporů, byla nepřátelská i laskavá, samotářská i vstřícná k hostům, ale také o jejich rodičích, tetě a strýci. Chtěla vědět, kdy se do Ešbernu nastěhovali, jestli dům postavili nebo koupili a jak zemřeli. Kromě toho nemohla dělat o moc víc, než být opatrná a čekat, dokud si nebude moct pořídit mobil. Vrátila se do kuchyně a kousala se dortu, když studovala holou desku stolu. Nemyslela si, že by někdo byl v domě. Od incidentu předešlé noci pečlivě zamykala všechny dveře, ale nemohla se zbavit vzpomínek na hrůzný příběh o rodině na farmě zapadané sněhem nevědomně poskytující úkryt vrahovi. Sebrala tedy ten největší a nejostřejší nůž, který našla v šuplíku v kuchyni a začala prohledávat dům. Zkontrolovala oboje vstupní dveře v přízemí a všechna okna, kterými by se teoreticky mohl protáhnout člověk. Vše bylo stále zavřené a zamčené. Nikde ani známka po násilném vniknutí. Zavřená okna ale měla nepříjemný vedlejší efekt. Vzduch v domě byl vydýchaný a celkově působil trochu klaustrofobicky. Bude to ale muset vydržet, dokud se nebude cítit úplně bezpečně. Když Adrian procházela jednotlivými pokoji, preventivně nahlížela do skříní a prádelníků a hledala jakékoliv známky toho, že v domě byl někdo jiný než Edit a ona sama nenašla nic. Poslední místnost, kterou navštívila, bylo podkroví. Stejně jako poprvé uviděla nápis vyrytý do velkých černých dveří. Po zádech jí přeběhla husí kůže. Zapal svíci, tvá rodina je pořád mrtvá. Co se stalo, Edit? Co tě přimělo napsat tyhle vzkazy? klouzla do místnosti a počkala, až se oči přizpůsobí tlumenému světlu. Ve dne to tam vypadalo jinak. Bylo snazší rozpoznat voskem pokrytý svícen a stíny působily méně neproniknutelně. Černé záclony na oknech ale velmi účinně bránily slunci, aby místnost trochu prohrálo. Adrian nahlédla za bedny se svíčkami a pak se vrátila ke stolu se zápalkami a fotografií. Dětská verze Edith se dívala přímo na ní. Oči vykulené údivem, koutky ústí ohýbal rošťácký úsměv a dlouhé vlasy za ní vlály na její průzkumné cestě za hradou. Bylo fascinující, jak se jejímu strýci Charlesi Ashburnovi podařilo zachytit její podobu. Bet vyprávěla, že byl slavným a vyhledávaným malířem a Adrienne jednoznačně viděla, proč. Dítě vyobrazené na portrétech v chodbě o bylo v podstatě totožné s dívenkou z fotografie. Adrian popošla k jedinému nezakrytému oknu a podívala se směrem k městu. Ve dne, když jeho světla nezářila jako majáky v noci, bylo těžší ho v dálce rozpoznat. V ulicích Ipsnu rostla spousta stromů, takže i když zahlédla střechy a dokonce pár silnic, město vlastně splývalo s lesy. Vylézt po fasádě domu až k oknům do podkroví se nezdálo být zrovna snadné, ale Adrian je přesto všechna zajistila. Pak se vrátila dolů a uložila nůž na jeho místo v šuplíku. Prohledat dům jí trvalo asi hodinu. Do soumraku pořád zbývalo pár hodin. Adrienne se pokusila zabavit uklízením už uklizených pokojů, ale její oči každých pár minut zabloudily k oknům. Nakonec to vzdala. Odhodila prachovku, kterou mechanicky utírala polici a vrátila se do obývacího pokoje. Na rozdělání ohně bylo ještě brzy, ale ona se do toho přesto pustila. Původně se chystala pozorovat úkaz přicházející za soumraku z některého okna v patře, odkud by měla lepší výhled, ale pochybovala, že toho moc uvidí. Za druhého stmívání byla v podkroví a odtud viděla jen, jak z korun stromů vyletěli ptáci. A jestli u ní měl ten podivný jev vyvolat stejně stísněné pocity jako za předchozích tří večerů, chtěla být někde, kde se cítí bezpečně a nepřipadá si cizí. Jakmile se oheň zakousl do většího špalku, Adrian v pokoji rozsvítila, vzala papír a pero a přitáhla si křeslo blíž k oknu. Seděla tam trpělivě, sledovala, jak slunce klesá k vrcholkům stromů a čekala na ten tísnivý, strach nahánějící pocit, který měla spojený se soumrakem. Krátce poté začala bledá obloha tmavnout. Šeřilo se. Do pokoje se přiloudal Wolfgang a svalil se před krbem. Adrian se na něj napjatě usmála. Ty se nebojíš? Slunce už skoro zapadlo. Ignoroval jí. Natáhl se v celé své působivé délce, tak aby teplu vystavil co největší plochu břicha. Adrian se málem smála, ale přešlo jí to, když se otočila zpátky k oknu. Do soumraku zbývaly už jen minuty. Jestli se bude opakovat úkaz z předešlých večerů, lesy venku se sklidní a utichnou. Hrůza pak může začít s každou další vteřinou. Adrienne zkoumala své emoce, ale nenašla vnitru nic než nervózní očekávání. Poklepala perem na papír. Netrpělivě. Soumrak se měnil ve tmu. Ptáci dal štěbetali a chystali se k spánku. Wolfgang spal na koberci. Koruny stromů se jemně kývaly ve vánku a den přecházel v noc. Adrian tam zůstala sedět ještě dalších deset minut. Na pětě očekávala událost, která se nedostavila. Když se na obloze rozzářily hvězdy Nevěřícně upustila pero z prstů na papír. Ale já jsem si to nepředstavovala, řekla spícímu kocourovi. Opravdu se to stalo. Pohnul uchem. Adrian se na les naposledy zmateně podívala. Zamračila se na stichlé stromy a umlkající ptáky. Nebyla to přeci jen představa. Opakovala tiše. Nebo ano? Kapitola 24. a dvacátá, Nevítaná návštěva Když Adrian večeřela, v domě panoval klid. Chtěla si připravit něco speciálního a uvařila si na měko dvě zbývající vajíčka, do kterých si pak namáčela suchary. Bylo to ale smutné a opuštěné jídlo. Toužila po společnosti. Vítán by byl kdokoliv. Jane a její kamarádky, Recepční Peggy od veterináře, dokonce i upovídaná June z obchodu s potravinami. Bez laptopu nemohla ani navštívit některé ze svých oblíbených diskuzních fór. Ještě nikdy se necítila tak naprosto osamělá. Suchary chutnaly jako písek. Poslední, z půlky nedojedený, odhodila na talíř dala by pravou ruku za nějaké bezduché ukrácení chvíle. Televize nějaký bezstarostný zamilovaný román nebo dokonce i rádio by byly vítaným vytrhnutím z myšlenek, které jí výřily hlavou. Ashburn House ale nic takového nenabízel. Jen možnost toulat se po chodbách a nahlížet do zaprášených pokojů, kde bydlívala žena, která svůj život zasvětila samotě. Dej se dohromady, Edy. Odstrčila se od stolu a usilovně se snažila nedívat na důvěrně známý nápis na desce. Jsi unavená, vystresovaná, o nic jiného nejde. Vyspí se a ráno bude všechno vypadat milionkrát líp. Vyhodila z kořápky od vajíček a nedojedený suchar do odpadkového koše a začala umývat talíř a lžičku. Prostor před domem zaplavilo měsíční světlo. Adrienne čekala, až přiteče teplá voda a naklonila se, aby mohla ten výhled obdivovat. Prostranství i les za ním vypadaly toho večera nádherně. Měsíc byl už takřka v úplňku, takže všechno mělo ostré obrysy. Adrienne rozeznávala jednotlivé větve v korunách stromů. Kousek stranou od lesního porostu stál keř, který připomínal hrbatou, pokroucenou ženskou postavu. Je to úžasné, jak může noční doba něco proměnit. Nikdy jsem si toho keře nevšimla. V denním světle pravděpodobně vypadá jako všechny ostatní rostliny v okolí. Z dřezu stoupala horká pára, a Adrien se soustředila na drhnutí zaschlého žloutku talíře a příborů od večeře. Večer pořád teprve začínal, ale začal na ní doléhat nedostatek spánku minulé noci. Půjdu si lenout brzo a vstanu tak, abych do města dorazila, až budou otvírat obchody. V Ipsnu určitě bude nějaký místní historik, někdo, kdo sbírá noviny a vede záznamy o obyvatelích města. Musím se na něj jenom přeptat. Zvedla čistý talíř, oklepala z něj vodu a podívala se z okna. Ten divný, lidskou postavu připomínající keř, byl pryč. Adrian se rozbušilo srdce. Upustila talíř zpátky do dřezu a naklonila se blíž ke sklu. Byl přesně tamhle. Jsem si tím naprosto jistá. Místo zarostlé plevelem bylo prázdné. Naklonila se ještě blíž, až narazila nosem do chladného skla. Její přerývaný dech kreslil na okno mapy z vysrážené vlhkosti. Muselo to být některé z těch dětí. Jak Jane říkala, že se jmenují? Krautrovic kluci, ne? Adrian poodstoupila od dřezu. Na dlaních měla kapičky potu. Otřela si je do džínu. Musím je odehnat. Ukázat jim, že tady přestává legrace. Když se ale otočila směrem k hale, v hlavě se jí ozval úzkostný hlásek, který ji nabádal, aby neriskovala. Aby nebrala varovné signály na lehkou váhu. Skoro určitě jsou to krautrovic kluci. Existovala ale i nevelká možnost, že se jedná o něco jiného. A ona si nemohla dovolit riskovat. Adrian si vzala ze šuplíku dlouhý zoubkovaný nůž. Přitiskla si ho k hrudi a vešla do haly. Ashburn House vládlo tíživé ticho. Slyšela tikot stojacích hodin, prokládaný jejím panikou zrychleným dechem. Dům sám ale zůstával vyčkávavě, klidný a tichý. Měsíc sice svítí, ale ne dost jasně. Potřebuju silnější světlo. Soustředila se dál na dvě malá okénka po stranách dveří. Couvala halou, dokud nedošla k petrolejce u paty schodů. Zápalka se rozhořela s tichým zasičením. Adrian povytáhla knot. Vrátila skleněný cylindr zpátky a vydala se směrem ke dveřím. Za okénky neviděla jakýkoliv pohyb. Neslyšela ani žádné výmluvné vrzání prken verandy. Pořád se ale nemohla zbavit obav, že by na druhé straně dveří mohl někdo být schovaný ve slepém místě mezi okny a čekat, až otevře. Jak se blížila ke vstupním dveřím, zpomalovala zadržovala dech, naslouchala a vyčkávala. Pak se naklonila k jednomu z okének a vyhlédla ven. Veranda byla v měsíčním světle vidět jen v tlumených modrých a šedých náznacích obrysů. Venku ale nic podezřelého nezahlédla. Adrian si tedy dodala odvahy, zvedla ruku s nožem, odemkla a otočila klikou. Žluté světlo lampy se opřelo do stínu, zahnalo je do lesů a ozářilo trávník. Přála si, aby svítilo jasněji, aby dosáhlo až ke stromům a dal mezi někde tma houstla do podoby nepropustné stěny. Pátrala po jakémkoliv náznaku pohybu nebo lidského zvuku, ale ve vzduchu byl slyšet jen hmyz a skřípající stromy. Adrian polkla, zhluboka se nadechla. A připravila se, že vykřikne varovná slova. Podivný, syčivý, kvílivý zvuk však zarazil slova v jejím hrdle. Otočila se zpátky k domu právě v okamžiku, kdy světla blikla a zhasla. Zůstala najednou odkázaná pouze na světlo lampy. Její sebe důvěra dramaticky klesla. Pokusila se promluvit, ale strach jí sevřel hrdlo. Ashburn se svými chladnými a temnými okny v ní najednou nevyvolával pocit domova. Stal se jakýmsi monstrózním, nepřístupným tvarem, tyčícím se nad ní. Les pro ní najednou nebyl takový, jaký jej znala. A zvuky, které se z něho ozývaly, zněly jako nějaká pomalá, temná a výhružná symfonie. Tych to, budeš v pohodě, Myslí jenom zhasla světla. Můžeš je zase rozsvítit nahozením pojistek, jak ti to včera ukazovala Jane. Pojistky ovšem byly na straně domu za rohem. Musela by se vydat do tmy. Máš lampu, nejsi slepá. Něco tam ale bylo. Něco, co se vrátilo už druhou noc za sebou a připravilo jí o světlo. Jsou to jen děti. Určitě si myslí, kdo ví, jak to není legrační. Vlastně je zvláštní, že neslyšíš žádný smích. Otočila se kolem své osy, aby proskoumala své okolí. Neviděla moc daleko. Veranda byla malým ostrůvkem světla, ale záře z lampy jen tak tak dosáhla klesu a po stranách prostranství před domem panovala tma pravděpodobně to byly děti. Ale pravděpodobně neznamená určitě. Sevřela nůž pevněji. Měla dvě možnosti. Rozsvítit zase světla, což vyžadovalo obejít dům, anebo se vrátit do Ešbernu a čekat na úsvět. Adrian pevně stiskl ten výběr nebyl nic moc. Sice zamkla všechny dveře a zajistila všechna okna, ale to neznamená, že se dovnitř nikdo nedostane. A přestože pro ně lampa v tu chvíli představovala ostrůvek jistoty, nejpozději za hodinu bude potřeba doplnit petrolej. Mám riskovat a získat světlo, nebo se schovat a čekat ve tmě? Nebylo to spravedlivé. Další takovou noc by nepřežila. Seděla tam nad ránem, stuhla a prochladla a čekala na úsvit. Adrian narovnala páteř, zvedla lampu nad hlavu a zařvala ze všech sil, jichž byla schopna. Vím, že tam jste. Jestli se tu ještě někdy objevíte, zavolám na vás vašeho otce. Nemyslete si, že to neudělám ti tedy povedlo. Zníš jako stará, popudlivá bába. Možná by si měla hrozit holí a honit je pryč z trávníku. Adrian se zastavila, naslouchala a pátrala zrakem ve tmě. Ale neviděla ani neslyšela jakýkoliv náznak pohybu. Možná už utekli. Nebo tam jsou a dívají se pohodě se skrývají ve tmě zatím, co já tady s tou lampou stojím jako maják. Znova se zhluboka nadýchla a rozhodla se lhát. Mám pistoli a nebojím se jí použít. Řekněte to svým kamarádům. Každého, kdo sem teď přijde bez pozvání, zastřelím. Znova čekala a znova neslyšela nic než vrzání větví v korunách a pískání netopíru. Vydechla vzduch skrze chladné rty, zamkla dveře a vyšla na prostranství před domem. Přerostlá tráva ji dosahovala ke kolenům a Adrian náhle došlo, jak jednoduché by bylo skrývat se ve tmě. Stačilo by se přikrčit na správném místě. Nezdržovala se a spěchala za roh budovy. Nevzala si bundu a chladný vítr nepříjemně štípal. Oči jí neustále těkaly po okolí. Tlukot jejího srdce a šustění jejich nohou v trávě přehlušily všechny ostatní zvuky. Pojistky, jednoduchý šedý čtverec na pozadí tmavého dřeva domu, byly pořád zavřené. Protáhla se travou a křovinami ke zdi, vsunula si nůž mezi zuby a zvedla výko skřínky. Stejně jako předešlého dne byly všechny pojistky vyhozené. Adrian se ještě jednou rozhlédla kolem sebe a podržela si dvířka skřínky hlavou, aby mohla jističe nahodit. Do domu se vrátila elektřina. V oknech se rozzářilo světlo a velké žluté čtverce byly pro Adrian symbolem úlevy. Zavřela skřínku a cítila, že se může znovu volně nadechnout. Ráda by pojistky zavřela na vysací zámek, ale netušila, jestli v Ešbernu vůbec nějaký je. Tak alespoň odložila lampu na skříňku, ohnula se a vytáhla tkaničku z jedné své tenisky. Adrienne několikrát protáhla očky na vysací zámek a nakonec na ní udělala pevný, složitý úzel. Bota jí pak neseděla úplně pevně, ale to byla nízká cena za to, že světla budou pořád svítit. Adrien se vrátila k terase. Cítila se klidnější. Světlo v oknech symbolizovalo bezpečné útočiště. Dům už nebyl něčím cizím. Představoval její domov. Vystoupila na terasu, odemkla vstupní dveře, vešla a když za sebou zamkla, strčila si pro jistotu klíč do zadní kapsy. Wolfgang se krčil v hale. Oči měl jako tenisáky, uši přitisknuté k hlavě, srst zježenou. Ale kamaráde, no tak. Adrian šla pomalu k němu a promlouvala na něj jemně a něžně. To bude v pohodě. To jsem jenom já. Wolfgang otevřel tlamičku a vydal hluboké, hlasité zakvílení. Srst na zádech se mu naježila ještě víc a pomalu couval ke zdi. Adrian se zastavila. Ještě nikdy neviděla svého kocoura tak vyděšeného. Vypadalo to, že se mu každou chvíli začne u tlamičky tvořit pěna. No tak, zašeptala a sklonila se k němu. Položila nůž a stále ještě svítící lampu na zem a natáhla k Wolfgangovi ruku, aby ji mohl očichat. To jsem jenom já? Nic se neděje. Šš. Až pak si všimla, že se Wolfgang nedívá na ní, ale na něco za jejím ramenem. Kapitola 25. Pokusy a omily. Adrienne se otočila a periferně zachytila nějaký pohyb. Její mysl, napjatá strachem k prasknutí, se snažila identifikovat všechny tvary po obvodu nábytkem před spané haly. Stolky, podstavce, hodiny a poličky najednou nabily na děsivé důležitosti vrhali stíny, kam neproniklo světlo ani z lustru, ani z petrolejové lampy. Adrianiny oči těkaly z jednoho předmětu na druhý, zkoumali je a pokoušeli se zachytit ten pohyb, který její srdce proměnil v kus ledu. Hala byla prázdná. Posunula se o krůček dopředu. Odmítala tomu uvěřit. A zachytila ten pohyb znova. Byl to její vlastní odraz v zrcadle, které pověsila naproti obývacímu pokoji. Adrian vydechla a položila si ruku na hrudník, kde srdce začalo zase tlouct. Wolfgangovo kvílení za ní utichlo. Ohlédla se na něj přes rameno a viděla, že se mu v srst na hřbetě vrací do normální podoby a ani jeho uši už nejsou tak pevně přitisknuté k hlavě. Otočila se zpátky do haly a začala pomalu vstávat. Když zvedala lampu, její světlo se zalesklo na okénkách po stranách dveří. Na tom levém s úžasem zaregistrovala otisk ruky. Je to. Přistoupila blíž, zatajila dech a studovala nezřetelný otisk dlaně. Když jsem vešla, tak tam nebyl. Otřásla se. Otisk byl o něco menší než její dlaň, ale prsty byly delší a štíhlejší. Obrys ruky byl vytvořen kondenzací, která postupně vyprchávala. Kdo? Z hlouby domu se něco ozvalo, ale Adrian nedošlo, o co se jedná, dokud nezhaslo světlo v obývacím pokoji. O vteřinu později se rozhostila tma i v hale. Zůstala zase sama jen se svou lampou. Wolfgang zasyčel, když se rozběhla směrem k němu, ale nebránil se, když ho popadla do náruče. Tiskla kocoura k a nůž se vřela v zubech. S lampou ve druhé ruce vyběhla po schodech nahoru. Nedokázala myslet na nic jiného, než že se musí dostat do místnosti, která má jen jedny dveře a je dost malá na to, aby byla dostatečně osvětlená. Ashburn House ještě nikdy nepůsobil tak ponuře. Portréty sledovaly její úprk s tichým potěšením. Díky světu lampy vypadaly postavy na obrazech málem jako živé, jako by se vždycky, když se podívá jinam, pohnuli a pootočili v rámech. Wolfgang jí zaril drábky do ramene, jak jej k sobě tiskla, ale Adrian se jen kousla do dásně a stiskla ho ještě pevněji. Rozkopla dveře na konci chodby a vrhla se dovnitř. Když se otáčela, byla přesvědčená, že uvidí něco, co jí pronásleduje po schodech z haly. Nebylo tam ale nic, kromě strašidelně živých portrétů. S prásknutím zavřela dveře zamkla a položila Wolfganga na postel. Poctil ji uraženým pohledem, seskočil na zem a začal zkoumat novou místnost. Adrienne odložila nůž a lampu na stolek u postele a prohrábla si vlasy prsty. Snažila se uklidnit dech. V mysli jí jako magická formule běželo dokola něco, čemu bylo čím dál těžší uvěřit. Byly to jen děti. Byli to jen děti. Byly to jen děti. Snad. Nedokázala si představit, že by kterýkoliv z jejich kamarádů z dětství byl dostatečně kreativní, chytrý a nadšený, aby dokázal vymyslet a realizovat tak strašidelné situace, které právě prožila. Rozhodně ne bez chichotání a šeptání. Takže co, Edy? Lidé z městečka vtipkovali o tom, že v domě straší. Vyprávěli si historky o netělesných stvořeních, která jim něco šeptala do ucha a o tvářích bez těla, vznášejících se za oknem. Ať je to cokoliv, není to duch. Duchové nedokážou přeříznout tkaničku, aby se dostali k pojistkám a nenechávají zvenku otisky na chladném skle. Proč by si ale někdo dával takovou práci s tím, aby ji vystrašil? Nespůsobil škody na domě ani se nevloupal dovnitř. Zjevně se snažil zůstat neviděn. Pokouší se mě odsud někdo vyhnat. Bylo by to jedno z nejjednodušších vysvětlení. Vyhozené pojistky a otisk ruky jsou neuvěřitelně působivá zastrašující taktika. Nechápala ale, proč se to děje zrovna jí. Jestli v městečku žije někdo, kdo měl Edit rád, opatrovník nebo příbuzný, mohl by mít pocit, že má na Ashburn House nárok. Ale všechno ukazovalo na to, že Edit žila samotářským životem. No, jestli se mě odsud někdo snaží vyhnat, Nebude to mít lehké. Nemám kam bych jinak šla, ať už se jim to líbí nebo ne. Ashburn House bude v nejbližší budoucnosti mým domovem. Wolfgang dokončil obhlídku pokoje, vyskočil na postel a uvelebil se s tlapkami úhledně zataženými pod tělo. Adrian se posadila vedle něj a zabořila mu prsty do husté srsti. Uklidňovalo to. Do místnosti se nikdo nemohl dostat jinak, než že by vyrazil dveře. Na sebe obranu měla nůž. Lampa ale vydrží svítit už jen tak maximálně hodinu. Bylo jasné, že to bude další dlouhá noc. Adrian probudil paprsek slunečního světla dopadající na její obličej. Cítila se omámená a bolavá. Pokusila se obrátit na druhý bok, ale zjistila, že má nohy spuštěné přes okraj postele. Zaúpěla, natáhla se celým tělem na matraci a trhla sebou, když něco těžkého s cinknutím dopadlo na podlahu. Nůž. Wolfgang ležel roztažený vedle ní bradičkou vzhůru a hluboce rachotivě předl. Předchozí nocí přišla jako bizarní sen. Seděla na kraji postele, jednoznačně rozhodnutá zůstat vzhůru celou noc. Usnula ale dokonce ještě dřív, než petrolej v lampě dohořel. Podle slunce už bylo pár hodin po úsvitu. Jak to, že jsi mě nechal spát, kamaráde? Podrbala Wolfganga pod bradičkou slastně se zachvil. Jeho předení zahánělo úzkost a stres. Jako kdyby říkal, že je svět už zase úplně v pořádku. Bylo těžké se s ním přijít. Její problémy nezmizely, ani zdaleka, ale s východem slunce dostala k dispozici 12 hodin denního světla na to, aby něco vymyslela. Budu se muset snažit vymyslet něco pořádného, Wolfe. Dívala se na strop, ale prsty se stále probírala jeho chundelatou srstí. Včera v noci už to všechno přestala být pouhá náhoda a začalo to mít podobu regulární hrozby. V ideálním případě je to tak, že v tomhle městě se prostě najdou děti milující kanadské žertíky a já si budu muset promluvit s jejich rodiči. V nejhorším případě? Hlavou jí znovu probleskla vzpomínka na rodinu na sněhem zapadaném venkově, vyvražděnou krumpáčem a nalezenou až po mnoha dnech. Ušklíbla se: No nic, myslím, že můj původní plán je pořád tím nejlepším. Co myslíš? Původní plán všechno dokumentovat, nepolevovat v pozornosti a zjistit si co nejvíc informací byl popravdě spíš jedinou než tou nejlepší možností. To ale Wolfgang nemusel vědět. Kocour podle očekávání nereagoval. Adrian se zhluboka nadechla, prudce vydechla a vstala. Rameno jí bolelo a nahmatala si drobné strupy v místech, kam se jí zarily Wolfgangovi drápky. Vzadu v lepce jí přetrvávala slabá bolest hlavy, pozůstatek stresu. Bok a svaly na nohou měla stuhlé v místech, kde byly přehozeny přes okraj postele, ale jinak se cítila překvapivě dobře. Dokonce ani ledová sprcha ji nepřipravila o nově získaný entuziasmus. Nakrmila Wolfganga a dala vařit půl balíčku editiných špaget. Neměla na ně žádnou omáčku, ale to jí nevadilo. Jedla, Procházela přitom domem a kontrolovala okna a dveře. Nepřekvapilo ji, když zjistila, že jsou všechny zavřené a nedotčené. Kdokoliv se v noci přiblížil k jejímu domu, nesnažil se dostat dovnitř. Jakmile dojedla, vydala se ven zjistit, v jakém stavu se nachází skřínka s pojistkami. Vnitřek domu kontrolovala v klidu. Výjít ven ale bylo něco úplně jiného. Okno vedle dveří teď bylo čisté, ale otisk s dlouhými štíhlými prsty jí nechtěl vymizet z paměti. Adrian vyčkávala dlouhou minutu na verandě, ale pak vstoupila do trávy a obešla roh domu. Skřínka s pojistkami tam čekala. Napůl se ztrácela v přerostlé trávě a krovinách. Adrian polkla, když ji uviděla. Zauzlovaná tkanička dál u sebe držela očka, kterými měl být na dvířkách prostrčen vysací zámek. Sehnula se blíž, aby zkontrolovala, jestli ji někdo nerozvázal a pak zase nezauzloval. Poznala ale složitý vzorec uzlů, na které byla tak hrdá. Vypnuli elektřinu, aniž by se dotkli jističů? Jak? Pomalu pracně uzly rozvázala. Slunce se jí přitom opíralo dozad a když tkanička povolila, byla Adrian už spocená. Otevřela dvířka, nahodila všechny jističe, aby obnovila elektřinu v domě, přibouchla dvířka skřínky a otočila se, aby proskoumala les za sebou. Pokud někdo cizí dokázal pojistky vyhodit jiným způsobem, nemělo cenu skříňku zajišťovat. Jenom by jí to zdržovalo, kdyby potřebovala jističe zase nahodit. Adrian poklekla, aby špinavou tkaničku navlékla zpět do boty. Bude se muset zeptat Jane, jak jinak se ještě dá přerušit přívod elektřiny. Skutečnost, že mohla jističe zase nahodit, znamenala, že vedení je naštěstí v pořádku. Jane říkala, že jeden vadný spotřebič může vyhodit elektřinu v části domu, ale to nevysvětlovalo, jak mohly všechny jističe vyletět během několika vteřin. Adrian vzdychla. Přidala v mysli ten problém do postupně čím dál plnější přihrádky: Jak a proč? a obrátila se směrem k lesu. Ráno zaspala. Mohl za to nedostatečný odpočinek z předcházející noci. Podle slunce už mohlo být dopoledne. Musí sebou hodit, jestli chce stihnout všechno, co má v plánu. Kapitola 26. Výhrušky. Vyrazila po ešbernské stezce s tempem. Nejprůčí svahy zbíhala a cestu po stezce si zkracovala tím, že přeskakovala schody, které se klikatily po úbočí kopce. V duchu si probírala úkoly, které měla před sebou a řadila je podle priority. Potřebovala vědět, jak to vypadá s Merien. Další návštěvu nepokládala za dobré řešení, ale doufala, že v tak malém městečku, jako je Ibsen, se zprávy šíří rychle a někdo jí bude schopen říct, jak se přítelkyně daří. Nejdůležitější prioritou ale bylo zjistit, jestli ve městě nežije někdo abnormálně posedlý ešbernem. Její noční návštěvník by mohl být někým, kdo si vybudoval fixaci na dům už v dětství a skončil jako neúplně mentálně zdravý dospělý jedinec. Nebo může mít s pozemkem nějaké zvláštní pouto. Třeba jeho rodiče pomáhali ten dům stavět. Nebo někdo prostě zatoužil bydlet v domě na kopci a byl ochoten podniknout lecos proto, aby ho získal levně. Ať je to jak chce, Adrian doufala, že noční návštěvník za sebou nechává nějakou pomyslnou stopu zdrobečků. Třeba mluví o Ashburnu víc, než je obvykle. Nebo před přáteli občas něco naznačí? Přišlo jí, že pokud si promluví s dostatečným počtem lidí, bude mít slušnou šanci na něco přijít. Protože ale neměla žádná vodítka, jak a kde začít, rozhodla se skombinovat to celé s dalším prioritním úkolem zjistit co nejvíc o historii Esbernu. Jakmile dorazila na hlavní silnici, Šla po ní, dokud v jedné z vedlejších ulic nezahlédla knihovnu. Byla to překvapivě moderní a čistá budova, i když nějak velká. V košících u vchodových dveří vyselo kapradí a světlý modrozelený nátěr omítky byl tak odbitý, že jej musel dělat nějaký dobrovolník. Prohrábla si vlasy prsty a doufala, že není příliš rozcuchaná po tom, jak páděla lesem dolů z kopce klouzla vchodovými dveřmi dovnitř. V knihovně bylo chladno a vládl tam naprostý klid. Hned napravo ode dveří stál uzdi recepční pult a pod okny vlevo pak řada stolů s pohodlnými židlemi. Za nimi vyplňovali zbytek místnosti řady regálů s knihami. Knihy byly pečlivě uspořádané a zbývalo tam pořád hodně místa. Když Beth hovořila o tom, že knihovna má nedostatek aktuálně vydávaných titulů, měla na mysli jistě tohle. Adrian přistoupila k pultu a čekala, až si ji některá z obou knihovnic všimne. Vyšší z žen se otočila a z jejího výrazu bylo patrné, že ji poznala. Je, yeah, Adrienne! Sarah se k ní rozeběhla s balíkem knih v podpaží a očima rozšířenýma překvapením. Omlouvám se, nevšimla jsem si, že jsi přišla. Skoro jsem tě nepoznala, rozesmála se Adrienne. Vypadáš jinak. Sarah měla své dlouhé blond vlasy stažené s obličeje čelenkou a na očích měla velké brýle, které jí zvětšovaly oči. Šaty, které na sobě měla při návštěvě Ešbernu, vyměnila za kalhoty a svetřík. Nebyla namalovaná a Adrian připadalo, že to Sarah velmi sluší. Jane říká, že vypadám líp s kontaktními čočkami. Sarah si nejistě posunula brýle a plaše se usmála. Ale takhle je to mnohem pohodlnější. Moc ti to sluší, Druhá knihovnice, starší žena s tmavou trvalou, po nich střelila varovným pohledem. Adrian snížila hlas na úroveň šepotu. Jsem ráda, že tě tu dnes vidím. Máš nějaké zprávy o tom, jak se dnes daří Marian? Sarah vzdychla a celá jako by se zmenšila. Ona, no, necítí se moc dobře. Zkusili jsme jí s Jane dnes ráno navštívit, a Bet tam byla včera večer, ale nechce nikoho vidět. To je milý to, opravdu, řekla Adrienne. Bylo to impulzivní prohlášení, ale zdálo se, že jí Sarah rozumí. Vzala Adrienne za paži a vedla ji dozadu mezi knihy, kde mohli dál hovořit, nevystaveny rostoucí nevoli starší knihovnice. Není to tvoje chyba, prohlásila Sarah a ohlédla se, aby se ujistila, že nebudou nikoho rušit. Jane mi vyprávěla, jak si jí pomáhala se o ní postarat. To bylo statečné. Adrienne rozpačitě pokrčila rameny. Ani ne. A nevíš, co s ní je? Byla s ní její matka znovu u lékaře? Sarah zavrtěla hlavou. Sevřela pevně rty. Krys je. Ona není. Urovnala si myšlenky a rychle pokračovala dál. Krys je silná, opravdu silná. A myslím, že čeká, že budou ostatní také takový. Když slyšela, že Mer vyhodila svá zrcadla, umlkla a úzkostlivě se na Adrian podívala. To je v pořádku, já o tom vím. Bylo to od Jane velmi laskavé, že mi je věnovala. Fajn, to je dobře. Vydechla a pokrčila rameny. No, Chris z toho vůbec neměla radost. Koupila nová zrcadla a Mary je rozbila. A tak koupila další. Tentokrát jsou nerozbitná a Chris je na zeď přilepila. Výraz Sarach nasvědčoval, že krysiny metody neschvaluje. Adrienne s ní souhlasila. Poté, co sama viděla, jak prudce Merien při její návštěvě zareagovala na pouhou zmínku o zrcadlech, bylo jí jasné, jak stresující musí pro dívku být skutečnost, že je má v pokoji natrvalo. Nemůžu jí nějak pomoct? Zeptala se, ale odpověď znala dopředu. Způsob, jakým Sarah pokrčela rameny, byl přesto skličující. Má naše telefonní čísla, řekla Sarah. Kamarádíme spolu už od plenek. Vím, že zavolá, až bude připravená si s námi promluvit. Do té doby bude asi nejlepší ji prostě nechat na pokoji. Fajn. Adrian se podívala skrze regály ke stolům pro návštěvníky knihovny. Pár jich tam spokojeně sedělo a četlo. Další si knihy teprve vybírali. Bylo zvláštní vidět lidi, jak si žijí své obyčejné životy, zatímco ten její se změnil na směs z matku, tajemství a nejistoty. Poškrábala se vzadu na krku. Je tu ještě něco, s čím bys mi mohla pomoct. Sarah ožila. Ano, Schováváte staré výtisky novin? Aha, no... Sarah se kousala do horní hortu. Nějaké ano. Ne ty z poslední doby. V Ipsnu vycházely i místní noviny. Tiskla je rodina Pearsonových. Gregory Pearson byl posledním šéfredaktorem. Umřel ale před 40 lety a jeho syn tiskárnu brzy potom zavřel. Pan Pearson to dělal z lásky. Nikdy z toho nic moc neměl. Do města se pak začaly dovážet celostátní deníky a také místní noviny ze dvou nejbližších měst. Svoje vlastní ale nemáme. Doufala jsem, že třeba budete mít nějaké noviny z doby, kdy Edith byla ještě malá. Sarah na ní vyvalila oči. Aby zjistila, jak zemřela její rodina. No jasně, Počkej, to bude už určitě 80 let? V té době, myslím, naše noviny vycházely. Ano, měli bychom tu mít většinu výtisků, ale jsou ve skladu a obávám se, že nejsou moc dobře katalogizované. Zdědili jsme je po jednom, no, po jednom sběrateli. Odkašlala si a šeptem tak tichým, že to Adrian málem přeslechla dodala. On to byl spíš takový patologický schromažďovač všeho možného, abych pravdu řekla. To je báječné. To mám velkou radost, že to něco máte. Mohla bych si je projít. Sarah o krok ustoupila a rozhlédla se po regálech kolem nich. Ani jeden z návštěvníků se nepohnul od začátku jejich rozhovoru. Nervózně se na Adrian usmála. Pomůžu ti. Pem si asi ani nevšimne, že jsem si dnes udělala přestávku dřív. Odvedla ji k recepčnímu pultu. Druhá knihovnice, Pem, vracela svazky do regálů. Sarah otevřela dveře za pultem a popostrčela Adrian dovnitř. Neměla bych sem návštěvníky vůbec vodit, zašeptala. Ale ty to na mě neřekneš, že ne? Adrien si přejela prsty před ústy, jako kdyby zapínala zip a Sarah se rozzářila. Adrienne měla pocit, že to je největší dobrodružství, které mladá žena zažila za hodně, hodně dlouho. Místnost vypadala trochu jako skladiště. Nebyla tam žádná okna, ze stropu vysela jediná žárovka bez stínědla. Kolem dokola stály uzdí průmyslové regály a uprostřed byl nevelký stůl. Sarah přecházela místností a pohybovala rty, jak četla jeden katalogizační záznam za druhým. Zastavila se v zadní části místnosti u regálu zaplněného krabicemi. Pak si klekla, aby mohla zjistit, co je napsáno na jedné z krabic ve spodní řadě. Tady jsou. Jakým rokem bys chtěla začít? Adrian to rychle spočítala. Edith bylo kolem 90., když zemřela. Její rodina byla vyvražděna, když jí bylo tak 8-9. Zhruba na tento věk vypadá i na portrétech v Esbernu. Začneme v polovině 20. let. Možná to budeme muset trochu hledat, omlouvám se. To vůbec nevadí. Sarah se usmála, jako že to myslí vážně. Vytáhla jednu z krabic z police. Vzpomněla jsem si, že je to týdeník. Takže nebude víc než 52 čísel za rok. Adrian přikývla a pomohla jí s krabicí na stůl. A nám bude pravděpodobně stačit prohlédnout jen titulní stránky. Vyvraždění místní rodiny bude těžko utopené někde vevnitř. Sarah zvedla víko krabice a rukou odmávla obláček prachu, který se vznesl do vzduchu. Podívali se dovnitř. Papír byl hodně zažloutlý a na některých číslech byly nějaké skvrny. Sarah vyndala opatrně balík novin z krabice, položila jej na stůl a začala procházet jednotlivá čísla. Nejsou seřazené chronologicky, ale aspoň to vypadá, že jsou z téhož roku. Budeme pracovat samostatně? Asi to bude lepší. Adrian vendala svůj vlastní balík novin a začala procházet titulky na prvních stranách. Obilná sněť se vrátila. Smutek rodiny McGregorových. Zločinnost mládeže. Důstojníku Stejsi dělá starosti nárůst povalečství. Zdálo se, že se list Ibsen Chronicle věnuje výhradně lokálnímu zpravodajství. A nebylo ho mnoho. Každé číslo mělo tři až pět stránek a občas obsahovalo nějaký nekrolog, inzerát na prodej domu nebo oznámení o narození dítěte. Dívky pracovaly v tichu. Prohlédly titulní stránku a odložily výtisk na vedlejší hromádku. Občas se v novinách objevila zpráva o násilném činu. Nejčastěji orvačce před hospodou. Ale oznámení o úmrtí bylo málo a jednalo se jen o nehody nebo přirozenou smrt stářím. Jakmile prošli první krabici, Sarah tam noviny vrátila a dala ji na místo. Pak přinesla novou. Noviny uvnitř téhle museli kdysi nasáknout vodou a tisk byl místy rozpitý. Adrian sice dokázala většinu článků přečíst, ale zdržovalo jí to. Už byli skoro na konci roku 1929, když Sarah zalapala podechu. Adrian vzhlédla s nadějí v očích. Našla si to? Nepíše se tu o těch vraždách, ale o domě. Tady. Přečti si to. Kapitola 27. Černobílý vandalismus Sarah natočila noviny tak, aby se Adrian na ně mohla podívat a ukázala jí malý článeček v jejich dolním rohu. Bude v Ashburn House zase někdo bydlet? Od tragédie, která se odehrála v nejznámějším domě našeho města v létě 1918, zůstaly nemovitost a pozemek spojené s rodem Ashburnů Ležet ladem. Nedávno se ale objevily zvěsti o případném novém obyvateli. Pan Paul Grover údajně viděl dělníky, kteří nosili na pozemek stavební dříví. Když se jich zeptal, co tam dělají, prohlašovali, že byli najati na opravu domu. Podle některých zdrojů by tím, kdo opravu platí a potenciálním obyvatelem domu mohla být sama slečna Edith Ešbernová, která nedávno dosáhla věku 18 let a nemovitost zdědila. Co si děláte srandu? Zamumlala Adrian a podívala se na datum vydání listu. 18. červen 1929 to by ale znamenalo, že Edith bylo přes sto let, když zemřela. Sarah už klečela vedle ostatních krabic a studovala vybledlé popisky. Byla to šťastná náhoda. Kdybychom tohle nenašli, pokračovali bychom dál a nevěděli bychom, že máme hledat v dřívějších ročnících. Adrian naskládala noviny do krabice, aby udělala místo pro další, kterou Sarah už nesla. Sundela víko vyndala noviny a položila je na stůl. Tentokrát procházeli zažloutlé stránky společně. Už pátý výtisk byl tím, který hledali. Jak Adrian čekala, článek zabíral takřka celou první stranu. Palcový titulek zněl Příšerná vražda v Ashburn House. Text pod tím ale nedával žádný smysl. Pochopila jenom, že pojednává o nějaké soutěži v pasení ovcí. Sarah stránku nadzvedla a Adrianin zmatek se proměnil v překvapení, když uviděla obdélníkový otvor v novinovém papíru. Někdo opatrně, pečlivě celý text vyřízl. Článek o pasení ovcí, který četla Adrian, byl na stránce pod ním. To je neuvěřitelné, Zasíčela Sarah. Někdo si to musel vystřihnout jako suvenír. Jediné, co tam zbylo, byl titulek a malý článeček na spodku stránky. Město v šoku. Adrian si text přečetla, ale byly tam jen rozhovory s obyvateli Ipsnu, kteří v nich vyjadřovali smutek a obavy. Nebylo tam ani slovo o obětech, Pravděpodobně proto, že o tom vyčerpávajícím způsobem pojednával hlavní článek. Podíváme se do dalšího čísla, řekla Adrian. Určitě tam budou články o následujícím vyšetřování. Dobrý nápad. Sarah odložila výtisk stranou, ale obě nakonec vydali zklamaný vzdech, když viděli, že další noviny byly poničeny úplně stejně. Nebyl v nich tentokrát dokonce ani titulek. Někdo vyřízl celou spodní polovinu titulní stránky. Zůstaly jen texty nijak nesouvisející s tím, co je zajímalo. Sarah listovala výtiskem, zatímco Adrian už se přesunula k dalšímu a pak ještě k dalšímu a pak ještě k jednomu. Všechna čísla Ibsen Chronicle byla poničená. Někdy chyběly velké kusy, jindy jen malý sloupek po straně. Ve všech případech byly řezy chirurgicky přesné a rovné. S každým dalším výtiskem byly vyříznuté kusy stránek menší a menší, jak bylo čím dál méně o čem psát. Až nakonec Adrian dospěla k vydání, které zůstalo netknuto. Prolistovala je od začátku do konce, ale o Ashburn House nenašla ani zmínku. Otočila se. Sarah byla bledá a rty se jí chvěly tichým, kontrolovaným hněvem. To je nepřípustné, zašeptala dívka s pohledem upřeným na poničené noviny. Jsou to historické dokumenty, pravděpodobně jediné zbývající kopie. Takhle je zmasakrovat, Jestli někdy přijdu na toho, kdo to udělal? Adrian nevěděla, co na to říct. Sarah ještě minutu upřeně zírala na noviny, pak vydechla a pokusila se o úsměv. Chceš hledat dál? Myslím, že to nemá smysl. Adrian prošla několik dalších výtisků a našla další místo, kde byl vyříznut článek. Hodila je zpátky na hromádku. Ať to udělal kdokoliv, byl velmi důsledný. Sarah vstala. Je mi to moc líto, Eddie. Zeptám se po městě, jestli někdo jiný nemá nějaké výtisky, ale víš, je to už tak dávno. Skoro sto let. Řekla Adrian a pomohla Sarah uložit noviny zpátky do krabice. Tak staré noviny bude někdo jen těžko mít doma. Vrátili krabici na místo do police a Sarah se otočila ke dveřím. Budu se muset vrátit zpátky. Pem proti mým přestávkám v práci obvykle nic nemá, ale už jsem pryč dost dlouho a její trpělivost má své meze. Jistě. Děkuju, že jsi mi pomohla. Adrian se poškrábala vzadu na krku. Potřebovala také zjistit, kdo ji terorizuje po nocích, ale nevěděla, jak se na to přesně zeptat. Jo, ještě jednu věc. Nevíš o někom ve městě, kdo by projevoval o Ashburn nějaký neobvyklý zájem? Sarah nadzvedla obočí. No, Beth o něm schání všechny dostupné informace. Stejně jako o všech záhadách Ipsnu. Ono jich moc není. Adrian si nedokázala představit, že by se jí inteligentní veselá bet snažila z domu vystrnadit. A někdo jiný? O nikom jiném nevím. Lidé často mluvili o Edith, když ji viděli na ulici, ale myslím, že dům nikoho nezajímal. Naklonila hlavu na stranu. Doufám, že to není nezdvořilé, ale ptáš se kvůli něčemu konkrétnímu? Jo, jasně, někdo se mě snaží z mého domu vyhnat. Nebo mě pronásleduje sériový vrah, který si rád pohrává se svými oběťmi. O nic vlastně nejde. Znělo to bláznivě, dokonce i jí samé. Posledních pár nocí někdo obcházel kolem domu. Ráda bych věděla, kdo, abych si s ním mohla promluvit, pokud to bude možné. Aha? Sarach vypadala trochu překvapeně, ale přikývla. Zkusím to taky zjistit, jestli chceš. To by bylo skvělé, díky. Nemám telefon, ale no, chodím sem do Ipsnu, kdykoliv to jde. Nebo pošli poštovního holuba, nebo tak něco. Sarah se zasmála. Šla ke dveřím, otevřela v nich škvírku a vyhlédla ven. Fajn. Pem rovná knížky v policích. Půjdu a odpoutám její pozornost. Počkej minutku a pak vyklouzni a zavři za sebou dveře, ano? Adrienne ji ukázala vstyčené palce obou rukou. Mladá knihovnice proklouzla dveřmi s úsměvem, který byl nervózní i vzrušený zároveň. Adrienne napočítala do třiceti a otevřela dveře. Pem, ta starší knihovnice stála zády k ní a mluvila se Sarah, která nadšeně ukazovala na nějakou knihu. Adrian na chvilku pohledla do očí přítelkyně, vykradla se z místnosti a pokračovala směrem ke dveřím. Po dlouhé době strávené v chladné knihovně bylo velice příjemné opět cítit hřejivé sluneční paprsky. Zhluboka se nadechla, vychutnávala čerstvý vzduch a plánovala, co dál. Dozvěděla se, jak to vypadá s Marian, ale další důležitější otázky zůstaly nezodpovězeny. Někdo si dal velkou práci, aby z novin v knihovně odstranil články týkající se vyvraždění rodiny Ashburnů. To se zdálo být významné, i když nevěděla proč. Pečlivost, s jakou byly texty vyříznuty, svědčily o jasném záměru. To nebylo jen obyčejné vandalství. Snažil se ten člověk vymazat tuto událost z paměti města? Sarah také stále nevěděla o nikom, koho by bylo možno podezřívat z nočních návštěv. Bude se muset vyptávat dál. Protože Adrian neměla žádný konkrétní plán, vrátila se na hlavní ulici a šla po ní až k veterinární klinice. Měla pocit, že laptop ještě nemůže být opravený. A nemýlila se. Peggy, veterinární sestra, stejně nadšená, jako byla den předtím, i řekla, že její bratr na opravě počítače ještě pracuje. Říkal, že je něco s hardboardem nebo mother drivem, nebo tak něco. Peggy hovořila s Adrian a zároveň vyplňovala příjmový formulář pro teriéra s vyvalenýma očima, který se jmenoval Poručík Duck. Při zachrání všechna data, co v počítači máte, ale bude muset objednat nějakou náhradní... Mm, náhradní věc. Říkal, že by to měli přivést zítra. Objednání náhradních věcí znělo jako nákladná záležitost. Adrienne propletla prsty rukou a vyhýbala se zvědavému pohledu teriéra. No a ptala jste se ho, kolik to bude stát? No jasně, to je na tom to nejlepší. Peggy se otočila k počítači a začala zapisovat údaje o teriérovi do databáze kliniky. Prý to udělá zadarmo, ale rád by vás o něco požádal. Výměný obchod. To zní dobře. Ano. No, skrz kopce vede do vedlejšího města taková zkratka. Člověk tak ušetří asi 15 minut jízdy po hlavní silnici, ale začátek té zkratky vede po editině, tedy no, po vaší příjezdové cestě. Edity nikdy nikomu nedovolila používat. Prostě se postavila do prostřed cesty a alespoň podle mého bratra, seřvala dotyčného řidiče jak malého kluka. Bratr by chtěl vědět, jestli by vám nevadilo, kdyby tu cestu používal. Adrian nemohla uvěřit svému štěstí. Jo? Jasně, bez problému. Peggy se po tváři rozlil široký úsměv. Bez vás! Stavte se tu pozítří! to už by ten váš počítač mohl být hotový. A je to, paní Kerová, oslovila majitelku teriéra. Poručík Dak je zapsaný. Paní Kerová Peggy poděkovala. Adrien věnovala zdvořilé pokývnutí hlavou a vydala se se svým psem k východu. Adrian počkala, až se dveře se za skřípáním zavřou a naklonila se k dívce za pultem. Peggy, vy tady ve městě asi znáte spoustu lidí, že? Každého, kdo má doma nějaké zvíře, řekla dívka vypisující nějaký další formulář. Což jsou v podstatě všichni. Jo, přijímáte kocoura. Každé první úterý v měsíci děláme zubní prohlídku zdarma. Měla byste s ním někdy přijít. To je skvělé, určitě přijdu. Adrian by zajímalo, jak se o tom Peggy dozvěděla. Přátelí se s Jane a jejími kamarádkami, nebo se zpráva prostě šíří městem? Chtěla jsem se zeptat, nevíte o někom z města, kdo by projevoval nějaký, no, neobvyklý zájem o Ashburn? Peggy se zamračila. No, víte, v podstatě každý je trochu zvědavý, co se tam děje, ale většinou takovým tím způsobem. To jsem rád, že nebydlím hned vedle, jestli mi rozumíte. Lidé byli hodně zvědaví, co bude, když jste se tam nastěhovala. Chtěli vědět, jestli budete stejná jako Edith, když jste její pravnučka a tak. Ve skutečnosti jsem její praneteř, řekla Adrienne. Vlastně jsme se nikdy nesetkali. Vy jste s ní někdy mluvila? Ne. Peggy se zatvářila, jako kdyby jí to doopravdy mrzelo. Několikrát jsem jí zahledla ve městě, ale nikdy jsme spolu nemluvili. Nosívala jsem na kliniku poraněné ptáky, když je někde našla, ale to bylo předtím, než jsem tu začala pracovat. Všechno, co se Adrian o své pratetě dozvídala, si protiřečilo nikdy neměla žádné hosty? Připravila pro tebe pokoj. Odháněla auta ze své příjezdové cesty? Zachraňovala zraněné ptáky. Informace si hrály v její mysli na přetahovanou a Lano hrozilo, že se každou chvíli přetrhne. Rozhodla se risknout to s upřímností. Myslím, že se v noci někdo potlouká kolem mého domu, ale dává si pozor, abych ho nezahlédla. Napadá vás, kdo by to mohl být? Je. Yeah. Peggy byla tak vzrušená, že málem spadla ze židle. Třeba to jsou duchové. Adrian nebylo do smíchu, ale přesto se pokusila poúsmát. Jo, to by mohli. Ale no, napadá vás někdo jiný? Peggy si opřela loket o stůl a bradu si dala do dlaně. Hm, páni, to fakt nevím. Pan Traskot se mě včera ptal, jestli jsme se už my dvě setkali, když tu byl. Má nádhernou mainskou mývalí. A slyšela jsem o sásce, kterou Suzy Delaneyová... Ta má koně a občas si spolu voláme. Když si uzavřela s Rachel, která chová králíky. O sázce. Peggy vypadala trochu rozpačitě. Vsadili se o. a to kdy Edith umře. Mně se to nelíbilo, víte? Myslím, že to bylo docela no. mor. mor. O... Jak se to řekne? Morbidní? Jo, morbidní a ošklivé. Ale paní Ešbernovou vlastně nikdo neměl rád. Už byla hodně stará a. No jo, no, vzdychla. Promiňte, o Ešbernu v tomhle městě vlastně každou chvíli někdo mluvil, ale neřekla bych, že by tím někdo byl nějak posedlý. To je v pořádku. Jsem opravdu vděčná, že se mi snažíte pomoct. Adrienne se už otáčela k odchodu, ale ještě se zarazila. Jane totiž naznačila nějaké možné aktéry nočních návštěv a i když si Adrienne neuměla představit, že by děti mohly být takhle vytrvalé, rozhodla se, že bude sledovat všechna vodítka, která má. Ještě jednu věc. Znáte Krautrovic kluky? No jistě. Mají dva pitbull teriéry. Adrian se nemohla zbavit pocitu, že Peggy lidi identifikuje podle jejich zvířat. A jaký jsou? Baví je dělat kanadské žertíky? Vlastně toho o nich moc nevím. Ale myslím, že by teď těžko mohli být v Eshbernu, pokud vám jde o tohle. Jsou oba celý týden u babičky ve městě. Kapitola 28. Klesající slunce. Adrian se několik minut jen tak procházela. Dobré zprávy o jejím laptopu ji potěšily, ale nedostatek odpovědí na ostatní otázky, které jí trápily, byl frustrující. Jediné, co chci vědět, je, jestli mě dnes v noci někdo nezavraždí v mé posteli. Chci toho snad moc? Slunce prošlo zenitem a začalo se pomalu klonit k horizontu. Adrian potřebovala být zpátky v Ashburn House před soumrakem, takže už se mohla v Ipsnu zdržet jen pár hodin. Mluvila se Sarah a Peggy, dvěma lidmi, které jejich povolání přivádí do styku s velkou částí obyvatel městečka, ale žádný pokrok to nepřineslo. A moc dalších použitelných společenských kontaktů v Ipsnu neměla. Zastavila se a rozhlédla se. Nohy ji zavedly k bance, která byla nedaleko veterinární kliniky. Vytáhla z kapsy peněženku. Bez laptopu neměla žádné zprávy o dosud neproplacených fakturách, ale mohla se alespoň podívat, kolik má vlastně na kontě peněz. Když odjížděla z domu své přítelkyně do Ešbernu, měla tam 3 dolary 49 centů. Adrian cítila, jak se jí tělem rozlévá úleva, když se z displeje bankomatu dozvěděla, že má na kontě přes 60 dolarů. To znamená, že faktura na nižší částku už byla proplacena, což řeší bezprostřední krizi. Vybrala peníze a začala v chůzi počítat, co všechno za ně pořídí. Na seznamu věcí, které potřebuje, toho měla hodně, ale dovolit si z toho mohla jen něco. Největší prioritou byl mobilní telefon. Zatím neměla žádný způsob, jak se v případě vážných potíží spojit s vnějším světem, a to byla hrozivá situace. Ve spíži měla potraviny ještě minimálně na pár dní. Bylo jí ale jasné, že by bylo moudré ještě nějaké přikoupit, dokud je při penězích. A potřebovala také něco na svou sebeobranu. Nůž byl lepší než nic. Ale moc by jí nepomohl, kdyby měl záhadný noční návštěvník pistoli, sekeru nebo jakoukoliv jinou zbraň použitelnou z větší vzdálenosti. Všechno ostatní na seznamu potřebných věcí, mimo jiné šampon, nové hračky pro Wolfganga a nějaké ponožky, na nichž by nebyly díry, bylo možno odsunout na dobu, než jí přijdou další peníze. Adrienne našla jediný ipsenský obchod s telefony díky instrukcím dvou mužů, hrajících šachy před místní kavárnou. Prodavač obrátil oči v sloup, když ho Adrienne požádala o pomoc, a tak jí nezbylo, než prolistovat katalog s nabídkou. I ta nejlevnější varianta by spolkla 55 dolarů z jejich 60. Zděsila se: Mít telefon je opravdu důležité ale nehladovět taky. Sakra, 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 sakra. Adrian nakonec z obchodu odešla s prázdnýma rukama. Přinutila se představit si ten nejhorší scénář. Šílený chlap se sikirou dobývající se do jejího domu a dospěla k pochmurnému přesvědčení, že telefon by ji pravděpodobně nezachránil. Policejní stanice byla v centru městečka, což znamenalo, že by to trvalo minimálně 20 minut, než by se objevila pomoc. To už by byla rozsekaná na kousky. Důležitější bylo obstarat si nějakou účinnou zbraň. Ideální by byla pistole, ale na pořízení zbrojního průkazu neměla ani čas, ani peníze v zadní části obchodu se smíšeným zbožím, ale nakonec našla druhé nejlepší řešení. Sprej s pepřovou náplní. Byl tak malý, že se vešel do kapsy, a měl tu výhodu, že dokázal útočníka zároveň paralizovat i oslepit. Nakoupila také hromadu jídla, levnou svítilnu, baterie a v rozhazovačné náladě přidala i plechovku kočičího žrádla pro Wolfganga. Po včerejší noci si to zaslouží. June, upovídaná mladá prodavačka, byla moc ráda, že si může s Adrian poklábosit o obyvatelích města. Bohužel jediné, co z jejího vyprávění vyplnulo, byl čím dál delší seznam lidí, kteří o Ashburnu někdy něco řekli. Nezdálo se jí, že by někdo o dům projevoval obzvláštní zájem a neslyšela nikdy nikoho mluvit o tom, že by jej chtěl vlastnit. Adrienne poděkovala a odešla z obchodu s posledními 15 dolary v kapse. Vzhlédla k obloze. Slunce klesalo rychleji, než jí bylo příjemné. Adrienne se vrátila na hlavní ulici a vešla do kavárny na rohu. Jídlo si nemohla dovolit, ale levné kafe by jí umožnilo na hodinu dvě se posadit. Vybrala si jeden z velkých stolů, sedla si zpříma, pozorně sledovala své okolí a každému, kdo vešel do kavárny, pohlédla do očí. Doufala, že alespoň někdo z návštěvníků kavárny bude Ashburnhaus zajímat do té míry, že se jí všimne. Zírat na naprosto cizí lidi bylo divné a nepříjemné. Ale fungovalo to. Během několika minut se u jejího stolu zastavil tělnatý chlapík ve středním věku s veselým Vy jste to nový děvče z Ashburnu, že jo? Adrian nadšeně odpověděla a pozvala ho ke stolu. Brzy se kolem nich schromáždila celá skupina hostů. Bylo jich tam tolik, že Adrian mohla jen tak sedět a poslouchat, jak si vyprávějí historky. Málo kdo mluvil o Ashburnu v dobrém, a pár jich zdráhavě přiznalo, že se jako děti připlížili až k verandě. I jakási žena s velkými brýlemi s obroučkami z rohoviny trvala na tom, že když jednou přecházela příjezdovou cestu, ucítila, jaký duch položil ruku na rameno. Byla to ta nejstrašidelnější věc, kterou jsem kdy zažila, prohlásila. Mráz mi běhal po zádech. Otočila jsem se a nikdo tam nestál. Jeden z mužů u stolu si pohrdlivě odfrkl. Pff, o Ashburnu můžeš říct všechno možné, ale rozhodně tam nestraší. Jak si můžeš být tak jistý, Johne? Po tom, co tam zavraždili ty nebohé lidi, by mě nepřekvapilo, kdyby v domě byla celá armáda duchů. Vysoký hubený muž jim vstoupil do řeči. Duchů nemůže být armáda. Duchů může být maximálně skupina, Oh, to je každýmu fuk, Jerry. Adrian vycítila, že se diskuze odchyluje od tématu a pokusila se to zachránit. Jak vlastně ta rodina zemřela? Nikdy jsem ten příběh neslyšela celý. Odpovědi ji zasypali jedna přes druhou. Byla to cholera. Sériový vrah je zabil ve spánku v jejich postelích, nikdy ho nechytili. Někdo jim nasypal jed do cukřenky. Zešíleli a pozabíjeli se navzájem. Slyšela jsem, že Editin otec prošel dům a postřílel je všechny dřív, než dokázali utéct. Adrian si dovolila nejistý úsměv. Aha, takže... <gud> Vypadá to tak, že vlastně nikdo neví, že? Tělnatý muž, který se u jejího stolu zastavil jako první, nespokojeně zabručel, jako kdyby vyslechl nevhodný vtip. Jsou to všechno jen upravené historky, které slýchávali jako děti. Neměli by zapomínat, že můj dědeček byl v té době policistou. Řekl bych, že jsem jeden z mála lidí ve městě, kdo znají skutečný příběh. Nikdy se mě na to ale nikdo nezeptal. Adrien se předklonila. Srdce jí tlouklo. Váš dědeček tam byl? Co o tom vyprávěl? No, říkal toho spoustu. V posledních letech trpěl čím dál silnější demencí, ale bydlel u nás, když to teprve začínalo, a často o tom vyprávěl. Hlavně o tom, jak to bylo sušované. Byla to první regulérní vražda v Ipsnu a ani on, ani jeho kolega nevěděli, co mají dělat. Dotýkali se tam předmětů holýma rukama, přemysťovali těla a ničili důkazy. Motalo se tam dokonce i pár lidí z Ipsnu, než přijeli posily ze sousedního města a převzali to. Děda vyprávěl, že si tenkrát nevěděl vůbec rady, ale že kdyby se mohl vrátit v čase, dal by si pár facek. Domníval se, že kdyby tenkrát nepoškodil důkazy, Mohli by vraha chytit. Takže to jednoznačně byla vražda. Adrian se ani nesnažila zakrýt vzrušení v hlase. Jste si jistá, že to chcete doopravdy slyšet? Muž se opřel dozadu, stiskl rty a snažil se jí odhadnout. Nerad bych vám způsobil noční můry. Upovídaná žena ho plácla do ramene, Nech toho, Gregu, a prostě nám to řekni. Greg zvedl obočí a rozhlédl se kolem. V koutě malé kavárny se tísnilo přes deset lidí. Někteří seděli, jiní stáli, ale všichni napjatě poslouchali. Sepěl ruce a propletl jejich prsty. No dobrá, když jste všichni tak zatraceně zvědaví, řeknu vám, co mi děda vyprávěl. Myslím, že mému otci nikdy nic z toho neřekl. V těch dobách lidé neradě mluvili o smrti. Myslím, že jim to nebylo příjemné. Proto, když se jejich děti ptali, vyprávěli jim jen ty absurdní polopravdy. Cholera, pane Bože! Žena, která předtím zmínila choleru, se zamračila. Jak už jsem říkal, dědeček byl v té době policista. Ve městě byly všeho všudy dva. Ibsen byl tehdy o něco větší, ale ne o moc. Když se Ešbernovi přestali objevovat ve městě, začalo se o tom mluvit. Byla to nejbohatší rodina v okolí, což vám možná nepřijde důležité, ale uvědomte si, že to bylo na samém počátku století. V lidech bylo pořád ještě zakořeněné přísné dělení na společenské třídy. Lordivé, vodové a kdo ví co ještě. Když dostavěli Ashburn House, byli Ashburnovi nejvýznamnější rodinou v okolí. A možná se nedokázali přizpůsobit 20. století tak jako jiné rodiny. Adrian si vzpomněla na editinu skříň plnou hedvábných černých šatů, které vyšly z módy už když byla ještě malé dítě. Greg se odmlčel, Napil se kávy a rozhlédl se po svých posluchačích, jestli jsou dostatečně napjatí. Takže když Ešbernovi přestali docházet do města, lidi si toho všimli a netrvalo to dlouho, než se jedna jejich přítelkyně sebrala a šla se k ním podívat, co se děje. Dědeček vyprávěl, že přiběhla na stanici a křičela «Sou mrtví! Oni jsou mrtví!» Ach, můj bože, jsou všichni mrtví. Prý s ní musel zatřást, aby z ní dostal, o kom to vlastně mluví. Sebrali se s kolegou a okamžitě se vypravili na Ashburn. I jakmile se přiblížili, přišlo mu, že tam ve vzduchu vysí něco špatného. Jako nějaký zápach, nebo pachuť, u níž si ani nejste jistí, kterým smyslem ji vlastně vnímáte. No tak, Gregu! pobízela ho ta upovídaná dáma. Přestaň to natahovat. Ale já to nenatahuju. Přesně takhle mi to vyprávěl. Chvíli na sebe upřeně hleděli, a pak Greg mávl rukou, jako že to není důležité. No, zkrátka. Děda říkal, že bylo tu krev cítit ještě dřív, než otevřeli dveře. A to, co našli uvnitř, bylo důvodem, proč se v průběhu posledních pár generací ten příběh tak změnil. Skutečnost byla tak děsivá, že ji v pravdivé podobě nechtěl nikdo ani vyprávět, ani poslouchat. Odmlčel se. Záměrně. Adrian stiskla pod stolem ruce, ale neudržela se. A dál? Ešbernovy byly roztrháni na kusy. Prakticky všechny místnosti v domě byly postříkány krví. Všude se váleli kusy těl. Dědeček se vyzvracel na utrženou paži. Vyprávěl, že to vypadalo, jako by se jeden z členů rodiny snažil uprchnout, ale byl dostižen těsně předtím, než doběhl ke dveřím. Halou se táhla rudá, krvavá stopa, kudy bylo tělo taženo zpátky do nitra domu. Paní Ešbernová, Editina matka, měla odtrhnutou celou spodní čelist. Jedna z obětí byla upálena zaživa. Srdce Charlesa Ešberna bylo nalezeno o tři místnosti dál než zbytek jeho těla. Dědeček říkal, a ne, Podíval se zpříma na tu upovídanou ženu. Teď si nic nevymýšlím. Že prý to tam vypadalo, jako kdyby někdo celý ten dům obřadně křtil krví. Všichni mu vyseli na rtech, ale fascinaci v jejich výrazu vystřídali odpor a pochybnosti. Vysoký hubený muž, který opravoval slovní spojení armáda duchů, byl zelený v obličeji. Grek se odmlčel a znovu se napil kávy. Zjevně si užíval dopad svého vyprávění. Aby to všechno bylo ještě horší, když Ashbernovi našli, byli mrtví už několik dní. Těla se rozkládala. Děda říkal, že ten zápach byl horší, než cokoliv, co si člověk dokáže představit. Pozvracel to tam prý celé od zhora dolů. Nebuď směšný, vstoupila mu do řeči ta upovídaná žena. Rozhodila rukama, jako by chtěla narušit nějaké kouzlo, kterým byly lapeni. Hlas měla řízný a rozzlobený, ale Adrian si všimla, že její obličej pokrývají kapičky potu. Jsi naprostý lhář, Gregu. Greg jen pokrčil rameny. Tohle je důvod, proč jste ten příběh nikdy neslyšeli tak, jak se odehrál. Lhali vám, vaši rodiče i vaši prarodiče, protože pravda byla příliš děsivá na to, aby ji někdo vyprávěl. Já tomu nerozumím. Adrian svírala hrnek v dlaních. Káva v něm pomalu chladla, ale ona se nedokázala napít. Jestli ty vraždy byly opravdu takhle příšerné a případ by zůstal nevyřešený, mluvilo by se o tom. Vydávali by se o tom knihy. Figurovalo by to v takových těch seznamech typu deset nejzáhadnějších nevyřešených vražd, které zaplavují internet. Lidé tenhle typ záhad milují. Greg nespokojeně zamručel, zvedl ruku a začal vyjmenovávat a počítat na prstech. Dobrá. Za prvé, v době, kdy byli Ashbernovi zavražděni, o internetu se nikomu ještě ani nesnilo. Zprávy se v té době šířily velmi pomalu. Ibsen byl malé městečko a jeho obyvatelé se nijak zvlášť nesnažili zaznamenávat jeho historii. A ty seznamy, o kterých mluvíte? Nemyslete si, že v nich najdete všechny zajímavé nevyřešené zločiny. Sakra, já bych řekl, že jich tam člověk najde jen zlomek. Papouškují pořád okola jen ty nejznámější. Kolik stovek tisíc se jich na světě stalo? a o kolika z nich v životě uslyšíte a kolik jich je odsouzeno schnít někde v oddělení nevyřešených případů na stanici čítající všeho všude dva policisty. Adrian neuměla odpovědět. Přesně tak. Pokračoval Greg a pokývl, jako kdyby vyhrál vášnivou debatu. Aby se zpráva mohla šířit, musí se o ní lidé napřed dozvědět. Masakr v Ashburnu se nikdy nerozšířil za hranice Ipsnu, nikdy se nedostal do oběhu a jeho místo na těch zmíněných seznamech zabrala nějaká vražda spáchaná ve městě, kde žil nějaký skutečný novinář. Vzdychl a protáhl si ramena. Rád bych to teď ale dověprávěl. Slibuju, že už jsme skoro na konci. Jak víte, Edith byla jediným členem rodiny Ashburnů, který masakr přežil. Byla zavřená ve skříni, pravděpodobně některým z jejich rodičů, a unikla té hrůze jen s několika škrábanci. Když ji našli, na nic nereagovala. Policie se jí pokoušela vyslechnout, ale neřekla ani slovo. Děda říkal, že byla v šoku. Myslím, že dnes by to diagnostikovali jako posttraumatický syndrom. Slyšela, jaký jí vraždí příbuzné, pak ji někdo zavřel do temné skříně, kde dva dny čekala, zatímco o pár metrů dál hnila těla členů její rodiny. Jak si Adrian v duchu představovala tu scénu, v hrudi se jí začala šířit ostrá, intenzivní bolest. Někteří z posluchačů si začali něco mumlat. Nevěřícně i rozlobeně. Greg ale pokračoval, jako by je vůbec neslyšel. Protože Edith byla jediným přeživším, přirozeně se stala hlavní podezřelou. Brzy ale byla podezření zcela sproštěna. Bylo jí pouhých osm let a skříň byla zamčena zvenku. To znamená, že musel být naživu alespoň jeden člověk, který ji tam ukryl. Týden na to ji poslali k jejím prarodičům. Těla příbuzných se sbírali a spálili. A případ šel k ledu. Nakonec ten příběh vymizel z paměti lidí do té míry, že se přestali na noc zamykat na dva západy a přestávali spát s pistolí pod polštářem. A teď tady sedíme uplynulo skoro sto let a najdou se lidé, kteří ze smrti rodiny Ešbernových viní choleru. Konec. To jsou ale uhozený keci Gregu. Upovídaná dáma měla obličej skřivený vstekem. Prolhanej pitomej bulvár. Vysoký hubený muž si odkašlal. Technicky vzato můžeš za bulvár označit jen masový sdělovací prostředek. Řečná dáma byla příliš naštvaná, aby se zmohla na odpověď. Otočila se, odhodila napůl dopitý kelímek s kávou do odpadkového koše a rázným krokem opustila kavárnu. Greg zvedl ruce v gestu říkajícím, co s tím? A také se postavil. Doufám, že jsem vám ten barák nezošklivil, řekl Adrian. Nebojte, když se tam Edith nastěhovala, Nechala celý interiér renovovat. Nové podlahy, nové stěny, sakum prask. Takže, jestli tam najdete nějaké divné skvrny, pravděpodobně to nebude krev. Mrkl. Pravděpodobně. Posluchači se začali rozcházet. Adrian měla pocit, že někteří z nich by si s ní rádi popovídali. Ale v hororový příběh všechny zneklidnil do té míry, že se potřebovali projít na čerstvém vzduchu, aby to vyhnali z hlavy. Možná měl Greg pravdu, říkala si Adrian, když dopíjela studenou kávu. Navzdory kručení v žaludku. Možná jsou některé příběhy prostě příliš strašlivé na to, aby se jen tak šířily světem. Kapitola 29. Důsledky Cestou z kavárny si Adrian povzdechla. Slunce bylo mnohem níž, než čekala. Nezbýval čas na další otázky a odpovědi, když si ale pospíší, stihne to na Ashburn do soumraku. Nemohla Gregu v příběh dostat z hlavy, zvláště pak obraz malé Edit uzavřené v naprosté tmě, zatímco kousek od ní někdo vraždí její rodinu. Cítila vztek, ze kterého se jí až dělalo špatně. Zjistila, že lidi z městečka nenávidí proto, jak lhostejní dokázali vůči její pratetě být. Vyloučení z jejich společenství, pomluvy, dokonce i zlá hloupá sáska, kdy Edit umře, to všechno jí jako ostré hroty bodalo vzadu v hlavě. Edith evidentně nebyla úplně v pořádku a zřejmě měla nedůtklivou paličatou povahu, ale komunita k ní mohla být laskavější. Pro Edit muselo být těžké žít v domě, kde zemřela její rodina. Takže proč vlastně? Ta otázka se objevila z ničeho nic a Adrian na ní neuměla odpovědět. Greg říkal, že Esbernovi byli bohatí. A Edith zjevně nebyla bez zpřízněných duší, když se jí ujali její prarodiče. Proč se tedy rozhodla vrátit se do Ashburn House? Eddie! Měla dokonce peníze na kompletní renovaci domu. A jestli tím vyčerpala svůj majetek, mohla ten barák prodat a přestěhovat se do menšího někam do jiného města. Eddie, počkej na mě, prosím! Adrienne se zastavila. Byla tak zabraná do svých myšlenek, že neslyšela ani hlas, ani kroky za sebou. Otočila se, mrkla. Po ulici k ní přibíhala Sarah s deskami v náručí. Oh, pane Bože, omlouvám se, neslyšela jsem tě. To je v pořádku, nic se neděje. Sarah ji dohonila, předklonila se a snažila se přerývaně popadnout dech. A, oh, páni... Jo, nevěděla jsem, že jsem tak z formy. A Jane po nás chce, abychom začali příští měsíc chodit na Pilates. To mě asi zabije. Adrian se rozesmála a poklepala Sarah po rameni. Ta mezi tím chytila dech. V pořádku žádný spěch. I když přece jen západ slunce se neodvratně blíží. Už jsem začínala mít pocit, že tě nenajdu. Sarah se narovnala a odhodila si rukou prameny vlasů z rudého obličeje. Myslela jsem si, že už si odešla domů. Chytila si mě právě včas, o co jde. Sarah stále popadala dech. Zdála se také velmi vzrušená. Když si odešla, musela jsem pořád přemýšlet o těch novinách s vyříznutými články. A tak jsem se zeptala Pem, jestli si nepamatuje, že by chtěl ten archiv někdo prohlížet. Pem pracuje v knihovně už, no, déle než jsem na světě. Byla překvapená, ale říkala, že ano, že je asi před deseti lety prohlížela Edit. Adrian nebyla tak překvapená, jak by čekala. Zjistila, že představit si Edit, jak sedí nad novinami se skalpelem a vyřezává ty články rychlým, přesným pohybem, jí nedělá žádný problém. Zajímalo by mě, na co je potřebovala. Sarah pokrčila rameny. Ptala jsem se Pem, proč nezůstala s Edit v místnosti. Znervozněla a řekla mi, že měla moc práce a že se mám starat o své. Myslím si ale, že měla s hrůzu a chtěla být co nejrychleji, co nejdál od ní. Promiň, že to ze sebe tak chrlím. Ne, ne, to je v pořádku. na mysl se pořád ještě snažila zpracovat nové informace. Jemně Sarah stiskla rameno. Jsem moc ráda, že si mi to řekla. To ještě není všechno, Sarah zvedla desky a na tváři se jí objevil nervózní úsměv. Napadlo mě, že se v době, kdy se Edith nastěhovala zpátky do Ešbernu, mohl v těch novinách objevit článek připomínající ta úmrtí. Uplynulo deset let a třeba by někoho napadlo ty vzpomínky občerstvit. Prošla jsem tedy noviny z té doby. Bohužel i tady se řádilo skalpelem. Edit evidentně stála o to, aby ten příběh zmizel v zapomnění. Už jsem to chtěla vzdát, když jsem objevila tohle. Otevřela desky. Uvnitř byl výtisk novin a Sarah jej otočila tak, aby na něj Adrian dobře viděla. Přečti si to. Je to z doby dva týdny potom, co se Edit nastěhovala do Ashburn House. Na Ipsonském hřbitově řádili zloději mrtvol. Rodina spojovaná s příšernou tragédií utrpěla další bolestnou ránu. Minulou středu mezi šestou hodinou večerní a sedmou hodinou raní vykopal neznámý zloděj mrtvol tělo Eleanor Ešbernové z jejího hrobu. Zprávce Hřbitova Stanley Horvat prohlašuje, že když zavíral hřbitovní bránu v úterý večer v 18.00, hrob byl ještě neporušený. Dalšího rána po příchodu na Hřbitov ale zjistil, že Elenořin hrob byl otevřen a pozůstatky někdo odnesl. Bůh ví, proč takovou věc někdo udělá, komentoval to pan Horvat. Byla mrtvá už deset let. Moc tam toho k odnesení asi nebylo, víte? Pachatel je zatím neznámý. Mnoha lidem přijde podezřelý fakt, že tělo bylo odstraněno tak krátce po návratu slečny Edith Ešbernové do města. Konstábl Blood uvedl, že dědičku vyslechl, provedl u ní domovní prohlídku a podle jeho nejlepšího přesvědčení nemá s krádeží těla nic společného. Vyšetřování dále probíhá. Adrienne si musela článek přečíst dvakrát, než se Sarah dokázala podívat do očí. Myšlenky se jí řítily hlavou takovou rychlostí, že žádnou nedokázala udržet. Není tady, kdo Eleanor byla. Editina matka nebo teta? To nevím. Mrzí mě to. Možná Beth by to věděla. Až se s ní potkám, zeptám se. Adrienne zavřela desky a vrátila je Sarah. Děkuju. Je to cený úlovek. Že ano, taky si to myslím. Sarah se usmála a přitiskla si desky na hruď. Musím to vrátit zpátky, než Pem zamkne knihovnu. Brzy se stav, třeba ještě něco najdu. Určitě přijdu. Adrian se podívala na slunce. Už klesalo za vrcholky stromů. Díky. Sarah zvedla ruku na pozdrav a rozběhla se zpátky ulicí. Adrienne se otočila opačným směrem, zvedla tašku s nákupem a dala se také do běhu. Zdržení mělo významný důvod, ale plánovaný pochod se díky němu změnil v divoký úprk. I kdyby se ten soumračný úkaz dnes večer nevrátil a modlila se, aby se tak nestalo, neměla chuť klopítat tmou mezi stromy v lese. Takže chybějící články měla na svědomí Edit. Proč? Dávalo by to smysl, kdyby se o ty zprávy lidé zajímali, četli by je a hovořili by o nich. Vypadalo to ale, že noviny ležely v knihovně nedotčeny od okamžiku, kdy je někdo instituci věnoval. To znamená, že edit se nesnažila nějakému problému zabránit, ale předejít mu? Bylo v těch článcích něco, co by ji mohlo nějak kompromitovat v souvislosti se smrtí jejich příbuzných? Na stezce lesem udýchaná Adrian přešla do rychlé chůze. Nemohla uvěřit tomu, jak rychle začala Edit podezírat. Záleží na tom, jakou sílu mají nepřímé důkazy. Edit byla jediným členem rodiny, který masakr přežil a odstranila důkazní informace z novin, což jí kompromituje. Greg ale řekl, že policie Edith vyřadila z okruhu podezřelých. Navíc si lze jen těžko představit, že osmileté dítě zabije a rozporcuje čtyři zdravé dospělé lidi. Denní světlo se proměnilo v pouhý soumračný přísvět, ale Adrienne postupovala rychle a záhy se ocitla u klikatých schodů do kopce. Vyskákala je nahoru, chvíli popadala dech a pak se dala zase do běhu. Tělo ukradené z hrobu, to je ale něco jiného. Vypadá to jako příliš velká náhoda, že zmizelo jen pár týdnů po návratu Edit do města. Pokud ovšem... Pokud nebyl v Ipsnu někdo, kdo chtěl Edit trápit. Vykopat z hrobu tělo milovaného člověka by byl strašlivý, ale účinný způsob, jak toho dosáhnout, bylo čím dál hůř vidět. Adrian se držela klikatící se stezky, jak nejlépe uměla, ale v soumračném přísvitu bylo čím dál těžší rozeznat i to nejbližší okolí. K domů jí chybělo jen nějakých pět minut chůze, když zjistila, že sešla z cesty. Otočila se, sklonila se k zemi a pátrala po stezce. Najednou je taková tma. Kolik času uplynulo od západu slunce? Minuta, dvě? Pocit úzkosti ji přiměl rychle mělce dýchat. Pokoušela se vrátit po vlastních stopách, ale ztratila pojem o tom, odkud přišla a tudíž nevěděla, kudy se vrátit. mi je na vrcholku kopce. Dokud jdu nahoru do svahu, nemůžu ho minout. Pokud ovšem neskončím až na tom horském hřebenu. Nad hlavou jí z koruny stromu vyletěl pták. Vířil prostorem, mával křídly a rozčíleně křičel. Adrian se zarazila. Stála tam schrbená, tašku s nákupem tiskla k hrudi. Čekala, že každou chvíli vyžene ten soumračný úkaz z hnízd i ostatní ptáky. Nestalo se ale nic. Rozhlédla se kolem sebe. Na les padla tma. Už druhý den za sebou se při soumraku nic zvláštního nestalo. Díky bohu. Teď už nemusela nikam spěchat. Adrian v klidu prohrabala nákupní tašku, aby našla baterku, kterou si v městečku koupila. Roztrhla obal a vložila do ní baterie. Nebyla nijak velká, dala se nosit na kroužku s klíči. Ve srovnání s velkými, drahými svítilnami v obchodě vycházel z téhle jen úzký a slabý paprsek světla. Byla ale malá a šikovná, a kdyby zase přestala jít elektřina, byla mnohem vhodnější než petrolejka. A na to, aby jí posvítila na cestu lesem, úplně stačila. I když teď měla světlo, musela dál postupovat opatrně. Měsíc už byl asi v úplňku, ale pletivem větví neprošlo z jeho jasu takřka nic a země, po které kráčela, byla plná kořenů, větví a rostlin. Několikrát se jí stalo, že jí noha zapadla do prohlubně, která se skrývala pod hromadami zetlelého listí. Dení ptactvo bylo víceméně sticha, ale noční tvorové se probouzeli k životu. Za sebou slyšela celou kolonii komunikujících netopírů a z nitra lesa se ozvalo vysoké, kvílivé zavití, které připisovala lišce. Adrian si už už začínala dělat starosti, že minula ten pravý kopec a zahajuje výstup na horský hřeben, když si všimla, že jí obklopují tmavší, nemocně vypadající stromy, které měla spojené s okolím Ešbernu. Začala dýchat uvolněněji a přidala do kroku. Něco se pohnulo ve tmě vedlení. Namířila tam baterku. Úzký paprsek přejížděl po propletenci olistěných větví a stínů, ale živého tvora tam neodhalila. Olízla si sucherty a pokračovala v chůzi leknutí v ní zanechalo dojem, že není v lese sama. Nemohla se ho zbavit. Začala si představovat, že slyší praskání listí jen pár kroků za sebou, smíšené s tichým, přerývaným dýcháním. Otočila se a pomalu přejela prostor za sebou světlem baterky. Pátrala mezi zlehka se vlnícími větvemi a popínavými stvoly tam. Matné zalesknutí oka. Zamířila tím směrem paprsek světla, ale nic tam nebylo. Začala se potit. Tlukot srdce jí rezonoval v hrudním koši. Adrian nepřestávala světlem i pohledem propátrávat les kolem sebe a zároveň se snažila v tašce mezi potravinami nahmatat sprej s pepřovou náplní. Nalevo od ní praskla větev. Logika vyletěla komínem. Adrian se otočila, klopítla, vyrovnala to a znovu se rozeběhla. Světlo se komíhalo, jak máchala rukama a přerývaně osvětlovalo okolí. Dělala příliš mnoho hluku na to, aby mohla zaslechnout, jestli ji někdo pronásleduje. Už dávno rezignovala na směřování nahoru do kopce. Byla jí dobrá každá mezera mezi stromy, kterou rozeznala. Šlo jí jen o to, aby co možná nejvíc zvětšila vzdálenost mezi sebou a pro následovatelem. Noha se jí zamotala do nějaké popínavé rostliny. Vykřikla, upadla a skutálela se z mírné stráně. Cítila, jaký bodají ostré konce větví. Praskot a šustění listů ji připomínaly zvuky bouře. Měla pocit, že jí praskne srdce. Pak se ale najednou zastavila. A svět se opět uklidnil a zmlkl. Asi minutu zůstala bez pohnutí. Oči měla zavřené a soustředila se na své okolí. Do nosu ji udeřil těžký zápach rozkládajícího se listí. Nad hlavou se jí nervózně rozkřičela sova zjistila, že na rozdíl od předchozí, hustě zarostlé části lesa, tady ji neobklopují ani větve, ani křoviny. Zvedla hlavu, otevřela oči a zjistila, proč. Její pád skončil na palouku. Spleť větví nad její hlavou tu byla řidší a propouštěla měsíční světlo, které dopadalo na zem v šikmých, úzkých, chladně modravých paprscích. Některé z nich dopadaly na náhrobní kámen. Vypadal v jejich přísvitu, jako by sám zářil. by to v pro jednoho. Adrian opatrně vstala. Snažila se zjistit rozsah škod, aniž by spustila oči ze svého okolí. Bolelý kotník. Vymkla si ho, ale naštěstí ne vážně. Mohla se o nohu opřít. Baterka ležela za ní. Její světlo dopadalo na kmen nějakého stromu. Nákup byl roztroušen kolem, jak se postupně sypal z nákupní tašky. Zvedla baterku a zatřásla taškou, aby mohla nahlédnout dovnitř. Zbyly tam jen dva kelímky instantních nudlí, takže tašku položila a začala prohledávat okolí. Pomalu přejížděla světlem baterky po zemi a hledala povědomé tvary a barvy mezi úlomky větví a listím. Když našla nějakou součást nákupu, hodila ji směrem k tašce. Přestala teprve, když narazila na pepřový sprej. Roztrhla obal a sevřela nádobku v ruce. Nevážela skoro nic a přesto jí dodala sebejistoty. Adrian tam pár minut jen tak stála a čekala, až se jí uklidní puls. Jen klid. Její hlas zněl divně. Byl tenký a slabý a zdálo se, jako by jej okolní lesy pohlcovaly. Odsud je to domů už jen minutu. A vím, kudy jít. Bude to v pohodě. Vrátila se k tašce, naházela do ní zpátky všechno, co našla a navlékla si ji na paži až k loktu. Měla pocit, že jí ještě chybí pár balíčků jídla, ale ty tu jistě vydrží do rána. Opět se ozval zvuk zlomené větve a Adrian ve stresu ustoupila dál do středu palouku. Pokusila se přesvědčit samu sebe, že větve se lámou každou chvíli sami od sebe, že se k ní nikdo nemůže přiblížit, aniž by ho slyšela a že jí pepřový sprej uchrání před čímkoliv, co se skrývá ve tmě kolem. Ta primitivní, instinktivní část její osobnosti na ní řvala z plných plic, ať Okamžitě uteče. Les byl strašidelně tichý. Od pokřiku sovy před několika minutami nezaslechla jediný zvuk. Žádní netopíři, žádní ptáci, dokonce ani žádný hemis. Bylo to děsivě podobné tichu, které nastávalo pár minut předtím, než začal ten zvláštní úkaz za soumraku. Obrátila se zpátky na palouk. Zoufale se snažila zorientovat a najít nejkratší cestu domů. Zářící náhrobek přitahoval její pozornost a Adrian se zamračila, když přistoupila blíž. Na stínu vrhaném náhrobkem bylo něco divného. Byl dlouhý a tmavý, ale neodpovídal úhlu ostatních stínů v dohledu a byl také mnohem tmavší, než by měl být. Když se Adrian zastavila na jeho kraji, naskákala jí na pažích husí kůže. Pokusila se polknout, ale hrdlo jí odmítlo fungovat. Vůbec totiž nestála na kraji stínu. Před ní zela v zemi hluboká černá Díra. Hrob někdo vykopal. Kapitola 30: Vykopaná. Zvedla oči k náhrobnímu kameni E. Ešbernová. Byla zapomenuta, ale neodešla. Náhrobek byl příliš starobilý, aby mohl patřit Edit, ale klidně mohl být z času Ešbernského masakru. Eleanor. Mohl ale také být přesně z doby, kdy o pár desítek let později někdo vykradl hrob na hřbitově. Adrian si navlhčila rty. Kousky skládanky zapadly na místo, ale to, co z toho vyplývalo, jí mátlo ještě víc. Kdo ten hrob vykopal? Hlína byla rozházená po celém palouku. Byla suchá. Muselo k tomu dojít minimálně před několika hodinami. Proč? Její mysl pátrala po odpovědi, ale žádnou nenašla. Nepřišla na jediný důvod, proč vykopat ten hrob, když z těla nemohlo nic zbít a jediný člověk, pro kterého by to mohlo mít nějaký význam, byl mrtvý. Pokud ovšem, byl to trochu divoký nápad, ale nemohla se ho zbavit. Pokud Edith nebyla přece jenom pohřbena tady, pokud by projevila přání být pochována vedle ostatků své matky, bylo by splněno? Ve velkém městě pravděpodobně ne, ale v nevelkém Ipsnu, kde každý každého zná. Listí zapraskalo, jako kdyby ho přimáčkla těžká noha. Adrian se otočila a pomalu opatrně zamířila baterkou na okraj lesa. Stála tam nějaká žena. Bradu měla vystrčenou, pohled upřený na Adrien. Ne, nebyla to žena. Mrtvola. Ocelově šedé vlasy za ní vlály v přízračně dlouhých, z cuchaných pramenech. Její pokožka, stará, potažená hlubokými vrázkami, byla stále ještě pokrytá hlínou z hrobu. Byla nahá, ale tělo bylo tak zkroucené a zdeformované, že šok z nahoty ustupoval hrůze z toho, jak fyzicky vypadala. Smrt k ní nebyla laskavá. Údy měla skřivené a i její páteř byla nepřirozeně zprohýbaná. Pod kůží jí vystupovaly kosti. Kyčle jí napínaly kůži a plochá, povyslá ňadra marně zakrývala ostré tvary hrudního koše. Adrian klopítavě ustoupila dozadu. Nohy jí stuhly. Mysl naplňoval děs nedokázala z mrtvé ženy spustit zrak. Edith se nijak nestyděla ani za svou nahotu, ani za zdeformované tělo. Držela hlavu zpříma a z jejich přivřených očí vyzařovala mocná, sebejistá arogance. Ty oči byly jako vybělené, postrádaly panenky i duhovky a přesto působily ostražitě a vnímavě. Vydechla. Ten krákavý a chřestivý zvuk pronikal Adrian až do morku kostí. Pokusila se dát na útěk. Váha nákupní tašky ji překážela a tak ji odhodila. Jakž takž si uvědomovala, že by neměla upustit baterku a pepřový sprej. Nohy jí ale nefungovaly tak, jak by chtěla. Jakoby se pletly jedna druhé do cesty. Klopítela a divoce máchala pažemi, jak se snažila udržet rovnováhu. Jediným pohledem přes rameno si ověřila, že je pronásledována. Vypadalo to, že Edith nijak nespěchá. Kráčela dlouhými, trpělivými kroky, zdůrazňujícími nepřirozený tvar končetin. Adrian se přinutila hledět zase dopředu a soustředila se na rychlost a na to, aby správně střídala nohy. Pěti kroky se ocitla mezi stromy. Les se jí snažil zpomalit, ale ona mu to nedovolila. Mezi bolestivými ostrými nádechy, které jí pálily v krku, slyšela, jak se Edith za ní pohybuje. Mrtvé tělo vydávalo zvláštní, klapavý zvuk. Jako kdyby v jeho kloubech už chyběla chrupavka a kosti o sebe při každém kroku dřely. Adrian se modlila, aby běžela správným směrem. Cesta vedla vzhůru, což dávalo zabrat jejím rozechvělým svalům a každý nádech jí pálil v plicích. Strach a adrenaliny ji udržovali v pohybu. Nutili ji, aby každý krok byl co nejdelší a každé zahnutí za strom co nejrychlejší. Větve ji bodali do obličeje a do paží. Nohy ji bolely od toho, jak skoro pokaždé špatně došlápla. Spomalit ale nemohla. Klapání znělo čím dál blíž. Jak je to možné? Vždyť jenom kráčela. Adrian riskla ohlednutí přes rameno. Vyjekla, když zakopla o a zavrávorala dopředu. Využila energii pádu, nějakým zázrakem se udržela na nohách a pokračovala rychle dál bez ohledu na to, jak intenzivně svaly protestovali. Zahlédla mrtvou ženu jen na zlomek vteřiny, ale to, co uviděla, se jí vtisklo do paměti a odmítalo ji to opustit. Edit se hnala za ní. Uháněla po všech čtyřech. Její pokroucené tělo se zmítalo, jak se snažila prosmeknout mezi stromy. Rukama i nohama se odrážela od kmenů, větví a kořenů, aby se vymrštila dálku předu. Hlavu měla vstyčenou, oči upřené na Adrian, ústa doširoka otevřená v hladovém úšklepku. Stromy se rozestoupily, a Adrian se náhle ocitla na otevřeném prostranství. Přímo před ní zakrýval hvězdy Ashburn House, její útočiště. Rozeběhla se k němu. V duchu žadonila, aby ji tam nohy donesly, aby srdce vydrželo ještě pár dalších úderů. Pronikavá, pálivá bolest se jí zařízla do kotníku. Adrian upadla a baterka i spray odlétly mimo její dosah. Příliš pomalá. Nervy měla napěté k prasknutí a chtělo se jí smát. Příliš pomalá, příliš pomalá. Otočila se ke zdroji té bolesti. Nic tu nestínilo, takže studené měsíční světlo neúprosně zalévalo celou scénérii. Edit přikrčená a vypadající spíš jako nějaké kožnaté zvíře než člověk, zarývala zuby přes látku džínu do Adrieni na kotníku. Dlouhé, kostnaté prsty mrtvé ženy svíraly Adrienin nárt a lítko, aby se nemohla vytrhnout. Editina kůže byla na dotek studená, jako kdyby právě vylezla z lednice a z toho se Adrian dělalo špatně nejvíc. Hnusilo se jí to víc než vyčnívající kosti, víc než matné, krhavé oči, víc než zažloutlé zuby vyčnívající z takřka neexistujících dásní. Adrian sebou trhla, stočila se na zemi a pokusila se kopnutím osvobodit. Edith se ještě pevněji zakousla do její nohy, zuby zajeli hlouběji. Adrian vykřikla. Zvrátila hlavu dozadu a uviděla Ashburn. Byl jen deset kroků od verandy, která jakoby ji vyzývala. Nabízela jí záchranu, ale jen pokud si ji vybojuje. Ještě blíž než vytoužená veranda, ale ležela na zemi malá, červenobílá nádobka z umělé hmoty. Adrian se natáhla, dotkla se pepřového spreje a sevřela kolem něj prsty. Stisk editiných čelistí byl čím dál silnější, bolestivější. Adrian po noze tekly pramínky krve. Měla pocit, jako by končetinu ponořila do kyseliny. Namířila sprej na editin obličej a zmáčkla. Dokonce i v chladném přísvitu měsíce viděla, jak sprej zasáhl obličej mrtvé ženy. Editin stisk povolil, zuby opustili Adrianin kotník a útočnice zvedla hlavu. Adrian čekala na bolestivý křik, ale neozvalo se nic. Kapičky pepřového rostoku stály na vybělených očích mrtvé ženy, které ani nemrkly. Nebolí jí to? Samozřejmě. Nemůže. Je mrtvá. Pepřový rostok Edith zmátl, ale nijak ji neublížil. Opět obrátila svou pozornost ke krvácejícímu kotníku. rty jí vyjel dlouhý černý jazyk, kterým olízla horkou rudou tekutinu, kterou měla rozmazanou po ústech. Mrtvé oči se jí zaleskly a znovu se soustředila na krví promočené džíny. Prosím! Adrian se pokoušela vytrhnout ale prsty jí svíraly tím pevněji, čím víc s sebou cukala. Pust mě, Edith, prosím! Mrtvé tělo stuhlo. Obličejem, pokrytým vrázčitou kůží, proběhl šok. Adrian využila tu chvilku zaváhání a použila jedinou zbraň, která jí zbývala zvedla nezraněnou nohu, vložila do ní veškerou svou sílu a mrtvolu nakopla. Teniska zasáhla Edit do čelisti a zvrátila její hlavu do strany. Sevření prstů povolilo. Editin krk se hrozivě skroutil. Za normálních okolností by dávno praskl. Obratle hrozivě vystupovaly pod kůží na krku se hlava začala zase vracet zpátky, usadila se v původní poloze a vybělené oči se upřely na Adrian. Ta neváhala ani okamžik. Jakmile povolilo sevření prstů, ucukla z Editi na dosahu a z posledních sil se napůl odplazila, napůl odkulhala k verandě. Klapavý zvuk oznámil, že ji Edit pronásleduje. Noha byla poraněná, takže Adrian křičela bolestí, ale z posledních sil se zapřela. Bylo jí jasné, že musí tu bolest potlačit, musí ji ignorovat a překonatý. Jedině tak má naději na záchranu. Klapavý zvuk už byl zase blízko. Cítila ty kostnaté prsty toužící ji sevřít, zuby lačnící znovu se zakousnout. To už ale překonala horní schod verandy, Doplazila se ke dveřím a natáhla ruku po klice. To slovo znělo jako mrtvé větve, narážející jedna do druhé. Pach rozkladu byl neuvěřitelně silný. Klika se neotočila. Když ráno odcházela, zamkla za sebou dveře. Adrian zoufale zaúpila a snažila se co nejrychleji vytáhnout klíč z kapsy. Ucítila dotyk těch prstů. Ucukla, ale prsty ji nesevřely. Cítila je na kůži nohou. Přejížděli po ní a dloubali ji do svalů, jak se Edith snažila po ní vyškrábat výš. Klíč už byl v zámku, ale vsunula jej šikmo a nešlo jim otočit. Mrtvé tělo na ní spočívalo. Pach byl neúnosný. Jejího ucha se dotkly rty. Chladné. Vlhké a hníjící. Lituj. Edith. Zašeptala mrtvá žena. Dveře se otevřely. Adrien se prosmekla dovnitř. Edity chtěla následovat. Měsíc se odrážel v jejich vyvalených bílých očích. Adrien ale kopnutím dveře přirazila. Ozval se příšerný praskavý zvuk, když deska dveří narazila na Editin obličej. Adrien ale kopala dál a dál, až se jí podařilo dveře zabouchnout a zastrčit závoru. Ozvalo se tiché. Pravidelné škrábání, když se Edith pustila do dveří nechty. Adrian chtěla takhle zůstat ležet navždy. Jen zavřít oči a už se nikdy nemuset pohnout. Škrábavý zvuk se přesunul po desce dveří výš. Edith se postavila. Adrien se překulila, trhla sebou, jak jí to zabolelo, a zamkla. Klika sebou cukla, jak se jí Edith snažila otočit, a pak se na sklo okénka po straně přitiskla bledá špinavá ruka. Za rukou se objevila hlava a jedno vyvalené oko hledělo skrze sklo a upíralo na Adrien svůj odpudivý pohled. Edith tam chvíli stála a pak se ztratila z dohledu. Na skle zanechala obrys své ruky z vysrážené vlhkosti. Kapitola 31. Noc v úkrytu Adrian se probrala a okamžitě zatoužila potom, aby to vůbec nedělala. Bolelo jí celé tělo. Nejhorší byla noha. Adrian byla pokrytá zasychající krví a hlínou a měla pocit, že je rozcupovaná na kousky. Ve spánku jí ale bránila celá řada dalších bolístek. Škrábance od větví, unavené, přetažené svaly, tupá, ale vydatná bolest hlavy ze stresu a cukání v hrudníku, způsobené přetíženým srdcem a vyčerpanými plícemi. Byla pořád tma. Skrz obdelníky oken po stranách dveří dopadalo do haly měsíční světlo. Všechna světla byla zhasnutá. Adrien se pokusila polknout. Příšerná kyselá pachutí připomněla, že se pozvracela těsně před tím, než omdlela. Kolem nohou se jí míhal nějaký hunatý předmět. Adrien musela chvíli zaostřovat, než zjistila, že je to Wolfgangův ocas. Něco strčilo do její bolavé nohy a ona zaúpěla. Jdi pryč, Wolfe. Zakazuju ti mě jíst, dokud nejsem mrtvá. Wolfgang na ní upřel své modrozelené oči a nevinně zamroukal. Adrian natáhla bolavou ruku a poškrábala ho na hlavě. Už odešla, kamaráde, zašeptala. Wolfgang vypadal klidně. Adrian doufala, že je to dobré znamení. Už jednou ji přece před přítomností mrtvé ženy varoval, ne? Podívala se na dveře a okna po jejich stranách. Pořád si dokázala přesně vybavit ruku přitisknutou na skle hned pod vypouleným okem. Chtěla vejít dovnitř. To byl jediný důvod, proč mě nezabila. Abych ji vpustila do domu. Adrian se opřela o zeď. Všechno jí bolelo. Bylo jí chladno a cítila se mizerně. Hlavu měla plnou myšlenek a neměla energii se jim věnovat. V Ashburnu straší. Poposedla a pokusila se zjistit, jak to vypadá s její nohou. Viděla jen krev, potrhanou látku a hlínu. Světla bylo příliš málo. Nemám telefon. Nemám laptop, nemám jak se spojit s kýmkoliv ve městě. Natáhla ruku nad sebe a jela jí pozdě, dokud nenarazila na vypínač. Otočila jím, ale žárovka na stropě nijak nereagovala. No jistě. A nemám ani světlo. Baterku upustila venku a že by otevřela dveře a šla jí hledat, to nepřicházelo v úvahu zaúpěla a pokusila se postavit. Opírala se o stolky a další nábytek v hale a belhala se dál. Kotník bolel jako čert, dokonce i když se o něj neopírala. Doskákala ke schodům, kde stála na stolku lampa. Když zapalovala knot, opírala se čelem o skroucenou tapetu na zdi. Knot vzplál a halu zalila zlatavá záře. Adrien počkala, až se světlo stabilizuje a vydala se poskokem zase zpátky. Wolfgang s ocasem jako tancující péřová prachovka kráčel za ní v těsném závěsu. Měl hlad. Když vešli do kuchyně, vydával tiché zvuky, ve kterých se mňoukání mísilo s předením. Ještě minutku. Buď trpělivý, kamaráde. Adrian položila lampu na stůl, naplnila konvici vodou a dala ji vařit. Ze skříně vyndala misku a v šuplících našla nějaké utěrky. Přičichla k ním. Byly trošku zatuchlé, ale vypadaly čistě. Usedla na nejbližší židli, položila lampu na podlahu a sehnula se, aby si prohlédla zranění na noze. Vypadalo to strašně. Zatnula zuby a sundala si tenisku. Krev natekla i do ní. Nasáklou ponožku si Adrien stáhla také a odhodila ji stranou. Zásuvky byly dost blízko, aby do nich dosáhla, když se nakloní za židle. Po chvíli hledání našla kuchyňské nůžky na štípání kostí. Ustřihla jimi nohavici džínů pod kolenem. Natáhla se pro konvici, ale voda byla pořád studená. Samozřejmě. Když nejde elektřina, těžko tu vodu uvaří. Dobrá. Bude muset pracovat s tím, co má. Adrian nalila vodu do misky, namočila do ní utěrku a začala si nohu omývat. Když skončila, těžce se opřela o opěradlo židle. Přerývaně dýchala a tváře měla zmáčené slzami. Plán vyčistit si rány vypadal ze začátku jednoduše. V akčních trhácích to herci dělali každou chvíli. Syrová skutečnost ale byla mnohem ošklivější a vyžadovala spoustu slz a naříkání. Jsem jak malé dítě, řekla Wolfgangovi. Ten čekal ve dveřích. Mával ocasem a postupně ho opouštěla dobrá nálada, když zjistil, že jeho krmení není Adrieninou prioritou. Rozhodně mi nedávej roli v nějakém filmu o přežití v Divočině. Neobstála bych ani dvacet minut. Wolf otevřel tlamičku a tiše žalostně zamňoukal. Adrien si povzdychla: Dobrá, dobrá, já vím, už to bude. Vzala tři čisté, suché utěrky a ovázala si jimi kotník. Měla minimální zkušenosti s ošetřováním zranění, ale rány naštěstí nebyly příliš hluboké. Místo poranění bylo oteklé a zarudlé a kdyby to s čištěním přehnala, rána by mohla začít zase krvácet. Věděla, že největším rizikem je infekce, ale neměla žádné léky takže jí nezbylo, než poranění ovázat nejlépe, jak dokázala, a počkat, dokud se nedostane do nemocnice. Slyšela, že lidská ústa obsahují obrovské množství bakterií a radši si ani nechtěla představovat, jak je tomu s ústy mrtvoli. Adrian ta myšlenka přiměla k slabému, přiškrcenému po usmání. Nemůžu uvěřit, že jsem existenci ducha přijala tak snadno. Žádní přece neexistují. Pane Bože, vždyť je to celé naprosto šílené. Dokončila improvizovaný obvaz a zvedla se. O poraněnou nohu se stále nemohla naplno opřít, a tak v jedné ruce nesla lampu a druhou se opírala o nábytek a stěny. Skákala po jedné noze a nakonec nějak dorazila z kuchyně až do obývacího pokoje. Wolfgang byl jako vždy, když šlo o jídlo bez sebe. Otíral se jí o nohy a celá situace hrozila tím, že Adrian upadne dřív, než mu zvládne dát nažrat. Adrian už dávno vzdala hlídání štíhlé linie svého kocoura a vyprázdnila do jeho misky celou plechovku. Byla toho hora a po stranách to přepadávalo, Sledovala, jak kocour zabořil tlamičku do té hostiny a vzdychla. Když nic jiného, kdyby se mi něco stalo, budeš mít alespoň dost žrádla, než tě tu najdou. Pokud tě ovšem dřív nedostane edit. Adrianinou myslí bleskla následující představa. Volfa, který kňučí a svíjí se, Pevně svírají dlouhé kostnaté prsty a Edith se zakusuje do jeho kožichu. Adrienne se předklonila, přesvědčená, že bude zase zvracet. V jejím žaludku ale už nic nezbylo. Zůstala sehnutá, rukou se opírala o piano a přerývaně bolestivě dýchala. Wolfovi nikdo ubližovat nebude. To nedovolím. Pozorovala kocoura jak jí. Mrkla, aby ulevila pálícím očím. Při pokusu utonout v té hromadě jídla se jeho chlupatý ocas šťastně chvěl. Adrian se roztřeseně nejistě usmála. Měla k Wolfgangovu životnímu stylu spoustu připomínek, ale z celého srdce ho milovala. Jednoho deštivého podzimního odpoledneho našla jako zmuchlaný, napůl utopený uzlíček mokrých chlupů u kraje silnice. Byl ještě kotě a byl tak podvyživený, že to nemohla skrýt ani jeho hunatá srst. Pamatovala si, že zůstala vzhůru ještě dlouho po půlnoci a pozorovala kotě s jeho právě nad bříškem. Slíbila si, že už nikdy nepozná hlad. A podívej, kam až jsme to dopracovali, cvalíku, řekla láskyplně. Jedno ucho se natočilo jejím směrem, ale Wolfgangovy priority byly v tu chvíli nastaveny jednoznačně. Místnost působila příliš ponuře a okna byla příliš temná na to, aby se Adrian cítila příjemně. Přešourala se ke krbu, Přitáhla si křeslo tak, aby mohla nohu nechat ve vzduchu a začala připravovat oheň. Zaměstnalo jí to ruce, mysl nikoli. Tak v Ešbernu doopravdy straší. Představte si to. Ty pověsti, kterým se všichni vysmívali, se nakonec ukázaly být pravdivé. Nebo si alespoň myslím, že tu straší. Není to zrovna ukázkový typ ducha. Je mrtvá to ano, ale průhledná ne. Je hmotná. Ničím nepřipomíná ty kulovité objekty, chladné body a záblesky světla, které ukazují v televizních pořadech. Přidávala klacíky do začínajícího ohinku a sledovala, jak je plameny olizují a mění je na popel. Vypadá spíš jako zombie, je nemrtvá a chutná jí maso. Ale ani to neodpovídá úplně. Zombí jsou tupé. To Edith rozhodně nebyla. Mluvila, pepřový sprej jí vyvedl z míry a chtěla se dostat do domu. Adrian vzdychla a přiložila do krbu nové polínko. Poodsunula křeslo, aby jí oheň tak nepálil. Po chvíli za ní přišel Wolfgang, Strčil jí hlavou do zdravého leně a uvelebil se jí na koberci u nohou. Ať už se s Edith stalo cokoliv, byla nějakou dobu mrtvá. Nebo je možná mrtvá pořád, ale nepřestala se pohybovat. A pronásledovala mě. A poranila mě. Proč? Navzdory obecnému názoru obyvatel Ipsnu si Adrian svou pratetu představovala jako možná trochu svéráznou, ale dobromyslnou osobu, která toužila po své rodině stejně jako Adrian sama. Ale to, co Adrian zprvu pokládala za vstřícná znamení, že se stala dědičkou Ashburnu a že tu měla připravený pokoj, najednou začalo nabývat ponurého významu. Dobrá, Předpokládejme pár následujících věcí. V prvé řadě, že to tělo venku je Edith. Musí být. Má odpovídající věk. Má odpovídající účes a reagovala na to jméno. Jestli to tělo patří Edith, patří jí velmi pravděpodobně i ten hrob. Předtím jsem tu možnost vyloučila jen proto, že ten náhrobní kámen byl několik desítek let starý. Co když si ale vlastní hrob připravila ještě jako mladá? Co když se hrob nachází na speciálním místě, začarovaném tak, aby tam zesnulí vstali z mrtvých? Otvrkla a protřela si oči přes zavřená víčka. Není to tak dlouho, co jsem se smála sama sobě, když mě něco takového bytě napadlo. Je úžasné, jak vás zápas smrtvolou změní, ještě včera jsem ani nevěřila na duchy. A teď? Kledby, rejdiště duchů, lochneská příšera, cokoliv. Jen houšť, uvěřím všemu. Adrian se v křesle zavrtila. Kvůli všem těm zraněním a bolestem bylo pro ní těžké najít pohodlnou polohu. A vířící mysl to jen zhoršovala. Předpokládejme, že tohle všechno je pravda, to by ale znamenalo, že je velmi pravděpodobné, že je Edith odpovědná za vraždy svých příbuzných a za exumaci Eleanor Ashbernové. Možná, že tyhle všechny souvislosti Edith nějakým způsobem přivedly zpátky na svět. Pravděpodobně v důsledku nějakého satanistického rituálu. Zároveň by to všechno naznačovalo, že Edith není moc hodný člověk. Adrian se zamračila na svou nohu. Krev barvila osušky do růžova. Ne, že by to bylo nějaké zvláštní překvapení, ale jestli to všechno je opravdu takhle, musím akceptovat, že mě sem Edith vlákala z nějakého důvodu. Připravila pro mě pokoj. Odkázala mi dům v závěti. A to všechno jen, aby ve mně vzbudila falešný pocit bezpečí, zatímco se vyhrabávala z hrobu. Ale proč já? Potřebuje mě, aby dokonala nějaký zvrácený rituál, kterému už padl za oběť zbytek rodiny? Je to proto, že jsem členkou její rodiny? A nejen obyčejnou, jsem její jediný žijící pokrevní příbuzný. To v tom zřejmě hraje významnou roli. A zase ta vzpomínka. Zuřící bouře a kapky dopadající na její paže, když jí matka, s vytřeštěnýma očima, rozmazaným líčením a kapkami krve na tváři, odnáší pryč z Ashburnu. To má určitě nějakou souvislost s tím, co se teď děje. Co tenkrát Edith provedla? Pokoušela se mi ublížit? Nebo mé matce, nebo oběma? Adrian si pamatovala, jak jí matka vhodila do auta a zabouchla za ní dveře. Pozorovala Ashburn ve zpětném zrcátku a viděla Edit vysokou a hrdou, jak se zastavila ve dveřích. Z jejího sebevědomého, impozantního postoje bylo cítit, že kdyby chtěla, v odjezdu jim zabrání. Ale rozhodla se, že je nechá jít. Bylo to proto, že už tehdy počítala s tím, že se do Ashburnu vrátím po její smrti? Proč máma nikdy nemluvila ani o Edith, ani o Ashburnu? Proč mi nikdy neřekla, co se toho večera stalo? Čeho byla svědkem uvnitř toho domu? Wolfgang zneklidnil a posadil se. Eidrianiny nervy byly tak napjaté, že se také zvedla. Nenapadlo jí vzít si sebou nůž a její vlhké ruce jí najednou přišly nepříjemně prázdné. Dokulhala tedy ke krbu a sevřela v dlaní pohrabáč. Otočila se zpátky na kocoura. Výmluvně dával na jevo neklid. Oči měl do doširoka otevřené, srst zježenou a vydal ze sebe dlouhé, hluboké, varovné zakňučení. Pomalu odcouval do tmavého kouta místnosti. Upíral pohled na nejvzdálenější okno. Adrian se otočila tím směrem. Měsíc už zašel za dům a temným sklem nebylo vidět vůbec nic. Slyšela ale to klapání. Edit byla tam venku. Obcházela dům. Skryta v naprosté tmě, pohlcující vše s výjimkou obývacího pokoje v Ešbernu. Její kostnaté prsty přejížděly po zdech a oknech budovy, ohmatávali zdi a poklepávali na ně stejně, jako ohmatávali a poklepávali Adrian. Splývalo to sklapáním editiných kostí. Adrian se otočila, aby mohla ten zvuk sledovat. Pohybovalo se to podél stěny obývacího pokoje a přibližovalo se to. Pak už ženy od sebe dělily maximálně dva metry. Nakonec se ale zvuk začal zase vzdalovat a slábl. Až ho nakonec Adrian neslyšela vůbec. Hodiny v hale odbyly jednu. Adrian chtěla zůstat stát, ale měla potíže s rovnováhou a byla strašně unavená. Sklouzla zpátky do křesla, ale dál pevně svírala pohrabáč. Po pár minutách se Wolfgang vyplížil ze svého úkrytu a vrátil se na své místo u Adrianiných nohou. Poškrábala ho na hlavě, jakože už bude dobře, ale cítila napětí v jeho svalech. Chodící mrtvola v něm vzbuzovala stejnou hrůzu jako v ní. Nic se nám nestane. Dveře jsou zamčené a okna zajištěná nemá jak se dostat dovnitř. Tu noc ale Edith přišla k domu ještě několikrát. Každou celou hodinu, vždy než jí hodiny odbyly, se klapavý zvuk vrátil. Poprvé a po druhé se Adrian vždycky vstyčila a Wolfgang zalezl do rohu. Ale noc byla dlouhá a oni čím dál unavenější. Takže nakonec prostě jen zůstali tam, kde byli, a tiše naslouchali, jak to klapání putuje kolem nich. Kapitola 32. Ráno dvojí volby. Adrian dokázala v 30 až 40 minutových mezidobích mezi editinými návštěvami usnout. Spala ale přerušovaně a opakovaně se jí zdálo o matce, jaký s vytřeštěnýma očima pevně tiskne v náručí a prchá z Ashburnhouse s šesti lesklými rudými kapičkami na tváři. Když se přiblížil úsvit, byla teď Adrien fyzicky i mentálně tak unavená, že už neměla sílu na nic. V jednu chvíli sledovala krvavý východ slunce nad vrcholky stromů, a další věcí, kterou zaregistrovala, bylo odbíjení hodin v hale. Slunce najednou stálo mnohem výš. Adrien se ani nepohnula. Rychle dýchala a počítala údery hodin. Jedenáct. Jak mohla spát tak dlouho? Pohlédla dolů. Wolfgang spal u jejich nohou, zády obrácen k doutnajícím uhlíkům. Vypadal uvolněně a spokojeně. Edith musela definitivně odejít až nad ránem. Třeba jí světlo zraňuje. Možná, že v tom spočívá její slabina. Adrian se zvedla z křesla Ostrá bolest v kotníku otupěla, ale když se dívka plahočila do kuchyně, dávala přesto pozor, aby se o nohu neopřela plnou vahou. Od včerejší snídaně nic nejedla. Z hladu se jí dělalo mdlo, chyběly jí síly. Vzala dva kilímky nudlí, hrnec, další utěrky, misku, vidličku a všechno složila do uzlíku z krajkového ubrusu, aby se jí to lépe neslo. Poté naplnila konvici vodou, zavěsila si uzlík přes ruku a s konvicí v druhé ruce se vrátila do obýváku. Oheň už skoro dohořel, ale pár třísek a trocha péče vykouzlily v krbu nové plameny. Adrian počkala na potřebný žár a pak dala vařit vodu v konvici. Zhroutila se do křesla a prohrábla si vlasy prsty. Snažila se přemýšlet. Wolfgang se protáhl, vytáhl a zatáhl trápky a pak se loudavě vydal k misce se žrádlem. Adrian pozorovala, jak jí. Vypadal spokojeně, z čehož usoudila, že už jsou sami. Teď jsme v bezpečí, ale pochybuju, že to vydrží. Otočila se k nejbližšímu oknu. Větve stromů se kývaly v mírném větru, Sklo bylo příliš špinavé, aby jim bylo vidět nějaké detaily, ale nebylo těžké si představit schrbenou zlostnou postavu ve stínu na samém kraji lesa. Adrian cítila, že se v ní minulé noci něco zlomilo. Měl by z ní být hysterický, roztřesený uzlíček nervů. Pronásledovala jí mrtvá žena. Nebo nemrtvá, nebo co to vlastně je? Měla ale pocit, že uplynulá noc z ní vyždímala všechny slzy a veškerý strach. Zbyl jen malý, doutnající uhlík. Jednoznačné rozhodnutí – dostat sebe a Wolfganga z Esbernu pryč. Musím si ujasnit priority. Nejdůležitější je fyzické bezpečí. Edith se chtěla dostat do domu, to, že to nedokázala, přestože celou noc kroužila kolem, svědčí o tom, že nemůže překonat zamčené dveře a zajištěná okna. Díky bohu. ale znamená, že budu muset být velmi opatrná, pokud vyjdu z domu, anebo ho nesmím opustit vůbec. Voda v konvici začala syčet. Adrienne ji sundala z ohně, otevřela kelímky s nudlemi a zalila obsah vodou. Měla by jídlo nechat dvě minuty odstát, ale začala ho hltat prakticky hned. Nudle byly křupavé a voda tak horká, že si Adrian spálila jazyk, ale měla příliš velký hlad, než aby tomu věnovala nějakou zásadní pozornost. Druhá nejdůležitější věc je odsud vypadnout. Možná nás s Wolfem někdo v městečku nechá noc dvě přespat, než najdu něco trvalejšího k bydlení. Nemám peníze, nemám příbuzné, jen pár přátel. Už klíbla se do nudlí. Ale na něco přijdeme. Všechno je lepší, než zůstat tady. Odsunula prázdný gelímek a vzala si druhý. To, jak se odsud dostanu, je další kousek skládačky. Edit možná nesnáší světlo, ale nevím, jak silná ta averze je. Jsem přes den v bezpečí nebo tam venku někde čeká, až výjdu? Tím se vracíme k prioritě číslo jedna. Fyzickému bezpečí. Dokud se neprokáže opak, bude muset předpokládat, že je edit aktivní i v průběhu dne. Dokázala mě pronásledovat, přestože jsem běžela ze všech sil. Takže zraněná noha ze mě dělá snadný terč. Na to, abych se odsud dostala, potřebuju odvoz. Když budu mít štěstí, někdo sem přijede zjistit, jak to se mnou vypadá. Jak Peggy z veterinární kliniky, tak Sarah počítají s tím, že mě během pár dní uvidí. Kolik zmeškaných dní bude potřeba na to, aby si začali dělat starosti? To souviselo s dalšími dvěma prioritami jídlem a infekcí. Jak ubývající zásoby ve spíži, tak poraněný kotník by mohli v konečném důsledku vést ke smrti. Adrian dojedla druhý kelímek nudlí, vstala a odskákala do kuchyně, aby zkontrolovala zásoby. Bylo jich dost tak na den a půl, možná na dva a něco, když se uskrovní. Pravděpodobně by přežila ještě pár dalších dní, než by únava z hladu začala být závažným problémem. Aspoň, že vody bylo dost díky tomu, že ji Jane nenechala odpojit. Jane už se sem nechce vracet. A Sarah udělá to, co jí Jane řekne. Dokonce se podle toho i obléká. Na to, že se tu objeví Sarah, nemůžu spoléhat. Adrian povzdychla a přejela si dlaní obličej. Potřebovala do koupelny, ale to znamenalo dostat se po schodech do patra. Odskákala do prádelny za kuchyní a našla tam smeták. Štětiny byly měkké od několika desetiletí používání, ale násada byla opotřebovaná a nehoblovaná. Adrian vzala jednu z menších utěrek v kuchyni, omotala s ní spodní část a pevně uvázala. Výsledkem byla směšná, ale překvapivě funkční berla. Adrian si její pomocí vystoupala do patra a došla do koupelny. Umývala si ruce a prohlížela si svůj bledý obraz v novém zrcadle. Nechala myšlenky, ať se ubírají kam chtějí. Její druhou největší starostí, kromě jídla, byla infekce. Nijak zvlášť si ránu neočistila a možnosti provést to pořádně byly značně omezené. Potřebovala bych nějakou dezinfekci nebo alespoň čisté obvazy. Něco jí napadlo otevřela skřínku pod umyvadlem. Stejně jako jinde v domě, i tady byl dokonalý pořádek. Zašto jsem ručníků, Adrienne našla velkou dřevěnou krabici a vytáhla ji. Už jí to napadlo dřív, ale teď to bylo evidentní. Edith žila na Ashburnu sama, víc než 80 let. Byla by hloupá, kdyby neměla vlastní zásobu léků a zdravotnického materiálu. A Edith byla všechno, jen nehloupá. Adrienne se podívala do lékárničky a vydechla úlevou. Krabice přetékala lahvičkami, obvazy a tubami léků. Většina toho navíc vypadala zcela moderně. Když zdvihla hlavu, zdálo se jí, že se něco myhlo v zrcadle. Když se pokusila to zachytit, zmizelo to. Adrienne se rozhlédla po koupelně. Byla sama. Zamračila se, vzala krabici do podpaží a otočila se ke dveřím. Při cestě ze schodů byla vděčná za improvizovanou berlu. Krabice byla těžká a vychylovala ji z rovnováhy. Několikrát se musela opřít o zábradlí nebo o stěnu, aby neupadla. V obýváku položila krabici na malý kulatý stolek a dala vařit vodu. Pak lékárničku otevřela. Jediné, co tam chybělo, byl návod. Několik lahviček bylo neoznačených a Adrienne je dala stranou. Většina obsahu krabice ale byla vybavena instrukcemi. Byly tam léky proti bolesti, které ještě nebyly prošlé. Spolkla dvě pilulky na sucho a začala vyndávat obvazy, lahvičku s dezinfekcí a balíček tamponů. Sledovala, jak plameny olizují dno konvice čekala, kdy se začne voda vařit a vrátila se k myšlenkám na opuštění Ešbernu. Nemohla spoléhat ani na Sarah, ani na její tři přítelkyně, že ji navštíví. Rozhodně ne v průběhu prvních pár dní. Jedinou další osobou, která by ji mohla postrádat, byla veterinární sestra Peggy, ale nebylo vůbec jasné, jak zareaguje. O Adrian se zajímala a vypadalo to, že ráda vypomůže, ale že by ta pomoc měla podobu návštěvy Ešbernu, když se Adrian zdrží o den nebo dva s vyzvednutím laptopu? To asi ne. Konvice začala pískat. Adrian se kousala do spodního rtu, když nalévala vařící vodu do misky. Na Sarah a skupinu jejich přítelkyň, stejně jako na Peggy, se nedalo spoléhat. Mohli přijet, ale také nemuseli. Tablety proti bolesti zabrali a Adrien si začala čistit ránu na noze. Stejně to ale pořád bolelo jako čert. Otok neustoupil, ale Adrian alespoň mohla namočit tampony v dezinfekci a čistě si ránu ovázat. Staré utěrky byly stvrdlé za schlou krví a taky odložila stranou, že je později vyhodí. Postupně si začala dávat dohromady, k čemu všemu došlo od jejího příjezdu na Ashburn. Ten zvláštní jev při soumraku, který Adrian potrápil v předchozích dvou večerech, měla velmi pravděpodobně na svědomí Edith. Stejně jako vyhozené pojistky a vlastně všechno, co se odehrávalo po soumraku. Dokonce i včera to začalo až po západu slunce. Adrian pečlivě složila věci zpátky do lékárničky a podívala se z okna. V brzkém odpoledni bylo slunce jasné a teplé, i když do místnosti se z jeho záře moc nedostalo. Slíbila jsem si, že nebudu zbytečně riskovat. Ale jestli Edit ze denního světla nemá žádnou moc, bylo by šílené tu dal zůstávat a věnovat jí ještě další noc, aby mě mohla sužovat. Dokonce i se zraněnou nohou a Wolfem v přepravce budu mít dost času do soumraku dojít do Ipsnu. Wolfgang vyskočil na parapet, aby se podíval ven. Jeho silueta byla takřka dokonale klidná. Jen občas pohnul uchem. Byl to ten nejkrásnější, nejchlupatější strážný, jakého Adrian kdy viděla. Vydechla a vydala se k němu. Tak co myslíš, kamaráde? Studovala okraj lesa. Tmavé koruny stromů šelestily ve větru. Nikde ale neviděla nic nepřirozeného ani potenciálně nebezpečného. Riskneme to a utečeme do města, nebo tu zůstaneme a budeme doufat, že nás někdo přijede zachránit. Jak se dalo čekat, kocour ji ignoroval. Adrian ho škrábala za ušima a v duchu probírala obě varianty. Uprchnout do města bylo až bolestivě lákavé. Jakmile by se ocitla za hranicemi pozemku, nic už by ji nezadrželo. Už nikdy by nemusela vidět ani Edit, ani dům. Byl by to ale zároveň dosud největší risk. Představila si, jak prchá lesem se zvířecí přepravkou v náručí a jak ji Edit dohání, chytá ji za nohu a poráží ji na zem. Mohla by jí sníst a možná něco ještě horšího. A co by potom bylo s Wolfgangem? Zůstal by zavřený v přepravce, kde by nakonec, bože chráni, umřel hladin, nebo by ho Edith odnesla a hodila by ho do svého bublajícího čarodějnického kotle? Ne, ne, nenech se unášet představami. Edith je duch, ale ne čarodějnice. To jsou evidentně dvě úplně odlišné kategorie. Odfrkla nosem a skryla tvář v dlaních. Wolfgang, šťastně netušící, jaké příšerné osudy prožíval v mysli své majitelky, po ní bleskl podrážděným pohledem. I kdyby se mi odsud chtělo utéct sebe víc, a i kdyby existovala celá hromada důkazů, že je Edith v průběhu dne neškodná, je riziko takového postupu příliš velké. Nemůžu odejít. Rozhodně ne dnes. Ale to vůbec neznamená, že musím zůstat uvnitř domu. Adrian z okna obýváku neviděla na prostor před domem, ale dokázala si ho představit. Byl to vysokou travou zarostlý kousek země, rozprostírající se před verandou domu. Tam někde upustila baterku. Bylo to tak blízko u domu, že by se stihla rychle vrátit, i kdyby Edith opustila stín lesa. A baterka by byla v noci neocenitelným pokladem. Deset kroků od dveří. Mělo by to být docela bezpečné. Adrienne odkulhala do Haly a podívala se na domovní dveře. Tak jdeme na to? Kapitola 33. Výpad I když by krátký výpad před dům neměl být riskantní, určité riziko tu přesto pořád bylo a tak se Adrian připravila nejlépe, jak to šlo. Pepřový sprej byl proti mrtvole k ničemu, ale napadlo jí, že pořádným nožem by se z ní dali odsekávat kusy masa podobně jako u živého těla. V kuchyni ze šuplíku proto sebrala obrovský, ostře nabroušený nůž. Vzala si sebou také na berlu předělaný smeták, částečně proto, aby se mohla rychleji pohybovat, a částečně jako zbraň, kdyby to bylo potřeba. Přitiskla nos na úzké okno u dveří a pozorovala prostor před domem. Všude bylo ticho a klid. Pomalu. Opatrně. Aby nějakým zvukem nepřilákala Editinu pozornost otočila klikou a pootevřela dveře. Panty zavrzaly a Adrian se zarazila. Čekala několik minut v otevřených dveřích s rukou na klice, připravená je přirazit, kdyby z lesa vyrazila skřivená postava. Nic se nestalo. Všude se rozprostíral klid a mír. Adrian se rychle nadechla a vkročila na verandu. Její kroky se na starém dřevě překvapivě rozléhaly. Nechala dveře otevřené pro případ, že by byla nucena prchnout zpátky a postoupila na okraj verandy. Byla strašně nervózní a smysly měla napjaté k prasknutí, když krok za krokem sestupovala ze schodu. Konečně stanula v přerostlé trávě před domem. Cítila se zranitelná, když jí od domovních dveří dělili schody a tak trochu přidala do kroku. Když jsem vyšla z lesa, stála jsem přímo proti Ešbernu, takže k útaku muselo dojít někde tady na spojnici vedoucí ke dveřím. Nebylo to nějak daleko, mělo by to být někde... A ah. Na trsu trávy byla skvrna zaschlé krve. Porost okolo byl zválený od souboje, přestože zápas byl vlastně docela krátký. Adrienne naposledy propátrala pohledem okraj lesa a pak se sehnula a začala hledat v přerostlé trávě. Najít baterku jí trvalo asi minutu. Byla malá, ale její černý plast se výrazně odlišoval od okolních odstínů hnědé a šedé. Zvedla ji, zmáčkla knoflík, a nepřekvapilo ji, že se neobjevilo světlo. Baterie se v průběhu noci vybily. Při troše štěstí bude Edith mít doma nějaké náhradní. Adrienne se znovu podívala na okraj lesa. Přejít prostor před domem nemohlo trvat déle než minutu, a další dvě minuty za krajem lesa byl palouk s hrobem. Její nákup, včetně jídla a náhradních baterií, tam na ní čekal roztroušen na lesní půdě. Polkla sliny, které se jí nahromadily v ústech. Bylo to příliš riskantní. Jestli se Edith nevrátí, mohla by to Adrian zkusit, až jí dojdou zásoby, ale ne dřív. Zastrčila si baterku do kapsy a otočila se k domu. Nové pokušení se dostavilo, když uviděla na straně domu skříňku s pojistkami. Pár kroků a pár nahozených jističů by jí poskytlo světlo, horkou sprchu, fungující varnou konvici. Bylo jí jasné, že by to nebylo dlouho. Edith dokázala vypnout elektřinu už pouhou svou přítomností. Ale Adrian byla unavená, vystresovaná, špinavá a obolavěla. A horká sprcha slibovala vyřešení všech těchto problémů najednou. Adrian udělala krok směrem k rohu budovy. Byla by u pojistek za méně než minutu, dokonce i kdyby skákala po jedné. Pěhem 60 vteřin se ale může stát spousta věcí. A slíbila si, že nebudeš riskovat. Pokrčila rezignovaně nos a otočila se k domovním dveřím. Dobrá, dobrá, pitomí svědomí. Prostě budeme muset vydržet další den se studenou sprchou. Zachytila nějaký pohyb. Podívala se nahoru. A najednou byla velice, velice ráda, že se rozhodla nechat ty pojistky být. Edith se krčila nahoře na střeše. Proti zatažené obloze bylo vidět jen siluetu, ale ta skřivená postava byla nezaměnitelná. Ani se nepohnula. Krčila se u komína jako číhající dravec. Husté vlasy jí padaly na střešní tašky jako řeka. Když se Adrianin pohled setkal s jejím, oči jí jí sakra! Adrian se vrhla ke dveřím a ve stejnou chvíli se Edith dala do pohybu směrem dolů k ní. Mrtvá žena klouzala dolů po střešních taškách, napůl běžela, napůl se řídila směrem k okapu na okraji střechy. Z ústí vyčnívaly vyceněné zuby. Šplhat po schodech představovalo zbytečnou ztrátu ceného času. Adrian nahoru na verandu prostě skočila. Dopadla tvrdě. Překulila se a snažila se nevykřiknout, když si přitom skroutila poraněný kotník. Těžké, zastřené buch za jejími zády jí oznámilo, že Edith seskočila ze střechy a dopadla na zem. Adrian se otočila a to, co viděla, jí vyrazilo dech. Náraz Editino tělo, už tak znetvořené, definitivně rozlámal kůže nepovolila, ale kosti uvnitř trčely do nepřirozených úhlů a vytvářely na těle jakési odpudivé stany z kůže. Lepka byla sploštělá, jako když se rozbije vajíčko a žebra jí trčela k obloze. Vypadala jako změť kostí v pytli z masa a kůže. Adrian na okamžik zaplavil pocit naděje. Mohla by snad být doopravdy mrtvá? Ale pak se Edith pohnula a veškerou naději přelila vlna odpudivé hrůzy. Edith se v trávě postavila. Jakoby ji ze země zvedlo něco jiného než soustava kostí a svalů. Když se narovnala, kosti se vrátily do původních pozic. Bylo vidět, jak se pod kůží pohybují a zapadají na své místo. I lepka nabyla původní tvar. Edit se otočila tváří k verandě. Adrian se ze všech sil snažila odplazit do domu dřív, než se Edith dá dohromady, ale mrtvá žena byla neuvěřitelně rychlá. Byla v pohybu dokonce ještě dřív, než se její tělo úplně poskládalo. Natažené prsty jednoznačně směřovaly přímo do Adrieny na obličeje. Narazili do sebe ve dveřích a upadli na ošlapaný běhoun. Kostnaté studené prsty se Adrian zarývaly do kůže, jak se Edith snažila dostat co nejrychleji k jejímu hrdlu. Adrian v ruce pořád svírala nůž a spíše instinktivně než úmyslně jim bodla před sebe. Zabořil se Edith do tváře a sjel mezi její nos a levé oko. Energie nárazu vrhla mrtvou ženu proti noži. Ostří prorazilo křehkou kost, a zabořilo se do jejího obličeje až po střenku. Páchnoucí černá krev vytryskla z rány a postříkala Adrienne ruku a obličej. Dívka vykřikla a nakopla mrtvé tělo. Síla tohoto útoku vystrčela Edith ven dveřmi. Adrienne je přibouchla. Mezi dveřmi a rámem ale uvízla Editi na paže a bránila jejich plnému dovření. Ruka sebou cukala, jak tvrdé dřevo drtilo kosti před loktí. Adrian dveře o kousek pootevřela a opakovaně je přirážela. S každým dalším úderem se halou nesl i zvuk drcených kostí. Editiny dlouhé prsty se natáhly, zachvěly se a skroutily jako nohy umírajícího pavouka. Poté končetina zmizela. Adrian přibouchla dveře tak prudce, Až ji zazvonilo v uších. Zůstaň tam ležet, prosím. Zůstaň mrtvá, prosím. Adrian se zvedla na kolena a chvějícíma se rukama zamkla. Pak se schoulila s uchem přitisknutým k desce dveří, snažila se popadnout dech a naslouchala. Bylo slyšet dlouhý, mlaskavý zvuk nože vytahovaného z masa a cáknutí, jak hustá krev postříkala verandu. Z hníjících rtů vyšlo dlouhé, pomalé, zuřivé zasyčení. Adrian dál neposlouchala. Plazila se pryč ode dveří, dokud se neocitla u stolku, o který se mohla opřít, aby dokázala vstát. V kotníku jí cukalo bolestí a ruce i nohy se jí klepaly. Sice tam venku přišla o nůž a improvizovanou berlu, ale něco také získala. Jednak baterku, ale také informaci, že Edit není výhradně noční tvor. Musela jsem se zbláznit. Klopítala halou do obývacího pokoje, který pro ní představoval bezpečné útočiště. Wolfgang se krčel v koutě a s ušima přitisknutýma k hlavě a se zježeným ocasem hleděl na dveře. Adrienne je za sebou pevně zavřela. Myslela jsem, že je to bezpečné. Bylo to jen deset kroků ode dveří. Domnívala jsem se, že se skrývá v lese. Vůbec mě nenapadlo, že na mě číhá na střeše. Adrienne se svalila do křesla a hořce se na Wolfganga usmála. A tak je to ticho. Mělo mě napadnout, že je někde poblíž. A nic svrček nezavrzal. Já jsem takový idiot. Dobrá, poučila jsem se. I ten nejbezpečnější risk je pořád risk. A Edith je mazanější, než jsem čekala. Musím se úplně vzdát myšlenky na to, že bych dům mohla opustit. Okusovala si palec a hleděla do dohasí najících uhlíků. To znamená, že jedinou šancí, jak odsud uniknout, je, že se někdo přijede podívat, co se mnou je a odveze mě do města. I to ale může být pro všechny zúčastněné nebezpečné. Nic Edith nezabrání, aby je napadla, když budou vystupovat z auta. Napřed by ale musel někdo přijet. A to je velmi nepravděpodobné. V krbu se zhroutil kus dřeva a vyletěly jiskry. Adrian se zhluboka nadechla a naplno se opřela v křesle. Dostala nápad. Byl tak bláznivý, že to bylo skoro k smíchu. Ale mohlo by to fungovat. Kapitola 4 a 30. Jiskra. Adrian přidala dva nové špalky do krbu, aby se v něm oheň pořádně rozhořel. Docházelo jí dřevo. Rozhodně ho neměla dost na celou noc. Ale jestli její plán zafunguje, nebude to ani potřeba. Vysypala zbývající třísky ze kbelíku, držadlo si navlékla na paži a kulhavě se vydala na obhlídku domu. Hledala cokoliv, co je vyrobeno z gumy nebo umělé hmoty. V kuchyni našla tři páry gumových rukavic, dvě zátky do dřezu a nádobu s gumičkami. Všechno putovalo do kbelíku. Včetně poslední účerky. V domě však bylo překvapivě málo předmětů z umělé hmoty. V Adrianině předchozím bydlišti byla spousta levných plastových misek, prkének na krájení a zalévacích konví, ale Edith evidentně dávala přednost dřevu, sklu a kovu. Nakonec Adrian našla ještě roli pytlů na odpad ve spodním šuplíku a v prádelně gumovou rohošku. To bude stačit. Odskákala zpátky do obýváku a poklekla ke krbu. Nové dřevo už chytilo a vesele plápolalo. Přidala ještě špalek, potom všechny třísky a čekala, až se oheň opravdu rozhoří. Žár vycházející z krbu byl neuvěřitelný. Adrian si musela sundat bundu. Čelo měla pokryté potem. Horký vzduch ale jeho kapičky vysušoval prakticky hned poté, co se utvořili. Adrian sundala noviny z krbové římsy a přitáhla těžkou zástěnu co nejblíže k plamenům. Možná, že bude lepší, když se teď budeš držet dál, řekla kocourovi, který se loudavě přicházel podívat, co tam jeho panička tropí. Bude to docela puch. Adrian vzala z kbelíku utěrku, ovázala si jí spodní polovinu obličeje jako improvizovanou masku a pak zmačkala zbývající novinové stránky a vyhodila je do pekelného žáru. Nahoru na to přišly gumové a plastové předměty a Adrian pak přisunula zástěnu k ústí krbu tak, aby ho co nejvíce zakryla. Kolem okrajů zástěny se okamžitě začaly točit pramínky černého dýmu, provázené pachem pálící se gumy. Znala ten zápach důvěrně. Sousedi z vedlejšího domu se jednoho podzimního odpoledne rozhodli udělat na zahradě ohníček z pneumatik. Adrien nikdy nezapamene na dusivý puch pálené gumy a na hustý černý dým, který se táhl přes jejich pozemek a začernil zeď jejich domu. Tenhle dům je z města vidět. Všichni viděli, když Edith v pátek zapálila svíčku. Určitě uvidí i tenhle kouř. Uměla si to živě představit. Z komína se valí hustý a černý dým a ve vysokém sloupci stoupá vzhůru k obloze. Z dálky to jednoznačně musí vypadat, že dům hoří. Ach, někdo sem přijede. A nejen jedno auto, na které by Edit mohla zaútočit a přimět ho sjet ze silnice. Budou tu hasičské vozy, policie a snad také Jane a pár zvědavců. Když tu bude dost lidí, budu mít ochranu svědky a možnost uniknout. Zástěna, nezástěna? Těžký dusivý dým unikal do místnosti. Adrian se zakuckala a utáhla si utěrku pevněji kolem obličeje. Podcenila důsledky své snahy. Za žádných okolností nemohla v místnosti zůstat. Popadla Wolfganga do jedné, přepravku do druhé ruky a přenesla je do uklizenějšího, upravenějšího salonu v rohu domu. I tam byl kouř cítit. Ale Adrian si alespoň mohla sundat masku z utěrky. Položila kocoura na jednu z elegantních květovaných pohovek a přešla k oknu. Ani se zakloněnou hlavou a tváří přitisknutou na sklo kouř nezahlédla. Doufala, že bude dost hustý, aby upoutal pozornost. Z města sem je to dvacet minut. Musíme chvilku počkat. Wolf zkoumal novou místnost. Bylo třeba ho nějak dostat do přepravky, než se přeřítí všechna ta auta. Wolfgang ale nesnášel jakákoli omezení, a tak mu Adrien chtěla poskytnout volnost až do posledního přijatelného okamžiku. Otočila se a začala kráčet sem a tam. Plán byl dobrý, ale mohl se klidně zvrtnout. Může se stát, že se po dobu, kdy v krbu bude hořet guma, nikdo v městečku nepodívá směrem ke šbernu. Nebo kouř nebude dost hustý, nebo nikoho nenapadne zavolat hasiče. Adrian zrychlila chůzi a začala si okusovat špičku palce. Dočekání bylo mučivé. A nedozví se, jestli to zafungovalo, dokud se neozvou sirény. Musím začít něco dělat. Zastavila se zase u okna a zkusila zahlédnout kouř stoupající k nebi. Vítr ale foukal špatným směrem. Měla bych si zbalit věci. Asi s tou nohou neunesu Wolfa i kufr zároveň, ale třeba to zvládnu. Rozhodně neuškodí být připravena. To, že si vymyslela nějakou činnost, Adrien alespoň trochu zbavilo svíravého pocitu okolo žaludku opatrně za sebou zavřela, aby Wolfgang neutekl a vydala se ke schodům. Přestože dveře do obýváku pevně zavřela, škvírami se do haly tlačil černý kouř a Adrian se rozkašlala. Ach, jestli je dým z komína podobně tmavý, těžko ho někdo přehlédne. Vystoupat do patra bez berly bylo obtížné, ale Adrian se opírala o zábradlí, nehledě na jeho úpěnlivé skřípání. Neměla sebou lampu a šero na neosvětlených schodech ji tísnilo. Nahoře se pokoušela hledět před sebe na dveře na druhém konci chodby, ale obrazy lemující obě stěny na sebe strhávaly její pozornost. Vypadají jinak než předtím. Namalované postavy přišly o své klidné, nadřazené v zezření. Vystřídal je výraz čiré, naprosté hrůzy. Co se to... Adrian přikulhala k obrazu pana Ešberna. Pozice jeho těla se nezměnila, ale oči měl vyvalené artista žené. Pleť ztratila narůžovělost a což byl detail vyvedený tak přesvědčivě, že Adrian měla pocit, že by si při doteku namočila prsty, čelo měl pokryté kapičkami potu. Adrian pevněji sevřela rty a odstoupila od obrazu. Nechtěla už nic dalšího vidět, ale pohledu na vedlejší portrét se prostě neubránila. Výraz paní Ešbernové v sobě neměl nic ze sebeovládání jejího manžela. Měla otevřená ústa. Mezi předním zubem a spodním rtem se jí táhla tenoučká slina. Oči se jí leskly zadržovanými slzami a zvednutou rukou svírala okraj svého výstřihu. Na jemné pleti paže vystupovaly žíly. Dal už ne. Už se nechci dívat ani vteřinu. Ale nemohla si pomoct. Otočila se k sousednímu portrétu Edith. Dítěti se ve tváři nezračil jakýkoliv strach, jen přísné chladné soustředění. Dívka hleděla přímo před sebe, pohled soustředěně sledoval diváka. Svaly v obličeji měla napjaté, ale ne od strachu. vůbec nejsi vyvedená z míry. Jasně, že ne. Protože si je povraždila, že, Edith? Byla si bezcitný psychopat už jako malá holka. Oči na obrazu mrkly. Adrian se zapotácela směrem dozadu. Z ústí vyšlo přidušené vyjeknutí, protože si přitom zvrtla zraněný kotník. Od pádu ji zachránil jen stolek stojící úzdi, o který se opřela. Zády narazila do stěny. Obrazy se rozhoupaly. Postavy na nich vypadaly, jako kdyby portrétista zachytil jejich poslední okamžiky na světě. Něco se pohnulo v zrcadle, které Adrian zavěsila do středu chodby. Měla pocit, že tam zahlédla vyvalené bílé oči. Potom se jeden z obrazů, které uvedla do pohybu, uvolnil ze skoby a se zarachocením spadl na zem to zvláštní kouzlo jakési zvrácené fascinace se tím zlomilo. Adrian co nejrychleji odskákala ke dveřím na konci chodby. Oči celou cestu upírala na špinavý, odřený koberec a hlavu zvedla až v okamžiku, kdy zmáčkla kliku a vklopítala do místnosti. Opřela se o chladivé dveře. Srdce jí bušilo, hruď měla staženou. S editinou existencí bylo snaží se vyrovnávat, když zůstávala zamčená venku a její pole působnosti jasně ohraničovaly zdi domu. Vypadalo to ale, že její duchovní vliv začíná prosakovat dovnitř. Adrian se z toho zvedal žaludek. Už to moc dlouho nevydržím, už brzy ale uslyším na příjezdové cestě blížící se sirény a už nikdy se nebudu muset na Ashburn House ani podívat. Otevřela dveře skříně a vytáhla kufr z kouta, kam ho zastrčila. Položila ho na postel, otevřela ho a začala dovnitř házet své věci. Jak zvláštní ticho. Ta myšlenka se objevila z ničeho nic. Adrienne stuhla s napůl složenými džínami v ruce. Naslouchala. Nebylo to obyčejné ticho. Jakoby všechny zvuky byly zeslabené. Její dýchání a tlukot srdce zněly tlumeně. Tichem pronikl slabý tenonký hukot. Byl takřka neslyšitelný ale zazníval v něm jakýsi drnčivý, nepřirozený odstín, který nebylo možno přeslechnout. Adrian otočila zatím zvukem oči a zjistila, že hledí do zrcadla, které postavila na prádelník. Bylo dost velké, aby se v něm odrážela prakticky celá místnost. Adrian viděla sebe samu, jak stojí vedle postele, lehce předkloněná, jak chtěla džíny uložit do kufru. Vlasy měla rozcuchané a její pleť měla synalý nádech. Byl to důsledek dní strávených ve stresu a strachu. A za ní, rovná jako svíce, s rukama úhledně složenýma na sukni, stála Edith. Adrian se nadechla a otočila se tváří k vetřelkyni. Ruce zvedla k obraně. Za ní ale nikdo nestál. Hleděla do prázdného prostoru, příliš vyděšená, aby si dovolila byt jen mrknout. A pak se otočila zpátky k zrcadlu. Ta druhá postava byla pryč. Zůstala tam jen Adrian, popelavá a roztřesená se zmačkanými džínami v sevřené pěsti. Bylo lákavé domnívat se, že se spletla, že to byl jen výplot její fantazie nebo nějaká hra světla na povrchu skla. Adrian ale věděla, co viděla. Postava v zrcadle byla vysoká, hrdá a byla oblečena do jedněch z těch elegantních černých hedvábných šatů z editina pokoje. Šedé vlasy měla stažené do hladkého drdalu. Nechty měla krátké a čisté. Měla vyrovnaný, nezúčastněný výraz. Postoj těla byl ladný a bezchybný. Přes všechnu tu rozdílnost si ale Adrian všimla i řady podobností. Pleti připomínající krepový papír, naskládané do bohatých vrásek kolem očí. Ocelové barvy vlasů, Ostře vystupujících kostí. A ruce, jež držela ladně složené v klíně, ostře vynikaly na její tmavé sukni. Na její dlouhé, kostnaté prsty mohla Adrian jen těžko zapomenout. Dvě podoby Edith. Jedna z nich byla nepochybně tou osobou, která docházela každý den do města a naháněla strach dětem ta truhál lpí na svém starém domově navzdory tomu, že pozbyla své lidskosti. Adrian se udělalo špatně. Otočila se za sebe a zase zpátky, několikrát zkontrolovala zrcadlo i místnost za sebou. To slabé drnčení ustalo. Pocit utlumení zvuku ale přetrval, Naopak narůstal a sílil. Rozbušilo se jí z toho srdce a vyschlo jí v ústech. Otočila se zpátky ke kufru a trhla sebou, když její zrak dopadl na okno. Svět za ním zmizel. Kapitola 35. Pát. Adrian s otevřenými ústy a třesoucími se prsty odstoupila od okna. Dotkla se skla, cítila, jak je chladné a položila si ruku zpátky na prsa. Stromy, zaplevelený prostor před domem, obloha, všechno zmizelo, jako kdyby to někdo vymazal. Zbyla jenom šeť. Byla to hodně tmavá šedá, ne úplně temná, ale hodně tmavá. Pořád jí prosvítalo trochu světla, takže to Adrian trochu připomínalo pozdní soumrak. Poté se šedě zavlnila a Adrian zjistila, že je opět schopna se nadechnout. Je to kouř, nic víc. Ustoupila od okna, mhouřila oči a snažila se prohlédnout skrze těžkou tmavošedou mlhu, až se jí nakrčilo obočí. Neměla by vlastně žádný kouř vidět. Rozhodně ne tak hustý. Ashburn stál na kopci. I kdyby byl vítr sebe slabší, měl by ten dým rozfoukat. Adrian odhodila džíny, které svírala v ruce a spěchala ke dveřím. Vůbec se jí nechtělo do chodby s pozměněnými obrazy, ale potřebovala se podívat ven a nejlepší výhled byl z podkroví. Z dolat schody do dalšího patra nebylo snadné. Z obou stran byly lemovány stěnami a nebyla tam žádná madla ani zábradlí. Adrian se neměla čeho přidržet. Po pár prvních krocích se otočila, posadila se a zbytek schodů vylezla pozadu. Bylo to nedůstojné a zaprášila si šaty, ale bylo to rychlejší a snažší, než stoupat vzpřímená. Nemohla se nepodívat na nápis na černých dveřích nahoře. Když si upravovala oděv a oprašovala se, znovu si jej přečetla. Zapal svíci? Tvá rodina je pořád mrtvá. Slova byla tajemná, Pravděpodobně byla napsána v záchvatu šílenství, ale odkaz na Editinu rodinu se zdál být významný. Původně si myslela, že byla výrazem stezku. Teď se jí zdálo, že daleko pravděpodobnější motivací by mohl být pocit viny. Tvá rodina je pořád mrtvá. Možná Edit litovala toho, co spáchala. Snažila se oživit své rodiče podobně, jako dokázala vrátit život sama sobě? Toto tajemství bylo nad Adrieniny síly. Strčila do dveří a vešla. Pod kroví, velké a prostorné, zaplněné bednami z tisíci svic, nahnalo Adrien husí kůži. Voskem zalitý svícen a zarámovaná fotografie působily až okultně, takže se jim cestou k nezakrytému oknu radši vyhnula širokým obloukem. Konečně viděla i něco jiného než kompaktní šeť. Tmavomodrá obloha, po níž se od severu valily těžké mraky, se zdála být bez konce. Pod ní Adrian viděla na dně údolí městečko, plné maličkatých domů a ještě menších lidiček. Od města jí dělily lesy, husté a spletité, a mezi nimi a domem ležela těžká šedivá deka. Adrian široka otevřela okno. Vyklonila se ven, daleko přes parapet, aby uviděla na střechu. K nebi nestoupala žádná oblaka černého dýmu. Naopak, přepadávala přes okraj střechy a valila se do prostoru před domem jako přízračný vodopád. To přece není možné. Horký vzduch stoupá vzhůru. Nakonec se sice ochladí a saze tvořící dým klesnou zpátky, ale ne takhle rychle. V tom kouři se něco pohybovalo. Adrian se snažila proniknout zrakem výřící šedá oblaka, ale ať se snažila, jak se snažila, nic konkrétního se jí nedařilo zachytit. Frustrována sevřela rty do úzké čárky. Odskákala napříč pod krovím k oknu hledícímu zadům. Odhrnula závěsy a viděla skoro to samé, Mezi okrajem lesa a domem ležela masa hustého tmavého kouře, který vypadal skoro jako něco, po čem by se dalo kráčet. Počkat, opravdu kouř klesá? Soustředěně hleděla na okraj lesa a snažila se sledovat pohyb horní hladiny masy tmavého dýmu vůči kůře na kmenech stromů. Nemýlila se. Dým pomalu, zvolna klesal jako když se voda vpíjí do země. Adrian přeskákala k přednímu oknu. Postava, která rozvěřovala oblaka dýmu, byla čím dál viditelnější. A Adrian ucítila bodnutí chladného vsteku, když zahlédla záblesk editiných vybělených očí. Žena stála obrácená k mase dýmu, a že měla zvednuté prsty roztažené. Pomalu pohybovala rukama a šedá mlha jí poslouchala. Klesala pořád níž a níž a její barva se měnila z šedé na matnou, špinavě černou. Pořád jí podceňuji. Vypadá jako vsteklé zvíře, ale je chytrá. Po tvářích jí začaly stékat rozzlobené, zoufalé slzy. Adrian si je otřela, zklamaná z toho, že té emoci podlehla a přibouchla okno. Takže žádní hasiči, žádná policie, žádná pomoc. Zpátky do bodu nula. Naposledy se podívala na fotografii, než se definitivně vydala ke dveřím. Edith měla na snímku v očích tak nevinné rošťáctví, jako kdyby ji někdo přistihl, jak si vymýšlí. Kontrast se stvůrou již se stala, už nemohl být větší. Adrian si při odchodu z podkroví zakázala povzdech. Porážka ale byla zdracující. Dala do toho plánu všechno, včetně posledních zbytků palivového dřeva, a výsledkem bylo jen to, že bude muset v Ashburn House strávit ještě minimálně jednu noc. Navíc postupně přicházela o poslední zbytky pohodlí. Světla nesvítila. Netekla teplá voda. A teď už nebude mít ani oheň. Pach kouře a sazí navíc učinil obývací pokoj neobyvatelným. Došla k patě schodů a vzdychla. V jejím pokoji na ní čekal otevřený kufr. Nemělo už ale žádný smysl dokončovat balení. Čekala na ní chodba plná pozměněných portrétů. Adrian se na ně podívala a zastavilo se jí srdce. Obrazy se opět proměnily. Přistoupila k prvnímu z nich a začal se jí zvedat žaludek. Byl to portrét paní Ešbernové. Její postoj opravdové dámy byl ten tam. Hlava byla vyvrácená ke straně. Oči směřovaly pryč od diváka a její jemné hnědé vlasy byly nepořádně rozhozeny po podlaze. Spodní čelist měla utrženou. Krvavá spoušť byla zachycena strahujícím způsobem. I když na mysl hlasitě protestovala proti tomu, co vidí, Přesto se neubránila obdivu nad tím, jak dokonale horní zuby září na rudém pozadí, kam až může vidět dovnitř hrdla nešťastné dámy a jak roztřepený konec stepny stočené v krvavé lázni jako had, trčí do prostoru. Otočila se za sebe, ale před děsivostí změn na portrétech nebylo úniku. Pravé oko pana Ešberna bylo vyvalené a hledělo přímo na ní strnulé šokem. Druhé ovšem chybělo spolu s celou polovinou hlavy. Na jeho kníru se leskla kapka krve. Daleko víc se jí ale nacházelo na podlaze pod ním. Další paní Ešbernová, Charlesova manželka a teta Edith, ležela na zemi tváří dolů. Ruku měla nataženou před sebe, dlaní nahoru, jako kdyby někoho lákala k sobě. Byla ale odtržena od paže v zápěstí. Z jejího dokonalého účesu vyčuhoval chumáč vlasů v místě, kde byla do lepky zatnuta sekera. Adrian si přitiskla ruce k ústům. Nebyla schopná odtrhnout od portrétu oči bez ohledu na to, jak se jisté podívané dělalo špatně od žaludku. Obrazy ukazovaly tři členy rodiny ve stejných pozicích, ale z různých úhlů. Tak, aby vynikly další aspekty té nelidské řezničiny: utržené údy, kaluže krve a hrudní košpana Ešberna, ze kterého bylo vytrženo srdce. Mezi nimi vysely portréty Edith. Ta jediná zůstávala naživu. Všechny obrazy ji zachycovaly ve stejné pozici. Hleděla přímo na diváka, na tváři měla neměný klidný výraz, Oči byly tvrdé a bez citu. Na bradě a na tvářích měla cákance krve. Adrian došla ke schodům, byla v šoku. Skoro ani necítila bolestivé podnutí, když příliš zatížila zraněný kotník. Šílený, naléhavý záchvat paniky ji nutil uniknout z domu a uprchnout do města, které představovalo pohodlí, duševní zdraví a lidskou společnost. Doklopítala ke vchodovým dveřím, aniž by si uvědomila, co vůbec dělá. Otočila klikou, otevřela a vstoupila na verandu. Kouř se valil přes prostranství před domem v hustých výřících chuchvalcích. Už nebyl tmavošedý. Byl bílý a začínal působit až nehmotně. Adrian ustoupila dozadu, když se jí dým obtočil kolem nohou a pronikl do domu. Sklopila pohled dolů a skrze těžký dým viděla otisk své nohy ve vrstvě černých sazí pokrývajících verandu. Ten absurdní pohled jí probral. Zvedla oči k lesu, kde se mezi dvěma stromy krčela bledá pokřivená postava. A praskla za sebou dveřmi od domu. Tak fajn. Adrian pevně zavřela oči a když zamykala, opřela se čelem o dveře. Fajn, fajn. Všechno bude v pořádku. Budeš se jen prostě muset ještě víc snažit, Edy. Však se odsud dostaneš. Otočila se do haly a objala se rukama kolem těla. Stíny začínaly místnost pokrývat jako přízračné pavučiny. Někde mezi uskutečňováním jejího plánu a jeho fatálním selháním se den začal překlápět do noci. Kapitola 36. Poslední večer. Adrian si palci tiskla koutky zavřených očí. Mysli, Eddie, běž na to logicky. Co musíš udělat? Co potřebuješ k tomu, aby spřežila dnešní noc? Odpověď se dostavila rychle. Světlo. Bez palivového dříví a elektřiny bude po západu slunce slepá, pokud na něco nepřijde. Malá plastová baterka, kterou má v kapse, by byla ideální, ale baterie se minulou noc vybyly. Prioritou tudíž bylo najít nové. Odskákala do kuchyně a začala hrabat v šuplících. Našla v nich všechno možné, ale baterie nikoli. Adrian procházela ostatní místnosti v přízemí a kousala se zevnitř dortu. Bylo těžké si představit, že Edith na Ashburnu žila bez baterií. Adrian se zmocnilo nepříjemné podezření, že by baterie mohly být v pracovně v patře, v šuplíku ve stole nebo ve skříni. Ale představa, že by měla opět projít kolem portrétů na chodbě, jí děsila. Litovala, že se vůbec kdy zajímala o to, jak Ashburnovi zemřeli. Nevyhnutelně musela vejít i do obývacího pokoje, kde spala a bydlela několik předchozích dní. Zhluboka se nadechla, než otevřela dveře. Obrnila se proti pachu spálené gumy, ale překvapilo jí, že to v místnosti vůbec nebylo cítit. Od krbu se po stěně šířil černý povlak. Směrem dál do místnosti slábl. Adrien přistoupila ke stěně, přejela prstem po vrstvě sazí a už klíbla se, když k prstu přičichla. Ať už Edith udělala s dýmem venku cokoliv, stalo se s ním to samé i uvnitř domu. Saze klesly dolů na zem a smísily se s popelem. Adrian odtáhla zástěnu opřenou o krp a podívala se dovnitř. Nic nehořelo, nic nedoutnalo. Kondenzovaný kouř udusil plameny a špalky i samotná guma zůstaly prakticky netknuté. Adrian sáhla na dřevo. Bylo studené. A ona neměla žádné třísky, aby oheň znovu zapálila. Poodstoupila od krbu a začala prohledávat místnost. Přestože otevřela každičký šuplík a dokonce se podívala i za sošky a vázičky na knihovnách, musela konstatovat, že v přízemí domu se žádné baterie nenacházejí. Adrian si otřela ruce do džínu, ještě jednou se rozhlédla po místnosti a nakrčila nos. Takže nakonec budu muset přece jen jít nahoru. Ale napřed... Wolfgang byl pořád v jídelně. Adrian ho chtěla přenést zpátky do obýváku, kde měl jídlo a vodu. Když otevřela dveře jídelny, zachytila kouskem oka nějaký pohyb. Otočila se k zrcadlu, které pověsila na zadní stěnu místnosti. Uviděla svůj odraz. Bledý a se šmouhou odsazí na tváři. Všeruhali za jejími zády kráčela Edith. Vysoká, vzpřímená, dokonale oblečená. Duch zmizel dřív, než se Adrian stačila otočit. Dívka pevně semkla rty a sevřela ruce v pěst, aby ovládla jejich třas. Spoza pohovky vyrazil Wolfgang a proběhl jí mezi nohama. Adrian zasyčila jeho jméno a pokusila se ten šedivý blesk zachytit, ale její prsty jen pohladil Wolfův ocas a kocour zmizel v šeru haly. Chudáčku, Nelíbilo se jí, že se Wolfgang bude volně pohybovat podobně, ale dobře věděla, že se k ní vrátí jedině, až bude sám chtít. Nechala dveře do obýváku pootevřené, kdyby se chtěl najíst a napít. Pak se vydala do kuchyně hledat pár kusů nějaké látky. Žádná zrcadla, řekla, když se vrátila do Haly a přehodila přes zrcadlo obrus. Vypadá to, že na jedné věci se přece jen shodneme, Edit. Další kus plátna zakryl zrcadlo v jídelně a učerku, kterou používala jako masku, přehodila přes menší zrcadlo v obýváku. Jediné další zrcadlo, kolem kterého nemohla neprojít, bylo to velké ve zlaceném rámu v chodbě patra. No, stejně jsem se tam chystala. Aspoň zabiju víc much jednou ranou, Adrien si vzala z šuplíku v kuchyni nový nůž, zkontrolovala, že má v kapse pořád baterku, přehodila si ubrus přes rameno a vydala se směrem ke schodišti. Slunce už sklouzávalo za vrcholky stromu. Za méně než deset minut nastane tma a Adrien rozhodně nehodlala být po soumraku nahoře v patře. Petrolejka čekala na stolku, ale Adrien ji tam nechala stát. Její váha by jí stížila stoupání po schodech. A stejně se tam nehodlala nějak zdržovat. Jediná místnost nahoře, kde by baterie mohly teoreticky být, byla pracovna. Prohledat těch pár kousků nábytku, co tam jsou, zabere jen pár minut. Adrian vystoupala po schodech do patra co nejrychleji, ale nahoře se zastavila. Chodbu bez oken osvětlovalo jen odražené světlo vycházející z dvojice otevřených dveří. Vždycky to byl tmavý prostor, ale teď při západu slunce měla Adrienne pocit, že vstupuje do hrobky. Byla ráda, že si nevzala petrolejku. Bez světla bylo daleko snažší projít kolem portrétů na stěnách. Šla prostředkem odřeného běhounu, aby byla od obrazů fyzicky co možná nejdál. Hleděla přímo před sebe. Přesto periferně zachytila nějakou krev a kosti. V hrdle se jí utvářel nepříjemný knedlík, který nemohla polknout. Věděla, že na obrazech jsou už jen mrtvá těla, ale pořád na sobě cítila jejich oči. Zrcadlo vyselo uprostřed chodby. Odráželo stařičkou tapetu a děsivé výjevy z portrétů. V hloubce odrazu v zrcadle se něco pohybovalo. Natahovala se tam vrázčitá kůže, bez mrknutí tam zíraly vyvalené oči. Adrian přes něj ale přehodila látku dřív, než se ta postava mohla zřetelněji ukázat. Upravila přehoz tak, aby zakrýval nejen sklo, ale i každičký detail dekadentního rámu. Poté proklouzla nejbližšími dveřmi, které vedly do pracovny. Přišlo jí, že je tam o něco tepleji než v chodbě, a na tapetou zakrytých stěnách naštěstí nevesely žádné obrazy. Úzkost, která jí svírala hruď, trochu povolila. Poslední sluneční paprsky pronikající mezi závěsy osvětlovaly stěnu za Adrien. Rychle přejela očima po nábytku. Po stranách místnosti stály knihovny. Nebylo v nich ale nic než knihy. Pod oknem stál stůl z tmavého dřeva a židle. Stůl měl pod deskou zásuvku. Adrienne ji rychle otevřela. Šuplík zaplňovala změť všeho možného. Rukou jí prošly velká lupa, krabičky kancelářských sponek, obálky, staré známky, náhradní pera, pravítko, děrovačka, nůžky. A nakonec úplně vzadu trůnili i dva balíčky baterií spojené gumičkou. Adrian tiše zajásala. Vytáhla z kapsy baterku, vyndala staré baterie, zasunula tam nové a zmáčkla tlačítko. Paprsek nebyl nijak silný, ale rozhodně byl lepší než nic. Adrian si zbývající tři baterie strčela do zadní kapsy. Když zvedla oči zpátky k oknu, slunce už nebylo vidět. Nad obzorem ještě zbývaly zbytky rudého přísvitu, ale nad domem už začaly publikávat první hvězdy. Adrian odtáhla židly od stolu, posadila se a baterku položila na stůl tak, aby osvětlovala místnost. Věděla, že by se měla vrátit dolů, ale pracovna vyvolávala takový pocit bezpečí, a pohled na zbytky západu slunce byl tak nádherný, že neodolala a chvíli si to všechno užívala. Jak se odsud dostanu? Ta otázka byla na pozadí její mysli trvale přítomna od chvíle, kdy se jí podařilo uniknout Edit. Dotýkala se jí, šťouchala do ní, nořila se do ní, převracela jí sem a zase tam, ale odpověď zůstávala stále v nedohlednu. Kdybych tak jen věděla, co po mně vlastně chce, třeba by se mi podařilo ji nějak uspokojit nebo dokonce otočit její plán proti ní samé. Jde jí jen o to, abych byla mrtvá, nebo je zatím něco víc? Edith zůstávala pro Adrian tajemstvím. Dokonce i po své smrti působila nesourodě, na jedné straně skřivená, špinavá, nahá stůra a na druhé vzpřímená, upravená, elegantně oblečená dáma v zrcadle. Bylo to skoro, jako by se po smrti nějak rozpoltila. A duše přetrvala ve formě vzpomínky, kdež to tělo lnulo k pozemskému světu. Adrian ale bylo jasné, že se nic takového určitě nestalo. Ta Edith venku byla příliš chladně uvažující a vypočítavá na to, aby nebyla nadána rozumem. Šokovalo ji, když uslyšela své jméno a dokonce řekla Adrian, aby ji litovala. Chce po mně, abych jí oplakávala, až tohle všechno skončí? Nevím, jestli toho budu fyzicky schopná. A i kdyby ano, je nějaká šance, že mi to nějak pomůže? Tohle není duch, který touží po projevu lásky, než se vydá na další cestu. Tohle je nestvůra, již nejde o nic jiného, než mi ublížit. Den skončil. V lese ožívala noční stvoření. Nočním vzduchem se k ní doneslo slabé klapání, jak Edith začala obcházet kolem domu. Adrian pevně sevřela oči, když ten zvuk uslyšela. Při pozorování západu slunce se dokázala uvolnit, ale nepravidelné tupé klapání způsobilo, že se jí hruď opět sevřela úzkostí. Potom ale klapání přehlušil zvuk nový. Hluboký, táhlý hukot přicházející z lesa z pravé strany. Adrian vytřeštěla oči, když jí došlo, o co se jedná. Motor auta. Kapitola 7.30. Světla. Adrian vyletěla z křesla a přitiskla se k okenní musklu. Pracovna byla dostatečně vysoko, aby člověk viděl přes vrcholky stromů a tak mohla sledovat, jak se světla auta proplétají lesem. Srdce se jí rozbušilo a začala blesku rychle přemýšlet, co všechno musí okamžitě udělat. Musím najít Wolfa. Už vylezl ze svého úkrytu? Na zavazadla není čas, ale to je jedno. Kdo to je? Měla bych ho varovat, aby nevylézal z auta. Pokusí se jej Edit odehnat? I když se její svaly připravily na rychlý přesun, zjistila, že něco není v pořádku. Auto se blížilo po silnici k Ešbernu, ale najednou prudce zatočilo mezi stromy. Adrian se přitiskla ke sklu, Horní polovinou těla se nakláněla přes desku stolu. Snažila se přijít na to, co má řidič v úmyslu. Sjel ze silnice? Pokud věděla, že žádné jiné spevněné cesty v okolí nebyly. Jedině? Peggy vyřizovala žádost svého bratra, jestli by mohl používat zkratku vedoucí přes pozemek Ashburnu. Říkala, že ta cesta odbočuje ze silnice na Ashburn a ušetří mu při cestě do sousedního města 15 minut. Hej! Adrian tloukla pěstí do skla. Tabulka řinčela, ale Adrian bylo jasné, že vůz už je příliš daleko na to, aby ji řidič slyšel. Neodjíždějte! Auto jelo pomalu, jak řidič opatrně volil, kudy jet. Muselo to tam být určitě zarostlé. Už sama příjezdová cesta k Ashburnu dělala i taxikáři potíže. Nepoužívaná zkratka lesem musela být nutně ještě v daleko horším stavu. Takže jí zbývalo maximálně pár minut, než jí auto definitivně zmizí z dohledu. Je to méně než 100 metrů. Třeba bych to uběhla. Zkusila zatížit zraněnou nohu a musela stisknout zuby, jak to zabolelo. Ne, nemám šanci. Dokonce i kdyby se mi podařilo získat před Edit nějaký náskok, pochybuju, že bych to stihla k té cestě včas. Musel by přijet sem. Musím nějak upoutat jeho pozornost. Popadla ze stolu baterku. Bylo to jediné světlo v domě zbaveném elektřiny. Kdybych mu odvisílala SOS Morzeovkou, pochopí to? Světla vozu už byla v polovině úseku, který z okna viděla. Řidič by se musel ohlednout přes rameno zpátky na Ashburn a jestli je ta cesta tak nebezpečná, že jede krokem, těžko z ní spustí oči. Sakra, sakra, sakra! Adrian přitiskla baterku k okenní tabulce a pokusila se jí dosvítit před vůz. Paprsek byl příliš slabý. Nedosáhl ani k okraji lesa a zkrátka vedla ještě asi o 50 metrů dál. Dostala nápad. Otevřela šuplík ve stole tak prudce, že se jeho obsah málem vysypal na zem. Probírala se jím a hledala lupu, kterou zahlédla, když pátrala po bateriích. Srdce jí prudce bušilo. Světla vozu pomalu mizela v dálce, jak se cesta stáčela od Ešbernu. Jasně zářící úplněk osvětloval mezeru mezi stromy. Pokud se mi podaří dosvítit až tam, paprsek by mohl dopadnout na ten velký dub u kraje cesty. To by nešlo přehlednout. Adrienne otevřela okno a vystrčila ruku s ven do prostoru. Poté namířila baterku tak, aby světlo procházelo zvětšovacím sklem. Změna v intenzitě paprsku byla úžasná. Předtím světlo tvořilo čím dál větší kruh a postupně sláblo. Po průchodu lupou se paprsek úměrně vzdálenosti naopak zužoval a sílil. Adrian se usmála. Získala bodový reflektor. Bylo ale třeba s tím nápadem zacházet opatrně. Kdyby přiblížila baterku příliš těsně ke sklu, paprsek by zase zeslábil. Pečlivě nastavovala vzdálenosti a úhly, dokud se jí nepodařilo paprskem zasáhnout cíl. Obrovský dub u kraje cesty, po níž jelo auto. Hukot motoru přehlušilo skřípění brzd. Adrian se snažila ani nepohnout. Sledovala auto. Paprsek v jejich rukou se chvěl. Vůz zastavil jen pár desítek metrů od ozářeného stromu. Vidí to. Dej mu minutku, dej mu čas, aby mu to došlo. Gumy zakvílely a auto vyrazilo vpřed. Adrian bylo jasné, že řidič dupl na plyn. Auto minulo ozářený strom v oblaku prachu a řídilo se dál bez ohledu na výmoli v cestě, jen aby bylo co nejdříve, co nejdál od Ešbernu. Adrian zmizel úsměv v tváře, upustila lupu i baterku na stůl a sledovala, jak vůz prudce uhání po cestě, zvuk motoru slábne, auto se zmenšuje, až nakonec docela mizí z dohledu. Adrian se zmatená a zdrcená svezla na židli. Jedeš po opuštěné zarostlé cestě. Někde za tebou je Ashburn House, dům, o kterém se říká, že v něm straší. Jako dítě si o něm slýchávala strašidelné historky. Najednou se před tebou objeví světlo. Co ti napadne jako první? Že je to duch. Samozřejmě. Složila hlavu do dlaní. Venkovní svět na moment stichl a pak se někde dole znovu ozvalo to klapání. Adrian spolkla divoký, frustrovaný výkřik Zhluboka se nadechla a dlouze vydechla. Pochopí, co se stalo? Asi ne. Viděl to světlo jen na zlomek vteřiny, než vyrazil pryč. Buď si bude myslet, že to byl duch, anebo přesvědčí sám sebe, že se mu jen něco zdálo. Bude se později večer tudy ještě vracet? Pochybuju. Ta zkratka mu ušetří jen patnáct minut pojede zpátky v klidu po bezpečné silnici. Strčela lupu zpátky do šuplíku, zavřela okno a zase ho zajistila. Skvělá práce, Edy. Nejenom, že z ho odehnala, ale zajistila si, že už se nevrátí. Edit by ti měla začít platit. Ta myšlenka ji rozesmála. Prohrávala 0-2, co se pokusů o útěk týče. Noc venku byla čím dál tmavší, nepomáhal ani svět měsíce. Adrian si uvědomila, že má hlad. Minulý večer snědla poslední kelímek instantních nudlí a spíš toho jinak moc nenabízela. Posledními jedlými potravinami byly zbytky z na košíku. Dvě vajíčka, sklenice džemu a plechovka fazolí. Všechno ostatní, mouka rýže a pytlík sušené čočky, by se muselo vařit. Byly to smutné vyhlídky. Mohla by sníst ty fazole a trochu džemu, aby načerpala energii na nadcházející večer. Jestli se jí další ráno nepodaří utéct, bude muset vajíčka vypít syrová a riskovat salmonelózu. Adrian se nemohla přimět k odchodu z pracovny. Seděla na židli, sepěté ruce na stole a hleděla na pás lesa za oknem. Už to skoro bylo. Viděl to světlo. Kdyby nedospěl k ukvapeným závěrům, už jsem odsud mohla být pryč. Místo toho teď musím se jít dolů, sníst nejsmutnější večeři na světě a pak... Co? Sedět v obýváku vyzbrojená jen baterkou, zatímco Edit bude obcházet dům. Vzdychla, protřela si oči a zvedla se od stolu. Přestaň se litovat, Si Jsi naživu. Pořád máš Wolfa. Máš šanci utéct. Pokud přijdeš na to jak. Chodba v patře působila velmi nepřátelsky. Adrienne s nervy napjatými k prasknutí po ní přejela baterkou. Portréty stále tonuly v krvi. Polovina dveří byla otevřená. V pokojích za nimi byla tma. Naproti přeschodbu čekaly dveře do editiny ložnice. Jejich zdobená bronzová klika se leskla v šeru. Už nikdy do té místnosti nevkročím. Byla nepřívětivá. Dokonce i když jsem se ještě snažila mít Edith ráda. Černé šaty, tmavé závěsy, slova vyrytá do pelesti: Nezapomeň svá tajemství. Adrian v půli cesty na schodech stuhla a oči se jí rozšířily úžasem. Edith si ty vzkazy psala, aby nezapomněla důležité věci. Žádná zrcadla. Tam, kde by normálně nějaké viselo. Je pátek zapal svíci. Na stole v kuchyni, kde nápis uviděla každý večer. A zapal svíci, tvá rodina je pořád mrtvá na dveřích do podkrovy. Všechny tyto připomínky byly umístěny strategicky. Nezapomeň svá tajemství stojí v čele její postele. Co když to má nějaký důvod? Otočila se na místě a namířila si to ke dveřím do editiny ložnice. Po těle jí přeběhla husí kůže a postavili se jí chloubky na předloktí. Vůbec se jí do Edity na pokoje nechtělo, ale pochopení toho stvoření a jeho motivace mohlo být tím, co rozhodne, jestli se jí podaří uprchnout nebo zemře. Adrian sáhla do nápresní kapsy, jestli tam pořád má ten kuchyňský nůž. A pak sevřela s pocenou rukou kliku, otočila ji a vstoupila dovnitř. Závěsy byly zatažené, ale pořád ještě propouštěly trochu stříbrného měsíčního světla. Byl to takový úzký paprsek, který vedl po zemi napříč kobercem a nahoru po protější stěně. Po obou jeho stranách byla tma plná stínů a nezřetelných předmětů. Adrian zvedla baterku a přejela světlem po místnosti světlo se odrazilo od lakovaných dveří dřevěné skříně, sloupků postele z nebesy a od desky stolu. Vypadalo to, že je v místnosti sama. Zvedla bradu, nadechla se a zavřela za sebou dveře. V místnosti kryté za dne před slunečními paprsky bylo nepříjemně chladno. Adrian slyšela vlastní dech, Nenápadné křupání koberce pod nohama a tiché skřípání z podstřeší vydávané pohybujícím se dřevem. Aby se dostala k posteli, musela projít kolem skříně. Nahlédla otevřenými dvířky dovnitř. Černé hedvábí a krebdešín se ve světle baterky leskly. Adrian napadlo, jestli by tam nenašla šaty, které na sobě měl Fantom v zrcadle, ale rozmyslela si to nechtěla se dotýkat ničeho tak úzce spjatého smrtovou ženou. Postel zůstala tak, jak si ji pamatovala. Tmavé závěsy lůžka s nebe si rámovaly místo, kde Edith každou noc spala. V čele postele hned nad polštářem byla vyryta slova Nezapomeň svá tajemství. Viděla je každou noc, než ulehla ke spaní. Adrienne natáhla ruku a pohladila rýhami zbrázděné dřevo. A bylo to tam nad její hlavou, zatímco spala. Pamatovat na to pro ní bylo důležité, ale jaká tajemství měla na mysli? Přestože Adrienne opravdu nerada narušovala Editin osobní prostor, nedokázala odejít, pokud existovala šance, že je v té místnosti něco, co by jí pomohlo. Otevřela šuplíky nočního stolku a zkontrolovala jejich obsah. V horním byly historický román, brýle na čtení a Bible. Adrian zamyšleně pohlédla na knihu v kožené vazbě. K čemu jí byla Bible potom všem, co spáchala? Písmo a okultní z mrtvých vstání jsou dramaticky nekompatibilní. Ve druhé zásuvce bylo pouze spodní prádlo, takže ho prohlédla jen velmi zběžně. Spodní šuplík byl prázdný. Adrian unikl po vzdech a zavřela ho. Chytám se snad z tébel jako tonoucí. Třeba Edit nikde žádnou další nápovědu nezanechala. Třeba byla ta každonoční připomínka dostačující. Najednou jí něco napadlo. Lehla si na postel, Položila hlavu na polštář a podívala se Tak ale tam Edith lehávala každou noc. A tam, nahoře na nebesích postele, ležela na zaprášené látce malá dřevěná krabička. Adrian zalapala podechu a natáhla se po ní. Byla z tmavého dřeva, krásně vyřezávaná, a vepředu měla malý zlatý uzávěr. Adrian se lekla, že bude skřínka zavřená, ale víčko šlo otevřít snadno. A vnitřek byl plný editiných tajemství. Kapitola 38. Vzpomínky Se skříženýma nohama se Adrienne posadila na podlahu a vysypala obsah krabičky na zaprášený koberec. Klapající klouby Edith procházely pod oknem a Adrienne, která měla pocit, že dělá něco, co by dělat neměla, zadržela dech. Klapání sílilo. Dřevěná zeď domu ho odrážela, ale postupně sláblo, jak mrtvá žena pokračovala dál. Adrienne vydechla, zvedla baterku a začala studovat obsah krabičky. Byla plná novinových výstřižků. Adrienne je prolistovala a napočítala jich minimálně dvacet. Články, které Edith vyřízla z Ibsen Chronicle. Takže si je nakonec schovala. Pod výstřižky byl malý, zašlý medailónek. Adrian ho otevřela a uviděla známou tvář. Editinu matku, dámu s hnědými vlasy, která přišla o spodní čelist. Adrian maličko zamrazilo z toho, že Edit byla schopná schovávat si takovou památku i poté, co vyvraždila celou svou rodinu. Adrian rozložila výstřižky a rychle přečetla ten horní. Poté, co mluvila s Gregem v kavárně a pak viděla deformace na portrétech, se z článků moc nového nedozvěděla. Byl v nich popsán nález těl, byly v nich formulace jako strašlivý masakr a nelidské barbarství a autor v nich vyzýval obyvatele městečka, aby zamykali domovní dveře a byli ostražití, protože vrah je stále na svobodě. Poslední odstavec ale Adrian zarazil. Jak obyvatelé našeho hezkého městečka vědí, Ešbernovi byly podlouhá léta zdrojem mnoha sporů. Ať už šlo o podivnou nemoc a samotářství Charlesa Ešberna, či o jejich kontroverzní přístup k výchově dětí. I když byly z domu odvezeny pozůstatky pěti těl, autor tohoto článku se odvažuje prohlásit, že tím legenda rodu Ešbernů nekončí. Pět těl? Adrienne je spočítala na prstech. Byli tam pan a paní Ashburnovi a dále Charles Ashburn a jeho manželka. Edith by byla pátá, ale ta žila dál. Udělal autor chybu? Žil v domě ještě nějaký služebník nebo zaměstnanec? Prostudovala článek znovu, ale nepadlo tam žádné další jméno. Autor jenom poznamenal, že Edit přežila. Rozložila další výstřižek. Byl z následujícího týdne a doplňoval informace z prvního článku. Jako jedinou přeživší čeká mladou slečnu Edit Ešbernovou smutná a osamělá cesta životem. Včera byla slečna Ešbernová po třetím výslechu na policii a lékařské prohlídce propuštěna do péče svých prarodičů, pana a paní Ellsworthových. Přijeli v elegantním voze značky Ford a je pravděpodobné, že slečnu Ešbernovou odvezou do svého domova v Bridgeportu. Na oficiální tiskové prohlášení konstáblů zatím stále čekáme. Podařilo se nám ale zjistit, jak Edith Ešbernová masakr přežila. Ze spolehlivého zdroje jsme se dozvěděli, že slečna Ešbernová byla nalezena ve sklepě, ve kterém byla zamčena pravděpodobně některým z příbuzných. Zajímavé je, že přestože ze sklepa vedou dveře ven mimo dům, mladá Edith se nepokusila tudy utéct, ani se žádný útočník nepokusil tudy vlámat dovnitř. Slečna Filipsová, přítelkyně ze sousedství, prohlásila. Je to opravdová tragédie. Víte, nedává mi to zavinu, ale kdyby malá Edith utekla a vyhledala pomoc, to znamená, kdyby uprchla ze sklepa v den vraždy a nečekala tam, až ji někdo zachrání, možná by těch, kdo masakr přežili, bylo víc. Vrah z Ešbernu je stále na svobodě. Policie vyzývá občany, aby se přihlásili, pokud mají nějaké dosud nezveřejněné informace. Adrian vyschlo v ústech a začalo jí pulzovat v hlavě. Nevěděla jsem, že je v Ešbernu sklep. Nespletli se v tom článku? Opravdu jsou tam ještě jedny dveře, které vedou z domu ven? Upustila što výstřišku a rychle vstala. Po odeznění Edity na klapavého plížení byl svět venku nepříjemně tichý. O tom vchodu do sklepa jistě ví. To znamená, že dveře musí být zamčené, jinak by už byla dávno uvnitř. Adrian přešla k oknu a odtáhla závěs. Na obloze visel měsíc v úplňku a zaléval krajinu pod sebou jasným, éterickým světlem. Adrian pátrala po nějakých lidskou postavu připomínajících tvarech v přerostlé trávě, ale svou pratetu nikde neviděla. Zajistila jsem všechna okna a zavřela jsem přední i zadní dveře na závoru, ale nikdy mě nenapadlo, že tu mohou být ještě třetí dveře. Zvolna se jí zmocňovala panika. Ať už se sebevíc přesvědčovala o tom, že jí nic nehrozí, kdyby se Edith mohla do domu dostat sklepem už by to udělala, nemohla se zbavit pocitu, že je zranitelná, vystavená nebezpečí. Minimálně to budu muset překontrolovat. V nejlepším případě najdu ty dveře zamknuté, v nejhorším je Edit už uvnitř, Adrian se už klíbla. Radši na to ani nemyslet. Nechala výstřižky rozházené na koberci a spěchala ke dveřím. Kotník měla zase jako v ohni, když ho zatížila plnou vahou. Sevřela ale pevně rty a kráčela chodbou mezi obrazy. Neohrabaně se stoupila ze schodů, zastavila se uprostřed haly a obkroužila jí světlem baterky. Vše vypadalo nedotčeně. Kde jsou ty dveře do toho sklepa? V článku o nich nic nebylo. Ashburn je dveří plný. Budou spíš v přední části domu nebo v zadní? Adrian se otočila kolem své osy. Dýchala stěžka, přemýšlela. Většinu času v Ashburnu strávila poblíž vchodových dveří. Otočila se tedy směrem do méně proskoumané zadní části domu. Zkontrolovala zadní dveře. Pak kráčela podél stěny po své pravé ruce a otevřela každé dveře, které míjela. Vestavěná skříň. Další skříň. Prádelná skříň. Kuchyni spíš prázdný pokoj. Vchodové dveře. Došla až k přední zdi domu. Takže se otočila a zkusila všechny dveře na opačné stěně haly. Propátrala jídelnu i obývací pokoj pro případ, že by jí něco uniklo tam a pak nahlédla do poslední prázdné místnosti v zadní části domu. Třeba to v těch novinách spletli. Adrian se vrátila do haly a opřela se o zábradlí tak, aby mohla ulevit bolestí pulzující noze. Možná tu žádný sklep není. Greg v té kavárně říkal, že Edith našli ve skříni. Možná, že se tenkrát kolem té události vyrojila spousta dohadů a výmyslů a noviny si vybrali ten, který jim přišel nejpravděpodobnější. Otočila se ke schodům a světlo baterky se odrazilo od něčeho kovového. Sehnula se, aby se podívala do tmavého kouta za schodištěm a našla tam malá čtvercová dvířka. No to si děláš srandu, Dvířka dokonale zapadala do prken kryjících zadní stranu schodů. Jediný náznak, že vůbec existují, byl lesk malé horizontální kliky a tenká černá rýha po jejich obvodu. Adrian si klekla, aby pohodlně dosáhla na kliku. Přesně to odpovídá tomu příběhu, ať si vyberu kteroukoliv verzi. Paní Ešbernová ukrývá svou dceru nebo se Edith schovává sama. Pokud o tom člověk neví, nenapadne ho se sem podívat. Zatáhla za kliku. Spodní konec kliky se zvedl a tiché cvaknutí jí oznámilo, že dvířka jsou, jak se dalo čekat, odemčená. Otevřela se do široka. Adrienne zatajila dech a sklonila se, aby mohla posvítit dovnitř. V paprsku baterky se zrníčka prachu snášela k zemi jako řídký, neduživý sníh. Vypadalo to, že ten prostor je nekonečný. Baterka byla příliš slabá na to, aby odhalila jeho kontury. Na špinavou podlahu vedly od dvířek schody. Kus od nich stály staré dřevěné bedny a něco, co vypadalo jako pytle s nějakým hnějícím obsahem. Adrien vypnula svítilnu a pokusila se přivyknout si na tmu. Oči se jí adaptovaly během vteřiny. Pak ale zahlédla někde vzadu vpravo modravý přísvit měsíce. Dveře vedoucí ze sklepa ven byly otevřené. Adrien se rozbušilo srdce. Opatrně. Pomaličku, jako kdyby jakýkoliv rychlejší pohyb mohl narušit vzácnou rovnováhu světa, dveře zavřela. Pod klikou byla klíčová dírka. Adrian do ní zkusila zastrčit klíč od domu, ale byl moc velký. Takže potřebuju jiný klíč. Klíč, který nemám. Nevadí můžu dvířka zatarasit něčím těžkým. Třeba se mi podaří pohnout s těmi stojacími hodinami. Vysoká, úzká, dřevěná skříň, obsahující hodinový stroj, byla největším a nejtěžším kusem nábytku v hale a stála jen něco přes metr od dvířek do sklepa. Adrian k ním přešla, opřela se do nich ramenem a zatlačila. Vložila do toho sílu celého těla. Každičký sval v jejím těle upěl. V plicích ji pálilo, ale hodiny posunula jen o pár centimetrů. Uvolnila se, opřela se zády o hodiny a popadala dech. Pohnout tím je zlý sen. Bezva. Jakmile se mi je podaří tam dostat, Edit se nedostane dovnitř. Pak Adrienne najednou stuhla. Něco polechtalo její instinkty. Byl to takový nejasný pocit, jako vůně, kterou člověk takřka nezachytí. Adrienne ale věděla, že je něco špatně. Zavřela oči a pokusila se určit zdroj svého neklidu. Tamhle. Byl to ten samý slabý tenunký zvuk, který slyšela ve své ložnici. Jako kdyby někdo hrál na rozladěné housle, ale tak tiše, že Adrian měla takřka pocit, že si to jen namlouvá. Otevřela oči. Přímo před ní a trochu napravo vyselo zrcadlo. Plátno z něj spadlo, aniž by si toho Adrian všimla. Leželo schrnuté na podlaze. A v zrcadle bylo vidět stojící edit, vysokou, vznešenou a obklopenou stíny. Jejich oči se setkaly. Adrienne rychle ostřevdechla. Instinktivně pohledla do prostoru vedle dveří do obýváku, kde by Edith podle odrazu v zrcadle měla stát. Nebylo tam nic. Adrienne se podívala zpátky do zrcadla. Edith se ani nepohnula. Jako to byla fotografie. Hleděla na Adrian, ruce měla složené na černé sukni a záda měla rovná jako pravítko. Obličej měla bez výrazu. Neusmívala se. Neměla ho ani skřivený jako to stvoření venku. Její pohled byl ale tvrdý a rozkazovačný to, jak se obraz, který Adrian viděla v zrcadle, nelišil navzdory propasti 90 let od portrétů v patře, bylo děsivé. Chce se mnou mluvit? Dalo by se s ní vyjednávat? Adrian si olízla suché rty a modlila se, aby se jí nezlomil hlas. Edit? Já já nevím, proč se tu stále zdržuješ po své smrti, ale. Edith udělala krok dopředu. Její obličej zůstal bez výrazu, ale oči jí zářily odrážejícím se měsíčním světlem. Adrian cítila, že se jí stále hůř dýchá. Baterka v její ruce se chvěla. Doufám, že se na mě nezlobíš, já. Ráda bych odsud odešla, prosím. Můžu jít okamžitě. Půjdu pěšky do města. Dům bude celý tvůj, už nikdy mě neuvidíš. Edith udělala další krok. Adrian už stála úplně u zrcadla. Edit vypadala tak hmotně, že Adrienne skoro čekala, že duch s zrcadlem projde. Edit upírala pohled bez jediného mrknutí na Adrienne. Zavrtěla hlavou. Ne. Prosím. Adrienne měla tělo pokryté potem. Její vyděšená a vyčerpaná mysl se vzpírala kontrole. Nemohla přijít na argument, kterým by ducha obměkčila. Ať se tady stalo cokoliv, ať se tvé bývalé rodině stalo cokoliv, nechci s tím mít nic společného. Nech mě odejít. Nové zavrtění hlavou. Tentokrát Edith zvedla jednu kostnatou, bledou ruku natáhla ukazováček a namířila jim dolů. Adrian se zamračila. Kam ukazuje? Na své nohy? Na podlahu? Za jejími zády se ozvalo táhle zaskřípání. Dvířka se otevřela. Ach ne, sklep! Pro Adrian bylo těžké odtrhnout oči od Edit. Ale Adrien se prostě musela podívat ke dvířkám pod schody. Byla otevřená, hladce a bez námahy, jako kdyby jimi pohnul průvan. Hruza z toho, co by jimi mohlo projít, Adrien zasáhla plnou silou. Nahmatala nůž v kapse. Dvířky ale neprošlo nic. Místo toho ale do rozechvělého paprsku svítilny vešlo něco malého a šedivého. Wolfgang došel k otvoru do sklepa. Očichal si jeho okraj tak, jak to dělal vždycky, když se v jeho království objevil nějaký nový objekt. A pak se otočil do tmy. Ne! Adrian se vrhla směrem ke kocourovi. Zapomněla na Edit i na bodavou bolest v kotníku a běžela ke dvířkám do sklepa. Už ale bylo pozdě. Wolfgang, elegantní a nepolapitelný jako dým, prošel otvorem a zmizel ve sklepě. Kapitola 930. Sklep Adrian padla na kolena. Srdce jí bušilo, až se bála, že jí vyletí z hrudi. Zírala na černý otvor, natahovala k němu ruku a myslí jí probíhaly vlny nevěřícnosti a hrůzy. Wolfe! Slovo jí z úst vyšlo v podobě jakéhosi zapištění. Klečela tam bez hnutí a každičkým atomem těla se modlila, aby se kocour zase objevil ve dvířkách. Ale neobjevil se. Jasně, že se neobjevil. Ten dům ho teď má ve své moci, spolkl ho, vcucel ho do svého břicha, kde ho teď může strávit a případně pak vyplivne jeho kosti. Adrian se pokusila tu myšlenku vytlačit z mysli. Snažila se zbavit představy šedivého kocoura, který pozbytek života bloudí v černočerné tmě. Ale nedokázala to. Je to moje chyba. Utekl z obýváku, protože jsem nebyla dost pozorná, když jsem otevírala dveře. Do sklepa se dostal, protože jsem byla příliš pomalá na to, abych ho zastavila. Jestli bude trpět, padne to na mou hlavu. Adrian se sklonila ke vchodu do sklepa a posvítila dovnitř. Nejhlubší část domu jako by světlo odrážela. Vypadalo to, že nepřívětivému prostoru jdou tma, ticho a stísněnost k duhu stejně jako jeho zesnulé majitelce. Adrian seděla na patách. Otřela si ústa rukou. Ale ne, není to moje chyba. Ne, to opravdy. Já dvířka do sklepa zavřela. Pamatuju si to cvaknutí, když západka zaskočila na místo. To Edit ta dvířka otevřela. Edit Wolfa vlákala dovnitř. Vrať mi mého kocoura. Obrátila se k zrcadlu, zuby vyceněné a tvář se šklebenou, připravená se s duchem utkat. Ale Edit byla pryč. Zrcadlo odráželo halu, dlouhou, zaplněnou nábytkem a vzpomínkami. Žena v černém tam ale nebyla. Vrať mi mého kocoura! Výkřik rezonoval prázdnými pokoji Ashbernu bez odpovědi. Adrian si přitiskla ruku na hruď, ve které jí bušilo srdce. Nebyla schopná zastavit slzy, které jí po tvářích stékaly na zaprášenou prkenou podlahu. Slíbila jsem si, že nebudu nic riskovat. Varianta bez rizika by znamenala zavřít dveře, zabarikádovat je hodinami a zapomenout, že Wolfgang kdy existoval. Pořád si pamatuje, jak se snažila oživovat promočené na kost vyhublé kotě na kuchyňském stole své matky. Ve vedlejší místnosti hrálo CD s vážnou hudbou a Adrian jemně masírovala ten uzlíček mokrých chlupů za doprovodu operních árií. Adrianina matka byla přesvědčená, že už je to beznadějné. Když kotěti navlhčili tlamičku kapkou mléka, neolízlo se. Ani neotevřelo oči. A pak vyvrcholila Mozartova skladba krešendem a přesně se závěrečným tónem posledního taktu kotě tlamičku otevřelo a tichunce zamňoukalo. Vymyslet mu po této příhodě jméno nebylo nic pracného. Wolfgang Amadeus Mozart. A bez ohledu na to, jaký macek z něj vyrostl, byl pořád nejvzácnějším tvorem v Adrianině světě. Jediné, co zbývalo rozhodnout, bylo to, jestli se do sklepa vydat hlavou nebo nohama napřed. Zpropadená kočka. Adrienne se snažila dodat si odvahu, ale znělo to zajíkavě. Vždycky se připlete do nějakých potíží. Soukala se dovnitř nohama napřed. Vstupní otvor byl malý, jen o trochu větší než její trup, takže se Adrienne musela skroutit do nepřirozeného úhlu, aby vůbec prolezla dovnitř. Nohama nahmatala první schod a pak se snažila dostat dovnitř zbytek těla. Dokud její trup blokoval vstupní otvor, nic neviděla, takže jí nezbylo nic jiného, než postupovat po slepu. Bylo velice nepříjemné představovat si, jak před ní něco číhá na dosah jejich prstů na nohou a čeká, až se do jeho hájemství nasouká celá. Adrienne musela zvednout ruce nad hlavu, aby otvorem prostrčela ramena. Většinu váhy nesla na zdravé noze. Jejíž stehení svaly se třásly námahou. Pravděpodobně nikdy neocení, co pro něj dělám. Je to nevděčný mizera. Hrdlo měla stažené a silácky míněná slova zněla jako zapištění. Když konečně prostrčela otvorem i hlavu, zalapala po Vzduch ve sklepě byl studený jako led. Teď už jí zbývalo prostrčit otvorem jenom ruce a stála skrčená na druhém schodě. Hlavu měla skloněnou, aby si ji neodřela o strop z nehoblovaného dřeva. Při výdechu se jí u úst tvořily obláčky páry. Přejela světlem baterky po sklepní prostoře. Paprsek zachytil změť nejrůznějších předmětů. U některých ani netušila, co to vlastně je. Vypadalo to, že místnost musela původně sloužit jako sklad, nebo možná jako dílna. U stěn byly narovnány hromady nástrojů a nářadí, od dřevěných vřeten přes zemědělské stroje až po nábytek. Vypadaly všechny, jakože se polámaly ještě předtím, než je sem někdo uložil, aby je postupně pokryli prach a pavučiny. Po její pravé ruce asi třicet kroků od ní dopadal zvenku do místnosti čtyřúhelníkový bleděmodrý paprsek otevřenými padacími dveřmi. Když Adrian obcházela dům, vstupu do sklepa si nevšimla. Pravděpodobně byl zakryt přerostlou travou a plevelem. Otvor nebyl o mnoho větší než ten, kterým se právě vsoukala dovnitř. Přesto ale představoval hrozbu. Někdo se jim mohl dostat dovnitř, a Wolfgang se tudy mohl dostat ven. Kdyby se jí kocouř ztratil v lesích obklopujících Esbern, už by se s ním asi nikdy neschledala. Wolfgang! Adrienne opatrně sestupovala ze schodů, volala ho stlumeným hlasem, protože věděla, že kocour by slyšel i šepot. Wolfe, papání, pojď se najíst. Normálně by na ta slova okamžitě přiběhl. Jedinými pohybujícími se tvary, které zaregistrovala, ale byla oblaka prachu zvedající se jí pod nohama. Adrien polkla a pomalu se otáčela. Paprsek baterky vytvářel hrustínu na věcech kolem stěn. Pořád nemohla zachytit sebe menší známku života. Jídlo kočičáku! Jídlo! Něco bledého zasvítilo v paprsku baterky. Adrien se k tomu vrátila, ale kocour to nebyl. Na podlaze ležel malý bílý obdélník. Adrian to zarazilo. Na všem, co ve sklepě bylo, včetně podlahy, ležel staletý nános prachu. Obdélník byl ale dokonale bílý a čistý, jako by ho tam někdo položil před týdnem. Položila ho tam Edith? Adrian přistoupila blíž a naklonila se, aby lépe viděla. Vypadalo to jako kus papíru. Bolfe! Zavolala ještě jednou, otočila se kolem dokola v obláčku páry, který vyšel z jejich úst spolu s tím slovem. Nic neviděla. Ani člověka, ani kocoura. Snažila se ovládnout třas, vyvolávaný zimou a napětím, a obrátila se zpátky k tomu papíru. Zblízka bylo jasné, že je to obálka. Ale ne tak netknutá, jak se domnívala. Na jejím povrchu už se začaly usazovat skvrnky prachu, které svědčily o tom, že už tam pravděpodobně leží několik měsíců. Sehnula se a zvedla ji. Bylo na ní napsáno jediné slovo. Adrian. Zneklidnilo ji to. Chvíli počkala, jestli neuslyší výmluvné klapání, doprovázející editinu chůzy. Všude ale bylo ticho. Dopis byl nezalepený. Nemohla si pomoct. Otevřela obálku a vyndala ho. Pečlivý, úpravný rukopis vypadal povědomně. Krátký vzkaz v její ložnici psala stejná ruka. Psala to Edit. Adrian se zamračila. Co se tu tady děje? To vážně čekala, že tohle najdu tady? Nebo... Ne, to, to určitě ne. Namířila paprsek baterky ke stropu. Hrubá prkna tvořící podlahu přízemí byla asi půl metru nad ní. Byly mezi nimi škvíry. Neširoké, široké, ale za sto let dřevo zestárlo a provoz v domě si také vyžádal svou daně. Vybrala si cíleně jednu z nich. Tále je pravděpodobně pod obývacím pokojem, že? Pamatuju si, že jsem si hned první noc všimla, že mezi podlahovými prkny jsou víry. Adrian si představila, jak se to mohlo odehrát. Dopis mohl ležet na stolku vedle křesla u krbu, kde čekal na její případný příjezd. A potom nějaký impuls. Možná závan větru z otevřeného okna, průvan ode dveří nebo dokonce postrčení Editi na loktu. Odeslal psaní k zemi. Obálka je tenká. Mohla propadnout mezi prkny s elegancí padajícího listu, aniž by si někdo všiml, že zmizela. Je to nepravděpodobné, ale není to nemožné. Vzpomínám si, jak mi přišlo divné, že vzkaz v ložnici byl to jediné, co mi Edith napsala. Adrienne rozevřela papír třesoucími se prsty. Písmena byla malá a nahuštěná, takže si musela dopis zvednout k očím, aby jej ve světle baterky přečetla. Kapitola 40. Dopis Má trahá Adrian. Jsem pro tebe asi cizí člověk, přestože jsem se o tebe zajímala už od doby, kdy jsi byla malá. Popravdě řečeno, jednou si mě dokonce jako dítě navštívila. Moc mě mrzí, že vaše návštěva nebyla delší. Obávám se, že tvá matka hluboce nesouhlasila ani se mnou, ani s mými záměry. Odkázala jsem ti svůj dům z velmi zvláštního důvodu. Věřím, že jako jediný můj žijící příbuzný budeš schopná a ochotná naplnit jeden speciální úkol, který je spojen s vlastnictvím tohoto domu. To, o co tě žádám, není žádná drobnost a já doufám, že mi jednoho dne odpustíš, že jsem na tvá bedra složila toto břímě. Aby jsi pochopila, o co se jedná, musím ti vyprávět o své rodině. Mí rodiče byli čestní, laskaví lidé. Když jsem byla ještě velmi mladá, začal u nás bydlet také můj strýc se svou ženou. Byla to moc milá žena. Můj strýc, uznávaný malíř, to neměla v hlavě úplně v pořádku. Byl to samotář a usilovně pracoval. Jako rodina jsme spolu žili po většinu času šťastně a měli jsme štěstí i na sousedy. Naše rodina ale měla ještě dalšího člena původce veškerého trápení v mém životě mé dvojče Eleanor. Byli jsme identická dvojčata, ale jen co se do podoby týče. Myslím, že moderní lékařství nazývá stav její duše sociopatií záměrně ničila zdraví a štěstí lidí kolem sebe. Už od svých čtyř let zabíjela na naší zahradě kuřátka a píchala mě špendlíky. Neznám mnoho lidí, o kterých bych dokázala říct, že nemají srdce. Ona byla jedním z nich. Eleanor nebyla jen krutá a bezcitná. Její osobnost měla ještě jeden znepokojivý rys. Obávám se, že se jedná o něco, čemu pro tebe bude těžké uvěřit. Má drahá Adrienne, vím, že pro tebe bude těžké přijmout, co se ti chystám napsat a modlím se, abys dočetla celý můj dopis, než vyneseš svůj soud. Má sestra Eleanor měla nadpřirozené schopnosti. Když byla malá, bylo to sotva patrné, Svěkem ale tyto její vlohy narůstaly. Toto své tajemství si střežila tak úzkostlivě, že se nikdy nepodařilo přijít na to, co všechno vlastně umí a jak toto její nadání funguje. Po celoživotním studiu jsem ale dospěla k přesvědčení, že Eleanor je reinkarnovanou duší nějaké čarodějky. Tato duše se rodí znovu a znovu. V různých tělech a různých myslích, ale její schopnosti a vlohy jsou stále stejné. Zřejmě už žije tady na zemi celé věky. Jako biblická věštkyně, egyptská kněžka, čarodějka ze Salemu. A nakonec se tato duše zrodila jako Eleanor Ešbernová. Moje zkušenost je taková, že její schopnosti se do velké míry zakládají na tom, čemu věří. Pokud se jí podaří sebe samu o něčem přesvědčit, ať je to jakkoliv nepřirozené, její tělo se podle toho zachová. Například přijala za svůj předsudek z viktoriánské doby, že fotografie může uvěznit lidskou duši. A protože tomu uvěřila, v jejím případě to platí. Nikdy nám nedovolila jí fotografovat a nikdy strýčkovi Charlesovi nedovolila namalovat její portrét, přestože obsedantně maloval všechny ostatní členy rodiny. U své sestry jsem vypozorovala následující schopnosti a slabiny. Měsíční světlo jí posiluje. Světlo svíce jí paralizuje. Vůbec nespí. Část její duše může být uvězněna fotografickým snímkem. Jiné lidské bytosti zabijí rukama. Její život se prodlužuje o roky, které jejím obětem zbývaly do přirozené smrti. Její tělo stárne stejně jako tělo jakéhokoliv jiného smrtelníka. Možná si zvšimla, že každá její schopnost je vyvážena nějakou slabinou. Nevyváženost nebo nerovnoměrnost čehokoliv jí děsí. Výše zmíněná pravidla pro ní byla zákonem. V noci stávala v otevřeném okně a koupala se v měsíčním světle, ale kdyby se někdo přiblížil se svíčkou nebo petrolejovou lampou příliš blízko k její pokožce, začala by řvát a vyvádět. Jistě si umíš představit, jak byly její schopnosti ničivé v kombinaci s její krutostí. Nevím, kolik toho o naší rodině víš, ale mí rodiče, teta a strýc, byli zavražděni, když mi bylo osm. Jejich smrt nebyla nikdy oficiálně objasněna. Jen já znám pravdu a celý můj život mě tížila jako balvan. Zabila je Eleanor. Když jí bylo šest, otec jí přistihl, jak se snaží utopit jedno ze sousedových dětí ve vodním žlabu. Od toho dne ji napořád držel zamčenou v domě. Protože se ani předtím moc nepohybovala mimo nejbližší okolí domu a protože jsme vypadali úplně stejně, stala se z ní jakási legendární postava. Lidé v městečku se dohadovali, jestli opravdu existuje a jestli je stále naživu. Přes den to ještě šlo. Ale vzhledem k tomu, že nespala, jsme byli ohroženi v noci. Mí rodiče zamykali každou noc dveře její ložnice hodinu před tím, než jsme šli spát a odemykali je před snídaní. Tento systém nás po léta udržoval v bezpečí, dokud jedné noci, když mé sestře a mě bylo osm let, matka nezapomněla dveře zamknout. Má rodina byla zmasakrována. Nebudu tě děsit detaily, ale ty vraždy byly tak surové, že jsem jako jediný přeživší byla díky svému dětskému věku zbavena podezření. Nikdo nebyl schopen uvěřit, že by takového zvěrstva bylo schopno dítě. Té noci jsem měla být poslední obětí své sestry. Podařilo se mi ji ale zabít. Strašně lituji, co se toho dne stalo. Kdybych byla víc připravená, Kdybych nepodcenila její nadpřirozené síly, možná bych zachránila celou svou rodinu. Ale co se stalo, stalo se. Musíme svá selhání akceptovat, má drahá, a vážit si sami sebe jim navzdory. Zbytek svého dospívání jsem strávila u svých prarodičů. Když jsem byla dost stará na to, abych mohla zdědit Ashburn, Rozhodla jsem se dům zrenovovat a prodat. Nastěhovala jsem se sem, abych mohla na úpravy dohlížet, a jak asi tušíš, na místo plánovaných pár týdnů jsem tu zůstala na celý život. Myslela jsem, že jsem svou sestru porazila a zdolala. Ale mílila jsem se. Tím, že vyvražděla mou rodinu, nabyla nepřirozené délky života takové, že byla dokonce silnější než smrt. 14 dní po mém příjezdu na Ashburn se vyhrabala ze svého hrobu. Přišla mě zabít, přivlastnit si mé zbývající roky a vystřídat mě v Ashburnu. Byli jsme si tak podobné, že by zřejmě bez problému mohla nosit moje šaty a převzít mou identitu. Podařilo se mi ji ale znovu porazit, i když tentokrát se mi ten souboj málem stal osudným. Pohřbila jsem jí do malého hrobu v lese. A tehdy jsem zjistila, že budu muset v Ešbernu zůstat trvale a stát na stráži, aby Eleanor znovu nepovstala z hrobu. Byla jsem přesvědčená, že další souboj s ní bych nepřežila. Začala být ostražitá a její trpělivost by mohla být větší než ta moje. Díky mé ostražitosti se mi ji podařilo 80 let udržet v říši mrtvých. Pamatuješ si ta pravidla popsaná výše? Eleanor věří, že jí oslabuje světlo svíce a je také přesvědčená, že část její duše je možno uvěznit ve fotografii. Když jsme byli děti, podařilo se mi ji jednou jedinkrát vyfotografovat. Po celý svůj život jsem ten snímek využívala k tomu, abych Eleanor udržela v hrobě. Jednou týdně zapaluji svíčku. Jejíž světlo hodinu dvě dopadá na její fotografii. Pokud nemá možnost opět se posílit měsíčním světem, stačí to k tomu, aby neměla dost sil na opuštění hrobu. A právě o tohle tě žádám, Adrian. Umím si představit, že mému příběhu asi jen těžko uvěříš. Tenhle dopis jistě působí jako dílo šílence. A přesto tě zapřísahám, abys pro mě tuhle věc udělala. Kdyby pro nic jiného, tak abys jedné staré dámě splnila její poslední přání. Žij, prosím, v tomhle domě. A buď tu, prosím, spokojená. A jednou týdně zapal, prosím, v podkroví svíčku, aby ti má sestra nemohla ublížit. Byla tam ještě jedna stránka, ale Adrian už neměla síly na její přečtení. Třesoucími se prsty, s chladem, zastrčila dopis do kapsy. Všechno to dávalo smysl. Všechno bylo vysvětleno. Na fotografii v podkroví nebyla Edith, jak Adrian předpokládala. Byla to naopak její fotoaparátu se vyhýbající sestra. Adrian si v duchu vybavila ten dětský obličej, oči do široka otevřené a ústa skřivená, protože jí blesk aparátu zaskočil. Bylo snadné si představit, jak tvář andílka proměňuje vztek, když Eleanor došlo, co se vlastně stalo. Vyrostla z ní zvrácená šílená stvůra, která se vyhrabala z vlastního hrobu a pronásledovala Edith až na Ashburn. Dokonce i postovce let strávených ve zkroucené poloze v příliš malé hrobové jámě měla stále výrazné lícní kosti a pronikavý pohled svého dvojčete. Adrian si také vzpomněla, jak skřivené, Zuřivé stvoření povolilo sevření její nohy, když uslyšelo Editino jméno. Adrian si v té době myslela, že to způsobil šok ze zaslechnutí svého jména. Teď jí ale bylo jasné, že to byla oprávněná opatrnost. Eleanor se naučila se své sestry bát. A věta, kterou jí stvůra zašeptala do ucha, lituj Edit, nebyla prozba ale výsměch. Lituj, Edith, protože je mrtvá. Adrian se pokoušela vybavit si všechna setkání s mrtvou ženou, předtím i potom, co pochopila, kdo proti ní vlastně stojí. Napřed si myslela, že se jedná o kanadský žertík nějakých dětí a vyzbrojena petrolejkou prohledávala okolí domu. Jestli se Eleanor opravdu bojí ohně, ten malý plamínek byl zřejmě jediným, co jí zachránilo život. V obou případech, kdy ji Eleanor napadla a zranila, si Adrian svítila baterkou na místo lampy. Přemýšlela o postavě nořící se ze stínů v zrcadle a zmocnil se jí nový, dosud nepoznaný neklid. Mrtvola i odraz v zrcadle nejsou stejnou osobou, jak se domnívala. Obě sestry, jak animální, znetvořená mrtvola, tak dokonale upravený přízrak, překonali svou smrt. Se závratnou rychlostí se v Adrianině mysli střídaly otázky, možné odpovědi i představy o jejich nepříjemných důsledcích. Uvědomovala si ale zároveň, že tím, že se ve sklepě začetla do dopisu, strávila v podzemí nebezpečné množství času – to, že teď už ví, že útočníkem není Edith, ale jejím Eleanor, jí nijak nepomůže, pokud jí mrtvá žena vyrve srdce z těla. Wolfe! Adrian se otočila kolem své osy a paprsek baterky přejel nehostinou prostoru. Na kůži jí vyrazil ledový pot. Tričko se jí přilepilo na záda. Podívala se ještě jednou směrem k padacím dveřím a modlila se, aby kocour tudy nevyběhl ven. Zdálo se, že podzemní místnost tlumí zvuky. Každý dech, krok či tep srdce zněl zastřeně. Je to tím prachem, pomyslela si Adrian, když narazila do rozbité židle a seslala tím k podlaze spršku zatuchlého šedivého prášku. Ta vrstva je opravdu silná. Sklonila se, aby mohla nahlédnout do otlučeného plechového barelu a najednou stuhla. Zaslechla hluboké, nijak hlasité hučení. Je to zemětřesení? Ne, určitě ne. Cítila bych, jak se hýbe podlaha. Napěla sluch a nadechla se, když zvuk, stále zkreslený a tlumený, přešel do vrčení motoru. Adrian se bleskem narovnala a otočila se směrem k padacím dveřím, za nimiž se brumlání motoru neslo studeným nočním vzduchem. Auto? Taky jen, bratr? To je vlastně jedno, každopádně záchrana. Wolf, kde jsi? zasyčela a jak ho tam tak naléhavě hledala mezi těmi krámy, trošku pozapomněla na ostražitost. Pojď sem, musíme jít! Ostré prásknutí ji vylekalo. Otočila se směrem, odkud zvuk přišel. Padací dveře byly náhle pevně uzavřeny. Adrian si olízla suché a strachem znecitlivěné rty a přejížděla chvějícím se světlem baterky po místnosti. Odhalila plátěné pytle, zrezivělé plechové lavory a pavučinami omotané křeslo s otvorem na místě sedáku, které vrhalo na stěnu zdeformované stíny. Možná ty dveře připouchl vítr. Z nahromaděného stresu jí už bolelo srdce. Zadržela dech, naslouchala tísnivému tichu podzemní prostory a vzdálenému zvuku motoru auta. Pátrala po sebe menší známce toho, že tam dole není sama. A pak ticho ukončil osamocený zvuk. Jedno jediné klapnutí. Adrianino srdce sebou znepokojeně trhlo. Ustoupila o krok zpátky. Na okamžik se sklepem opět rozhostilo ticho, ale pak se klapání ozvalo znovu, Hlasitě a opakovaně. Krutým, nemilosrdným tempem kopírovalo její zrychlený puls. Je tady. Kapitola 1.40. Záchrana Adrian vytáhla z kapsy nůž. Couvala pospátku ke dvířkám vedoucím zpátky do domu. Pohybovala se pomalu a opatrně, aby ani zašustění šatů, ani žádný jiný zvuk nepřilákali pozornost mrtvé ženy. Akustika sklepní prostory neumožňovala určit směr ani vzdálenost, z něhož klapání přicházelo. Adrian natáhla ruku s nožem před sebe a začala se pomalu rozhlížet kolem. Paprsek baterky přejížděl po nesčetných tvarech, které ji obklopovaly. Teplota od začátku nízká klesala s každou další vteřinou. Chlad prostupoval Adrian až do morku kostí. Měla pocit, že už se nikdy nezahřeje. Edith ve svém dopise psala, že s její sestrou se nedá vyjednávat. Možná ale po všech těch letech. Eleanor? Klapání utichlo. Adrian se rychle nadechla a pokračovala tak zřetelně, jaký jen třesoucí hlas umožňoval. Nechci být tvůj nepřítel, Eleanor. A ani si nedokážu představit, jak příšerných pro tebe muselo těch posledních osmdesát let být. Ráda bych ti pomohla, když mi to dovolíš. Žádná odpověď se neozvala. O vteřinu později se klapání zase ozvalo. Adrienne dál couvala a dál se rozhlížela kolem a mohouřila oči, aby v zaprášeném sklepě zachytila známky života. Zvuk kostí narážejících na sebe postupně sílil, ale ať se dívala, jak chtěla, pořád nikoho neviděla. Zamířila světlem baterky ke stropu. Ke dvířkám už jí chybělo málo, maximálně něco přes půl metru. To ale Eleanor naprosto stačilo. Adrian napřed uviděla kostnaté hubené nohy, vzepřené mezi dvěma trámy. Jejich roztažené prsty držely Elenořino tělo pod stropem. Když Adrien spatřila tělo nad sebou, pocítila těžkou, hrůzou způsobenou nevolnost. Světlo její baterky klouzalo po stehnech, půlkách zadku a hlínou pokrytých zádech, než paprsek konečně doputoval k vypouklým bílým očím těsně nad Adrieninou hlavou neměla ani čas rozevřít tarty, aby vykřikla a mrtvé tělo nad ní se pustilo a zřítilo se na ní. Upadly na sebe s příšerným křupavým zvukem, vyvolaným nárazem vysušených kostí mrtvé ženy do Adrianina těla. Srážka dívce vyrazila dech. Svět se jí před očima změnil na rozmazanou šmouhu, když se zhroutili na zem a Adrian narazila temenem do podlahy. Kostnaté prsty se jí zatínaly do tváří, čelisti a krku, jak se Eleanor snažila najít místo, kam se zakousnout. A pak stisk najednou povolil a mrtvá žena prudce ucukla hlavou. Prostor sklepa naplnilo skřípavé, hysterické zaječení. Adrian se pokusila odplazit se pryč a rukou přitom narazila na baterku, kterou upustila odkutálela se pryč a zastavila se o nějakou bednu. Její světlo tlumeně ozařovalo tělo mrtvé ženy. Wolfgang zezadu pevně svíral její hlavu. Srst měl zježenou, takže vypadal dvakrát větší než ve skutečnosti. Drásal Elenořin obličej drápy, nořícími se hluboko do masa. Z hlubokých ran vytékala zahnívající sražená krev. Eleanor sáhla za sebe ve snaze odvážného útočníka uchopit. Sevřela Wolfgangovi ježené chlupy do hrsti a odhodila ho stranou. Adrian zoufale vykřikla, když šedivý kocour odlétl z dosahu světla. Eleanor se přikrčila. Svítilna ozařovala její trup a obličej. Adrian potlačila za Wolfovi drápy křehkou kůži mrtvoli potrhali. Jedno oko prasklo a na hlubokými šrámy zbrázděnou tvář, nadouvající se s každým trhaným výdechem, vytékala průhledná tekutina. Wolfe! vyjekla Adrian. Eleanor udělala krok směrem k ní. Otevřené rty odhalovaly hníjící dásně a skažené zuby vydala ze sebe zavití. Šedivý blesk proletěl vzduchem, zasáhl ji a zase zmizel, než se stačila otočit. Z nohy, do které se jí Wolfgang zakousl, vytryskla krev. Musím mu nějak pomoct. Ztratila jsem nůž, ztratila jsem i baterku, ale... Adrian se moc nerozmýšlela. Otočila se a vyrazila ke dvířkám vedoucím zpátky do domu. Eleanor se pustila za ní, ale znovu na ní ze tmy Wolf. Kousl ji, ale zase s hrdelním zasičením zmizel. Eleanor tentokrát připravená se po něm ohnala. Její nechty ale jen lehce pročísly chlupy jeho ocasu. Buď prosím opatrný, Wolfe. Drž se zpátky, nedovolí, aby tě chytila. Obrys dvířek vykreslovalo slabé modravé měsíční světlo, Dopadající do haly okny vepředu. Adrienne neměla čas se otvorem opatrně protáhnout. Natáhla ruce před sebe a proletla dvířky jako gymnastka proskakující obručí. Odřela si ramena od dřevěný rám, zasyčela bolestí, ale hlavou a trupem už byla v hale. Opřela se rukama běhoun, aby protáhla otvorem i nohy. Její zraněný kotník obemkla něčí ruka a zatáhla. Adrian vykřikla, protože se jí otevřely hojící se rány. Snažila se zachytit dřevěné stěny a zabránit tomu, aby ji Eleanor vtáhla zpátky do sklepa. Ozval se další zamňoukání, následované hrdelním, vsteklým zavřeštěním Eleanor. Stisk kolem kotníků se uvolnil dost na to, aby Adrian vtáhla do haly i nohy a odkulila se od dvířek. Ze sklepa se ozvala rána. Adrian se modlila, aby dotyčný předmět, ať už to bylo cokoliv, minul svůj cíl. Doplazila se k patě schodů, popadla lampu, která tam stála na stolku a sundala cylindr. Nalila petrolej do nádržky a plechovku pak zastrčila do kapsy bundy pro případ, že by lampa potřebovala ještě dolít. Za ní se něco pohybovalo. Otočila se na patě, aby k tomu stála čelem. Přestože měsíc byl v úplňku, do haly mnoho světla nedopadalo. Přesto rozeznala Editinu vysokou, nehmotnou postavu v zrcadle. Dáma v černém se přiblížila ke sklu, ukazovala na Adrian a ústy mě něco naznačovala. Já vím, to je v pořádku. Adrian zápasila s krabičkou zápalek. Prsty se jí třásly a jako by byly bez citu. Zápalky se jí vysypaly na zem. Jednu se jí ale podařilo chytit. Mám lampu! Škrtla sirkou a sledovala, jak se plamínek rozhořel. Periferně zachytila, jak se jí edit snaží gesty něco naznačit, ale soustředila se na zapálení knotu. Když se lampa rozsvítila, rozlila se kolem ní zlatá záře, sílila a zvětšovala se a vytvářela nevelký kruh bezpečí. Tohle funguje, ne? Říkala si, že jí svíčka ublíží. Obrátila se na Edith a cítila, jak jí projela vlna neklidu. Výraz ženy v zrcadle byl tvrdý a prostoupený obavami. Ukazovala prstem na Adrien a ústy opakovala pořád dokola tu samou větu. Adrian mu oči, jak se snažila odečíst jí zertu, co říká. Podívej se za sebe. Otočila se. U otevřených dvířek do sklepa stála nějaká postava. Tma v hale a ochromující strach způsobili, že ji Adrian předtím prostě přehlédla. Blikající lampa teď ale ozářila známou tvář. Marian? Dívka jí neodpověděla. Její prázdné, zastíněné oči zíraly nevědomě z bledě žlutavé tváře. Komíhala se ze strany na stranu. Pleť měla pokrytou potem a v ruce se jí leskl nůž. Ten nůž, který Adrian použila den předtím k sebeobraně a upustila ho na trávníku před Ešbernem. Adrian nechala dvířka od sklepa otevřená. Chtěla se jimi vrátit, až rozsvítí lampu. Zlatavá záře zalila Merien a schodiště ale do temnoty za dvířky nedosáhla. Ze tmy se ozýval šepot. Slova byla vyslovována pomalu a bylo na nich něco odpudivého. Adrian ten jazyk nepoznávala. Ta slova se plazila ze sklepení jako hadi a svíjela se na podlaze těžká a Krka hmotná. Merien se nadechla a ve tváři se jí začal zračit jakýsi záměr. Velké hnědé oči upírala na Adrien, která se krčela na zemi, špatně pohyblivá a kromě lampy nijak neozbrojená. Sval u Merienina oka zacukal. A pak nůž prořízl vzduch klenutým obloukem, jehož cílem byla Adrienina ruka. Útok byl děsivě rychlý, ale Adrian měla nervy na k prasknutí, takže stačila o kousek uhnout zlomek vteřiny předtím, než se nůž dal do pohybu. Kdyby Marian mířila na jakoukoliv jinou část Adrienina těla, pravděpodobně by ji zasáhla. Ale takhle nůž s tlumeným zasvištěním minul Adrienin bok a zabodl se do dveří. Omlouvám se, vykřikla Adrian a podkopla Merieninu bližší nohu. Ta ztratila rovnováhu a v pádu se pokusila dosáhnout na lampu. Jde jí o to světlo. Proto zaútočila na mou ruku a ne na obličej. Ozval se skřípavý zvuk, když Merien sevřela skleněný cylindr prsty. Adrian bylo jasné, že na tom plamínku závisí její bezpečí, a snažila se jí lampu vytrhnout, aniž by ji obrátila a uhasila. Mirieni na tvář se skřivela do podoby takřka dokonale napodobující Eleanor a sevření jejich prstů zesílilo. Nebyl to rovný boj. Adrieniny svaly už měly leco s za sebou a Merien byla navíc vyšší. Lampa upadla na zem. Sklo se roztříštilo a plechový držák se ohnul. Ne! Jak se Adrien snažila plamen zachránit, do rukou se jí zarývaly střepy, ale bylo už pozdě. Temné stíny se plazily blíž a blíž, stahovaly se kolem ní, byly až hmatatelné. Věděla, co bude dál. Marian po splnění svého úkolu po odstoupí. A tváří opět zalije prázdný, nepřítomný pohled. A Eleanor se vyplazí ze sklepa, centimetr po centimetru, její příšerná tělesná forma se proplíží tím otvorem a její zbývající oko bude zářit v měsíčním světle. Bude připravená zabořit zuby do teplého masa. Adrian se otočila za sebe. Jedno z obdélníkových oken na konci haly bylo rozbité. Tudy se Merien musela vlámat dovnitř. A dveře byly do kořán. Její auto určitě stojí na příjezdové cestě. Možná dokonce sklíčky v zapalování. To by ale znamenalo opustit Wolfganga a pokusit se předběhnout tu mrtvou ženu a to minule moc nefungovalo. Někde tu musí být ještě další zdroj ohně. Edith strávila celý život přípravou na tento den. Určitě tu někde musí mít ještě rezervní lampy, ne? Jestli ano, Adrian neměla tuše nikde je hledat. Vnitře krbu byl pokrytý tlustou vrstvou sazí a neměla žádné třísky na podpal. Jediným dalším potenciálním zdrojem plamene byly svíčky v podkroví. thank you Kapitola 42. Ani ty nejlepší plány. Adrian měla jen pár vteřin, než se objeví Eleanor. Marian stála hned vedle. Měsíční světlo vykreslovalo obrys její postavy. Byla připravena srazit Adrian na podlahu, kdyby se pokusila utéct. Adrian popadla lampu za pokroucený držák a vrhla se ku předu. Když Marien natáhla ruce, aby ji chytila a strhla zpátky, Adrienne je udeřila lampou do hlavy. Dívce v hrdle uvízlo tlumené zaupění a upadla na zem. Ještě jednou se ti omlouvám. Adrien zamířila ke stolku vedle schodů. Mirien určitě nezůstane na zemi dlouho a od dvířek do sklepa už bylo slyšet klapání. Adrien popadla krabičku se sirkami, kterou upustila, když se pokoušela rozsvítit lampu. Byla skoro prázdná. Ale Adrien jednu zápalku vytřásla ven, zapálila ji a posvítila s ní dotmy u vstupu do sklepa. Elenořina hlava a trup vykukovali ven, jako kdyby ze země vylézal nějaký groteskní hemis. Její oko se vypoulilo, když na něj dopadlo světlo zápalky – a stvůra s chraplavým zavitím zalezla zpátky do sklepení. Zápalka zhasla prakticky okamžitě poté, té, co Eleanor zmizela. Adrian začala šplhat po schodech nahoru tak rychle, jak jen jí zraněná noha dovolovala a na čtvrtém schodu rozškrtla další zápalku. Vystrčela ji v ruce přes zábradlí. Věděla, že je plamínek slabý, ale že stejně dopadne k základně schodů. Když jí oheň začal pálit prsty, zápalku upustila. Opakovala to i se zbývajícími dvěma zápalkami, přestože věděla, že se s každým schodem vzdaluje od dvířek do sklepa a plamínek v její ruce bude mít čím dál menší vliv na tmu pod schody a tím pádem i na stvůru ješí pronásleduje. Když odhazovala poslední zápalku, Vrcholek schodů byl už na dohled. Adrienne tedy upustila i krabičku. Zakopla o poslední schod, ale udržela rovnováhu a překulhala chodbu k potemělým schodům do podkroví. Dveřmi dvou pokojů dopadalo do chodby měsíční světlo. Viděla díky tomu na cestu, ale zároveň byly osvětleny i obrazy. Už nebyly statické. Postavy na nich se pohybovaly, kroutily se a zmítaly, když jim zuby, nože a spárům podobné nechty oddělovaly údy od těl. Jejich krev pokrývala podlahu. Obrazy se opakovaly. Přehrávali děsivou smyčku, hlubinou vzpomínku na ešbernskou tragédii. Jen Editin obraz zůstával nehybný. Když Adrien míhla zrcadlo ve zlaceném rámu, které vyselo uprostřed haly, zachytila v něm pohyb něčeho tmavého. Editin duch spěchal vedle ní. Vidět ho ovšem bylo jen v zrcadle. Jak procházeli kolem, podívala se jí prateta do očí a mírně pokývla hlavou. Toto povzbuzení vzbuzení Adrian posílilo a pomohlo jí dobelhat se na konec chodby tam se vyčerpaně opřela o stěnu. Trhaně bolestivě dýchala a obličejí křivila bolest v poraněné noze. Nezastavuj se, nedovolí, aby tě dohonila. Stěžka se vlekla po schodech nahoru. Ruce užívala stejně intenzivně jako nohy. Dveře do podkroví se skřípavě otevřely, když se k ním přiblížila. Adrian přejela prsty po slovech, Vyritých do namořeného dřeva. Zapal svíci? Tvá rodina je pořád mrtvá. Eleanor je pořád mrtvá. Nebo aspoň byla, když Edith psala tento vzkaz. To byl jeho účel. Byla to připomínka, proč je třeba zapálit svíci, aby její sestra nemohla vstát z mrtvých. Adrian přešla k nejbližší bedně. Odsunula víko vyndala jednu svíci a odkulhala ke stolu uprostřed místnosti. Kolik času mi ale zbývá? Eleanor je rychlá. Jakmile se jednou dá do pohybu, dokáže tu být během několika vteřin. A jak dlouho se bude bát světla pouhých zápalek? Černobílá fotografie čekala uprostřed stolu a nymfě podobné dítě na ní hledělo se zvědavým údivem. Adrian se snažila nepodívat se přímo do těch očí, které se teď zdály být děsivě vědomé. Sáhla po krabičce zápalek, které nechala Edith ležet vedle snímku. V duchu počítala vteřiny a jednu ze zápalek vyklepla z krabičky ven. Edith v dopise psala, že se její sestra naučila být opatrná. Bylo ale jasné, že v té tmě nebude čekat věčně. Chtěla Ashburn pro sebe – a nehodlala se smířit s jakoukoliv opozicí. Hlavička zápalky vzplála. Adrienne ji přidržela u knotu a počkala, až se rozhoří i ten. Pak mávla zápalkou, aby ji zhasla. Rozepnula si bundu, aby jí mohla cestou zpátky ke dveřím chránit plamen svíčky. Postavila se za pootevřené dveře do podkroví tak, aby ji nikdo vystupující po schodech nemohl vidět. Bunda zakrývala většinu světla od svíčky a Adrien se sehnula tak, aby se neodráželo ani od stropu. Jestli Eleanor předvídá její útok, bude se zdráhat vstoupit do podkroví a Adrien by tam zůstala uvězněna tak dlouho, dokud by se nezhroutila únavou. S přihlédnutím k tomu, aby neprozradila záři svíčky, Adrian vytáhla z kapsy bundy plechovku s petrolejem a pomocí zubů ji otevřela. Poté se přitiskla ke zdi. Přiměla se k mělkému a tichému dechu a čekala. Netrvalo dlouho a ozvalo se tlumené klapání. Jak Adrian čekala, Eleanor byla opatrná. Pohybovala se pomalu a tiše. Klapání vždycky na chvíli ustalo a pak se odzvalo znova. Adrian upravila zastínění svíčky a doufala, že jí světlo neprozradí. Když se klapání přiblížilo, zatajila dech. To je zvláštní. Vypadá to, že klapání nestoupá nahoru po schodech. Je to nějaký akustický klam? Dveře byly přivřené tak, aby se jimi člověk prostě nemohl protáhnout. Dokonce ani v té takřka úplné tmě nebylo možné, aby Eleanor vstoupila do místnosti, aniž by se dveře pohnuli. Klapání se teď ozývalo úplně blízko. Vlastně už se ozývalo jakoby z místnosti. Vosk stekl po svíčce Adrian na palec, ale stiskla zuby a neuhnula s ním. Byla si jistá, že tlukot jejího srdce je dostatečně hlasitý na to, aby ho mrtvá žena slyšela. Adrian od zadržování dechu pálili plíce a plamen svíčky olizoval podšívku bundy. Už to dlouho takhle nevydrží. Ten zvuk se ozval tak blízko, že měla pocit, že když natáhne ruku, dotkne se mrtvé ženy. Ale na schodech se stále nic ani nepohnulo. Najednou se jí v mysli něco propojilo. Brzy odpoledne se byla tady v podkroví podívat, proč kouř klesá dolů. Odjistila a otevřela okno, aby se mohla vyklonit ven. Potom jsem ho zavřela ale nevím, jestli jsem ho zajistila. Otočila se právě včas, aby nůž jen sjel po její tváři a narazil do stěny. Elenoři tvář, zdeformovaná nenávistí, byla od té její jen pár centimetrů. Cítila hníjící maso, když mrtvola vydechla a slyšela mokrý, pleskavý zvuk, který vydávala její potrhaná tvář. Nůž řízl Adrian těsně pod okem. Po tváři jí stékala krev. Uhnula ke straně, aby se vyhnula Elenořinu pokusu chytit jí za krk. Kostnatá ruka se opozděla jen o zlomek vteřiny. Eleanor doširoka otevřela ústa, v nichž ustupující dásně odhalovaly zažloutlé zuby a naklonila se, aby se své oběti zakousla do krku. Adrian zareagovala instinktivně. Bodla svící proti Eleanor. Zanořila její hořící špičku do hrudi mrtvé ženy a hodila po ní plechovku s petrolejem. Eleanorino oko se vypoulilo, když uviděla svíčku. Uskočila z dosahu, ale ne než se plamen dotkl její vrázčité kůže. Maso se okamžitě změnilo na odpudivý černý škvarek, ale kontakt byl příliš krátký na to, aby mrtvola začala hořet. Mrtvá žena se chytila za popálené místo a divoce zařvala. Zvuk zatřásl celou budovou. Dřevěné lišty a okna drnčely, jako kdyby to byly jen kulisy. Adrian upustila svíci a zakryla si dlaněmi uši, aby tomu pazvuku unikla. Její vlastní křik nebylo v řevu Eleanor takřka slyšet. Studené kostnaté prsty se jí sevřely kolem zápěstí. Adrian ani nestačila pochopit, co se s ní děje. Eleanor s ní smíkla na zem a Adrien klouzala po zaprášené podlaze, dokud se nezarazila o kovový svícen. Při nárazu z něj odpadla vosková krusta a svícen se stupým bouchnutím překotil. Adrian nemohla dýchat. Přišla o plamen svíčky, a už jí zaléhaly v důsledku Elenoři na řevu. Vlastně už byla rozbolavěla úplně celá. Pak ale ucítila pod prsty něco studeného a voskového a instinktivně to sevřela. Eleanor lezla směrem k ní, bez sebe a Adrian se po ní ohnala svícnem ve své ruce. Byl těžší, než čekala, a tak se netrefila a udeřila do zdi. V modravém měsíčním světle sledovala, jak se odlupují tisíce na sebe nalepených kapiček z tuhlého vosku a odlétají odkovové tyče na všechny strany. Adrian nezaváhala, znovu se rozmáchla a vší silou svou zbraní bodla dopředu. Svícen? Narazil do lepky Eleanor, která se přiblížila, aby se konečně mohla smrtonosně zakousnout do krku své oběti. Kovový bodec, na nějž se nabodávaly svíčky, aby držely na místě, pronikl zbývajícím Eleanoriným okem, zabořil se jí hluboko do hlavy a roztříštil jí lepku. Eleanor odskočila. Její čelisti se rozevřely a vyšlo z nich další šílené zařvání, jak se snažila odtrhnout od improvizovaného kopy. Co si malého, světlého se přikutálelo k Eidriénině noze. Panika a nával adrenalinu zastřeli její mysl, takže nepoznala, o co se jedná, dokud se to neocitlo v jejím zorném poli vedle svícnu. Byla to její svíčka. Vosk byl ještě teplý od nedlouho trvajícího plameny. Před Adrianinýma očima knot svíčky náhle vzplál, jako kdyby vlastně ani nikdy nezhasl. Edit. Zašeptala Adrian. Zvedla svíčku a svírala ji v třesoucích se prstech. Kovový svícen s třeskem upadl na podlahu. Eleanor stála před ní. Kolébala se ze strany na stranu. Její kostnaté prsty sebou trhaně cukaly. Chybělo jí i druhé oko, takže neviděla, ale nosní dírky měla do kořány, jak se snažila zachytit pach oběti. Kostnatá hlava se otočila k Adrien. Eleanor si s černalým jazykem oblízla rty a vyrazila, aby dílo dokončila. Adrien místo toho, aby se před skřiveným, cukajícím se monstrem dala na útěk, učinila výpad svíčkou v natažené ruce a zabodla ji do zčernalé hrudi mrtvé ženy. Zdálo se, že Eleanor ucítila teplo plamene o zlomek vteřiny dřív, než se jí oheň dotkl a sípavě se zhluboka nadechla. Bylo už ale pozdě, aby uhnula stranou – Napřed to vypadalo, že kůže na její hrudní kosti jen doutná, ale pak se plamen rozhořel a postupně zachvátil ňatra, ramena a krk. Podobný řev Adrian v životě neslyšela. Byl vysoký, naplněný vstekem a čirou nenávistí, a ozývali se v něm nakřáplé a lámající se podtóny, jak oheň postupně stravoval její plíce. Eleanor se kroutila a zmítala sebou, jak se snažila plamenům uniknout, ale ty se šířily dál. Postupně zachvacovali její boky, stehna lítka a nakonec vzplanuli i kotníky, nárty a chodidla. Po několik dlouhých minut ta žena vypadala jako sloup ohně, vylučující dusivý černý kouř, když oheň stravoval sraženou krev, rozpadající se kosti a mrtvé orgány. A pak plameny zeslábly, zmatněly a nakonec zhasly, když už nezbylo nic, co by je živilo. Hustý kouř se převaloval místnosti zastíral měsíční světlo a škrábal Adrian v krku. Opřela se o stěnu, kašlala a rukou si objímala pohmožděná žebra. Kolem ní poletovaly doutnající saze. Pak začal černý dým postupně řídnout a ona konečně uviděla tiše doutnající hromádku popela, která byla vším, co zbylo s Eleanor Ešbernové. Adrian trvalo poměrně dlouho, než se vydala na cestu dolů, ale štiplavý kouř byl tak odporný, že nakonec překonal i její únavu. Schody z podkroví scházela opatrně. Při každém špatném našlápnutí sebou škubla. Nakonec přece jen vstoupila do chodby v prvním patře. Portréty se vrátily ke svým původním mírným podobám. Stále cítila, že jí jejich oči sledují, když prochází kolem, ale tentokrát se v tajnostkářských nenápadných úsměvech neskrývala žádná zášť. Obávala se sestupu do přízemí, ale jakmile vstoupila na horní schod, Domem se ozvalo slabé zabzučení a v přízemí se rozsvítila světla. To, že na schodech viděla, bylo vítané a uklidňující. Sestupovalo se jí po nich mnohem z nás. Když na odpočívadle zahnula, spatřila dole v hale ženskou postavu. Marian se otáčela kolem své osy v pomalých kruzích. Pohled jí těkal od rozbité lampy přes otevřená dvířka do sklepa k rozbitému oknu v přední stěně. Trhla sebou a otočila se za zvukem blížících se ejdřeněných kroků. A ah, tady jsi, Edy. rtech se jí objevil nejistý, bázlivý úsměv. Hele, je ten tvůj kocour v pořádku? Vypadá, jako kdyby sežral něco schnilého. Wolfe. Adrian kulhavě vyrazila dopředu. Wolfgang čekal ve dveřích obývacího pokoje. Seděl v zpřímeně, hrdě a tlamečku měl pokrytou nechutnou sraženou Elenořinou krví. Adrian se pokusila pokleknout a obejmout ho, ale do jejich nohou a žeber udeřila taková vlna bolesti, že ho nakonec jen poškrábala za ušima. Kocour se zachvěl. Vypadal, že je sám se sebou velmi spokojen. Loudavým krokem se vydal ke kuchyni. Ocas se nad ním tyčil jako vítězný prapor. Díky bohu, že je v pořádku. Dlužím mu všechny konzervy s tuňákem, které budou v obchodě mít. A, um, Eddie? Mary jen přešla povala za ní. Nervózně tiskla ruce k sobě a hrozilo, že zmatek a strach smažou napjatý úsměv z jejího obličeje. Já... nevím, co se tu stalo. Ani... No, jak jsem se sem dostala. Jsi... jsi v pořádku? Teče ti krev. Adrien cítila, jak se jí zmocňuje lítost. Marian si zjevně nepamatovala nic z toho, co se stalo. Zničené přední dveře, krev stékající po Adrienině tváři i boule na její vlastní hlavě to všechno jí děsilo i mátlo zároveň. Teď už je všechno v pořádku. Adrien vykouzlila na tváři úsměv a poplácala Marian po zádech. Ale potřebovala bych odvést do nemocnice, ano? A, aha, jasně, určitě. Mám venku auto. Zakašlala. <kým> Aspoň myslím. Adrian se opřela přítelkyni o rámě a pomalu se šourali ke dveřím. Když míjeli zrcadlo v hale, Adrian v odrazu zachytila Edit. Vysoká, dokonale upravená žena stála v tmavém koutě vedle hodin. Ruce měla volně složené na sukni. A usmívala se. Kapitola 3 a Odpovědi. Druhá stránka editina dopisu. Pokud budeš každý týden zapalovat svíčku, Eleanor ti nebude moc ublížit. Ale musíš v tom být důsledná. Možná si všimla, že jsou různě po Ešbernu vyrité nápisy. Už dávno nejsem mladá dáma, má drahá Adrian, Paměť mě zrazuje každý den víc a víc. Jednoho týdne jsem zapomněla zapálit svíčku a v zrcadle, které nechávám v šuplíku, se mi objevila tvář sestry. Vyděsilo mě to tak dokonale, že jsem si vytvořila tyto trvalé připomínky, aby se už nikdy nestalo, že bych zapomněla na svůj celoživotní úkol. Každé ráno jsem odešla do města a spolu s potravinami jsem nakoupila noviny. Ty pak ležely na řím krbu, dokud jsem jimi večer nerozdělala oheň. Každý večer jsem při večeři u stolu četla vzkaz, že mám zkontrolovat, jestli není pátek. Když jsem si nebyla jistá, šla jsem se podívat na datum v novinách. Po šest večerů jsem klidně mohla noviny spálit v krbu, abych udělala místo pro nové. V pátek jsem ale vyšla do podkroví a zapálila svíci. Nahoře na nebesích mé postele je krabička plná výstřižků, kdybych někdy měla tendenci zapochybovat, že se v minulosti událo, co se událo. Jestli chceš, přečti si je. A nakonec jsem po celém domě rozmístila nápisy Žádná zrcadla. Jedním z triků, které má sestra používá, je, že se objevuje v tom, co zrcadlo odráží. Zvláště po té, co se jí začnou vracet cíly. Pokud je tam někdy zahlédneš, okamžitě odvrať pohled stranou. Kdyby se s na ní dívala do zrcadla příliš dlouho, dokázala by ovládnout tvé tělo. To je jeden z důvodů, proč jsem na Ashburn nikdy nezvala hosty. Přestože jsem z domu všechna zrcadla odstranila, kromě toho malého v mém pokoji, návštěvník by si mohl přivést své, nebo se podívat do zpětného zrcátka v autě a podlehnout Elenořiným čarám. A je tu ještě jedna, poslední věc, kterou ti musím sdělit, Adrian. A doufám, že je to něco, co mi dokážeš odpustit. Nedlouho po smrti tvého otce jsem pozvala tvou matku, aby mě přijela navštívit. Nikdy předtím jsme se nesetkali, ale cítila jsem, že stárnu a hledala jsem někoho, kdo by mě po mé smrti nahradil a za mě udržoval mou sestru mimo tento svět. Myslela jsem, že jí nabídnu Ashburn s prozbou, aby pokračovala v pravidelném zapalování svíce. Tvoje matka ale odmítla přijmout, že je můj příběh pravdivý a nechtěla tu ani bydlet. Nedivím se jí. Byla mladá a musela se starat o malé dítě. Příběhy o strašidlech a čarách jí museli přijít stejně zneklidňující jako neuvěřitelné. Zatímco jsme mluvili, ty se ve svých čtyřech letech vydala na obhlídku domu. Naše debata byla tak vášnivá, že jsme si ani jedna po několik minut nevšimli, že v místnosti nejsi. Okamžitě jsme tě začali hledat. Našla jsem tě já. Nějak se ti podařilo vystoupat až do podkroví, jako by tě tam táhlo něco silnějšího než ty. Stála si tam a hleděla si na fotografii mé sestry. V tu chvíli jsem vycítila, že mě v mém poslání vystřídáš ty. A teď nastal ten okamžik, kdy se ti musím omluvit. Víš, moje sestra měla zvláštní nadání a moc, zděděné po jedné prastaré duši. A já, jak jsem vedle ní vyrůstala, jsem pár jejich triků pochytila. A tuto znalost jsem využila k tomu, že jsem propojila naše duše, tvou a mou. Rituál vyžadoval, abychom se obě řízli do ruky a smíseli svou krev. Když nás tam tvoje matka našla, byla pochopitelně zcela hysterická. Okamžitě tě odvezla a nikdy neodpověděla na žádný z mých dopisů. Velice mě mrzí, že jsem ji tak rozčílila. Byla bych ráda, aby zvěděla, že tato naše vazba není něčím, co by tě nějak ohrožovalo. Zajistila jsem, aby veškeré riziko bylo na mé straně. To kouzlo tě ke mně připoutalo a umožňuje, abych po své smrti dál prodlévala na Esbernu, dokud budeš naživu. Udělala jsem to proto, abych tě mohla střežit a chránit, kdyby bylo potřeba. Netuším, kolik v té formě budu mít síly, Předpokládám, že moc ne. Ale kdyby spotřebovala, vždycky tu budu. Pokud mě budeš chtít vidět, pověs někde v domě na stěnu zrcadlo a já se v něm pokusím objevit. Musíš jenom dávat pozor, aby se tam místo mne neobjevila tvář mé sestry. Nebude ale těžké nás rozeznat. Pobyt pod zemí pozměnil její tělo i tvář a zbavil jí příčetnosti. A nakonec, kdyby přeci jen došlo k nejhoršímu a moje sestra vstala z mrtvých, měj na paměti, že tvým ochráncem je oheň. Eleanor velmi hezky hoří. Přijmi prosím mnoho pozdravů a lásky od své pratety, která by si přála mít to štěstí víc tě poznat. Edit. Kapitola 4 čtyři a čtyřicátá Souvislosti. Jo, skoro jsem zapomněla. Tady máš poštu. Jane vytáhla z kabelky balíček dopisů a podala je Adrian. Velhat až na začátek příjezdové cesty musí být příšerné, tak jsem tě je vzala. Bet promluvila s plnou pusou. Další bochánek už měla připravený v ruce. Řekni pošťákovi, ať ti je radši nechává na poště. Budeš to mít blíž? Až ti bude tak dobře, že se ukážeš ve městě, tak tě s ním seznámím, dodala Sarah. To by bylo skvělé. Ukázala Adrian bradou na svou nohu obalenou obvazy. Za pár dní by mi to měli sundat. A kdyby ne, tak mi zavolej, řekla Jane. Přivezli bychom ti další jídlo a cokoliv dalšího, co bys potřebovala. Holky, vy jste prostě úžasné, díky. Když to Adrian vyslovila, dívala se na Marianne. Ta ale upírala pohled někam na své boty. Od jejich příjezdu nepromluvila ani slovo. Dej si ještě bochánek, řekla Adrien a posunula talíř k Marian. Ten džem je neuvěřitelný. Myslím, že bys nedokázala udělat špatnou várku a někdy bys chtěla. Marian něco zabručela a dál se vyhýbala jejímu pohledu. Ale Adrien si všimla, že se jí na tváři myhl úsměv. Když se lékaři Adrian zeptali, co způsobilo její zranění, řekla jim, že jí pokousal zdivočelý pes. Nebyla to moc přesvědčivá výmluva. Lidské a psí zuby mají úplně jiné otisky a neduvěřivé pohledy lékařů potvrzovaly, že jí nevěří. Na její omluvu ale lze uvést, že byla nadspaná prášky proti bolesti a byla tak unavená, že by obětovala několik vnitřních orgánů, pokud by jí to zajistilo ničím nerušený spánek. Adrienne neměla, jak by si své podezření potvrdila, ale měla dojem, že si Marian dává za vinu, co se té noci stalo. Studentka veterinárního lékařství si nepamatovala nic od okamžiku, kdy ten večer, co havarovala, uviděla ve zpětném zrcátku Eleanor. Příbuzní jí řekli, že pak trávila celé dny ve špatném psychickém stavu. A pak se najednou probudila v přízemní hale Eschbernu, kam se někdo vloupal oknem. V ruce měla nůž a Adrien byla zbrocená krví. Adrian ale bohužel nemohla všem a především jí vysvětlit, že je absolutně nevinná. Musela by začít mluvit o duších, kledbách a kouzlech a vyprávět jim historky, které by považovali za totálně smyšlené. Nezbývalo jí tedy, než se úzkostlivě vyhýbat jakékoliv zmínce o té noci a dávat Mary najevo, že je na Ešbernu zcela vítaná. Jedna pozitivní věc z celého toho zmatku ale rozhodně vzešla. A Adrian byla přesvědčená, že za to vděčí právě Marian. Když viděla Jane naposled, byla přesvědčená, že se čtyři přítelkyně už na Ešbernu nikdy neobjeví už čtyři dny po jejím návratu z nemocnice, ale seděli v křeslech s růžemi zdobenými potahy a na stole vedle Adrian trůnil košík přetékající čerstvými potravinami. Adrian byla přesvědčená, že se Maryen chtěla přijet omluvit, ale nechtělo se jí jet samotné. Dívky si pro návštěvu navíc nemohly vybrat lepší den. Slunce bylo teplé a jasně zářilo dovnitř právě umytými okny. Světlo Ashburn úplně proměnilo. Kdysi tmavý a omšelý dům najednou působil pohodlně a útulně. Peggyin bratr opravil Adrienin laptop výměnou za možnost používat část její příjezdové cesty jako zkratku. Aidrien ovšem očekávala, že o stejnou výsadu požádají i další obyvatelé městečka. A i když jim Aidrien pořád dokola opakovala, že mohou cestu používat zdarma, výměný obchod jen kvetl. Měla umytá okna, posekaný trávník, vyčištěný trp. A když se rozšířila zvěst, že Aidrien vítá návštěvy, přicházeli stále noví a noví lidé a nabídky jen pršely. O starý dům byl takový zájem, že Beth Adrian požádala o svolení zkusit nalákat do Ešbernu zájemce o duchařinu. Měla v úmyslu provádět návštěvníky domem, vyprávět o jeho historii a okořenit ji přitom fámami a strašidelnými historkami. O výdělek by se pak s Adrian podělila. Oh! Bet spráskla ruce. Málem jsem zapomněla. Lidé z města mi říkali, že včera v noci zase svítilo v podkroví Ešbernu světlo. O co jde? Nezlobí tě tu duchové žene. Adrian se rozesmála. Odpověď si pečlivě naskoušela. Přišlo mi, že to světlo v pátek večer je v Ipsnu docela populární. A když to edit vydržela 80 let, říkala jsem si, že bych mohla v té tradici pokračovat a přiživit trochu ty duchařské historky, co si děti vyprávějí. První věc, kterou Adrian doma udělala poté, co ji propustili z nemocnice, byla návštěva podkroví. Popel Eleanor ležel tam, kde jej opustila, rozptýlený na prknech podlahy. Zametla jej do kbelíku. V editině dopise o tom nebylo nic konkrétního, ale nebylo těžké si domyslet, jak sestru porazila. Jako dítě i znovu jako mladou ženu. Upálila ji. Protože ale Eleanor ukradla léta života zbytku její rodiny, prosté upálení k jejímu zabití nestačilo. Několik let pomalu regenerovala, až nakonec dosáhla tak zdatné tělesné formy, že byla schopná dostat se z hrobu. Adrien odnesla popel na lesní hřbitůvek a pohřbila jej do otevřeného hrobu. Pak v podkroví nabodla nasvícen jednu z těch tlustých, těžkých svíček a zapálila ji tak, aby světlo dopadalo na fotografii na stole. Edith dokázala udržet svou sestru mimo tenhle svět po dobu 80 let, jednou svíčkou týdně. Adrien v tom bude pokračovat. Rozhodla se také nechat v domě rozvěšená zrcadla. Kdyby se Eleanor podařilo zase zesílit, zahlédnutí její podoby v zrcadle by pro Adrian bylo dostatečným varováním. Jev při západu slunce, kdy Eleanorino hromadění síly vyhánělo ptáky z korun stromů, by byl posledním varováním. Adrian si to propočítala. Eleanor zabila čtyři své příbuzné, všem bylo mezi třiceti a čtyřiceti. Předpokládejme, že jim zbývalo něco mezi 25 a 40 lety života. Je také třeba odečíst čas, který Eleanor strávila v hrobě. Takže Eleanor by mohla být naživu ještě tak 20 až 80 let. To dávalo Adrian slušnou šanci udržet jí v hrobě, než zanikne možnost jejího návratu. Všechno se vlastně dařilo. Ve městě byla vítaná, měla čtyři nové přítelkyně a její laptop zase normálně fungoval. Ještě zbývalo udělat spoustu věcí, než bude mít pocit, že se její život vrací do normálu, ale cítila, že to nejhorší už má za sebou. Než Jane odjela. Jen tak mezi řečí prohodila, že doufá, že se Adrian příští měsíc zapojí do činnosti jejich klubu. Pilates, řekla a přehodila si tašku přes rameno. Stačí tři série cvičení týdně a dosáhneme výrazného zlepšení stavu těla a mysli. Její tři společnice zaúpěly a Betty začala vystrkávat ze dveří. Pojď už, Marian přijde pozdě na směnu, jestli se tady budeme dál flákat. Dej mi vědět, jak se srozhodla s těmi strašidelnými prohlídkami Ano, Edy? Když se poskládali do auta, Marian se ohlédla směrem k domu. Adrian zvedla ruku na pozdrav a Marian gesto opakovala. Na tváři se jí objevil váhavý úsměv. Adrian mávala, dokud auto nezmizelo v lese. Poté se vrátila do domu, zavřela dveře a opřela se o ně zády. Zavřela oči, nadechla se a vychutnávala si ten klid, který v prázdném domě panoval. Z kuchyně vyšel Wolfgang, protáhl se a loudavě se vydal k ní. Adrian se sklonila, aby ho podrbala na hlavě. Dáš si teď svůj oběd, můj neohrožený zabijáku mrtvol? Zvuk, který Wolf vydal, byl něčím mezi předením a mňouknutím. Adrien se rozesmála a odvedla ho do obývacího pokoje. Jak slíbila, nakoupila mu hned první den po návratu z nemocnice zásobu tuňáka v plechovce. A teď mu přidala porci do jeho krmení. Když odkládala plechovku, v zrcadle nad krbem se objevila černě oděná dáma přiblížila se až skoro ke sklu a usmála se na Adrien. Připravená? zeptala se dívka. Žena v zrcadle elegantně přikývla hlavou. Adrien poodešla ke krbu. Přiložila do něj nové poleno a vzala z malého stolku román. Edith se v zrcadle přesunula tak, aby mohla usednout do křesla vedle Adrienne kdyby Adrienne neposlouchala velmi pozorně určitě by nezaslechla takka neznatelné zaskřípání dřeva a nezachytila by ani jak se křeslo vedle ní o zlomek milimetru posunulo žena vzrcadle úhledně složila ruce do klína a usmála se Adrienne otevřela knihu a začala nahlas předčítat